Jaroslav Andrejs, Tři cesty k smrti, zánik skupiny Zink. Pěta let, pro někoho čtvrtstoletí, pro jiného půlka lidského věku, nebo také smítko historie. Lidé jdou po té půl třetí desítce let místy, kudy se plížívali jako kluci. A hledají někdejší vzrušení. Kdo nezažil polední ticho buchlovských lesů, neví, co je tíseň. Les dubů, přízračné sklepení, rozlehlé zelené šero. Místo pro přeludy, rodný kraj fantazie. Tehdy jako dnes, neděle se na Slovácku světí, pole jsou prázdná. Stačí odmyslit si tu řadu roků a ocneš se v časech dětství. Parta vesnických kluků od rána brouzdajících pohoubách. Z Vřesovic, z Labud či z osvětíman všichni jsou stejní. Houby jsou pro ně jen záminkou. Co hledají, je dobrodružství. Stopa vede stále stejným směrem, ale co se nenašlo tehdy, neobjevíš ani dnes. Zelené šero zavádí hledače minulosti kolem kobylých dolů, vrcholu bradla až k půlce cesty mezi Vřesovicemi a Koryčany potom od silnice směrem na Bršavu. Jedině představou lze zalidnit lidu prázdný les. Kdo chce, tomu i dnes může zaznit v uších štěkot slídících psů nebo bludné třasknutí pušky v houští. Proč by to nemohlo být právě zatím obrovitým kmenem lesního veterána, kde se tehdy na chvíli našel úkryt pro něho, držícího v každé ruce pistoli, na všechno připraveného. Přeludy lesa mlčky ustupují holé zdi Cimburka konečně vyhlédnou za clonou stromu. Propadlými stropy zříceniny za zasvítí nebe. Díváš se na místa, kde síla dětské fantazie dokázala přetvořit hru ve skutečnost. Místa, kde se o nedělích hledal neskutečný poklad skutečného parašutisty. Pod zříceninou černě vyzírají zbytky podzemní chodby. Sem umístila klukovská víra jeden z posledních výjevů tragédie tady se podle legendy ukrýval před gestapem. A před odchodem tu navždycky zakopal svůj kufr plný peněz. Dobře skrytý, před zraky slídil. Stará hrdinská skazka v paměti znovu ožívá. Nemohli ho chytit. Ani celá vojenská výprava proti němu nic nezmohla. Uměl výborně zacházet se svými dvěma revolvery. Z baldachínu dubů padá předpolední tíseň je to tíseň legendy o marném hrdinství, zradě a tragické smrti. Takové legendy se dobře poslouchají za dnešních večerů klidných a bez přízraků. Ale oč jsou krásnější, o to je skutečnost znepokojivější. Po 25 letech už nemůže jít o hledání parašutistova pokladu, ale o nalezení té skutečnosti. Tak aby se od první zřetelné stopy došlo až k zlému a možná zbytečnému konci. Protože legenda je krásná, ale pravda potřebnější. Kapitola první. Doboje netáhnou hrdinové. Záznam o poučení parašutistické skupiny ZING. Londýn, 24. února 1942. Přítomni. Nadporučík Pechal, velitel skupiny, rotmistr Mikš, svobodník Gerik. Přednosta druhého spravodajského odboru plukovník generálního štábu Moravec a důstojníci generálního štábu. Nejste ani první, ani poslední. Vaším úkolem je odejít na Moravu, a založit tam konspirativní středisko, protože s Heidrichem utrpěly domácí organizace veliké ztráty na řídících osobách. Úkol je za prvé spravodajský, to jest vyživovací situace, germanizace, školství, vůbec jak naši žijí, jak se odráží německý tlak na výchově mládeže, na dělnictvu, státních zaměstnancích a podobně. Za druhé, zprávy o Němcích, posádkách, válečném průmyslu, transportech a podobně. Pak činnost politická. Zprávy odtud, které budete rozšiřovat doma. Hlavním pomocníkem pro vás tedy bude rychlost a šikovnost, ne blbé hrdinství. Nejdete padnout za vlast, ale pracovat. Je důležité, abyste vydrželi. Říznost v skutku vojácká. Ale fráze, jakkoliv řízná, je pořáden jako slepá patrona. Nadělá jen trochu hluku, a zbude dým. Úlohy jsou tedy rozděleny. Relativní klid o londýnské kanceláře těm, co nebezpečné akce vymýšlejí a připravují, absolutní nejistota protektorátu skupině Zink. Tak, jak tomu ostatně a nutně bylo vždycky, v každé válce. A v téhle zvlášť. Nadporučík Oldřich Pechal, 12. května 1913 v Řesovice, okres Kyjov, Boják z povolání, postava vysoká, vlasy kaštanové, oči modré, nos rovný, ústa souměrná, zuby dobré. Ale co komu řekne popis z osobního průkazu? To už o člověku více poví pohled kamarádů z jednotky. Nebo ještě lépe podřízených. Těch, co se denně potkávali nebo utkávali s přísným, ale spravedlivým, modrookým, oblíbeným, ale nekompromisním důstojníkem. V jeho francouzském městě Agde, kde byli českoslovenští dobrovolníci krátce před porážkou Francie soustředěni, byla zřízena podůstojnická škola. Jako velitel jedné z čet byl ustanoven tehdejší poručík Pechal. Každé ráno odpochodovala četa pod jeho vedením na cvičiště, kterému z povzdálí vévodil kopec s majákem. Na ten maják nikdo z tehdejších cvičenců nespomínal rád. Zlatým hřebem každého cvičení byl totiž běh o závod a vždy ukázal poručík Pechal na proklínaný orientační bod. Směr maják, přískokem vpřed! Ti, co si po závodě ještě dokázali uchovat smysl pro humor, pak přisoudili vítězům řád prchajícího lva. Pro úplnost je třeba ještě dodat, že závodníci museli do kopce utíkat s kulometem na zádech. K tomu snad už jen několik technických dat. Podstavec těžkého kulometu Účkis vážil 26 kilogramů, hlaveň 24 kilogramy. Některým nespokojencům to mohlo připadat jako zbytečný dril, ale všichni, co se takhle pod pechalovým vedením museli denně trmácet na adeský kopec, si napechala vzpomněli za několik měsíců, pokud ovšem měli na vzpomínky čas. Po katastrofálním rozpadu Francouzské fronty došlo k dalšímu běhu o závod. Tentokrát ne už jenom v rámci cvičení s perspektivou následujícího klidu a odpočinku, ale k zoufalému úprku, k spásnému cíli, jeho francouzským přístavům, s hrozbou dotírajících nacistů v zádech a svědomím, že teď je to buď a nebo. Tomu, kdo se neulejval při cvičení o Adeského majáku, přišla nyní nedávná zkušenost zatraceně k duhu. Ale to pořád nedává jasný obraz. Tvrdých instruktorů je víc. A když se na ně člověk po letech vzpomene, nevybaví se mu nic než právě ta jejich tvrdost. Našlo by se přirozeně i leco z dalšího, co právě nemluví pro jeho oblibu. Je například poněkud uzavřený, nepřipouští si své podřízené příliš k tělu. To je ovšem výchova z předměchovské republiky. U důstojníka z povolání se to prostě předpokládalo. A nyní z jiného talíře. Jestliže si někdo představuje středomořské pobřeží jako klimatický ráj, ať zkusí přijít do AGD třeba v únoru. Vítr zebe skoro jako u nás, vyvolává depresi, nahlodává nervy. Jeden z dobrovolníků si vzal své osobní, celkem nicotné potíže tak do hlavy, že se pokusil o sebevraždu. Krátce po této události seděli frekventanti podůstojnické školy na kavalcích v zimovém baráku, jeho stěnami třásl mistrál. Zahřívali se debatou. V proudu je samozřejmě diskuze o tom, co se stalo. Právě v tu chvíli nečekaně vstoupil velitel Pechal. Mládenci skáčou z kavalců, srážejí paty. Velitel je o málo starší než oni. Nařídí pohov. Chviličku je ticho. Jenom co si mladý poručík připraví svůj příspěvek do diskuze. Voják si nesmí sáhnout sám na život, pokud tím neškodí nepříteli. To je třeba si zapamatovat. Za nějaký čas dostane pechal příležitost řídit se vlastními slovy. To je tedy velitel parašutistické skupiny. A jeho dva podřízení. O rotmistru déle sloužícím Arnoštu Mikšovi se toho zatím mnoho říci nedá. Starý jako pechal, narozen v Janově, okres Rakovník, po sedlák, vysoký, vlasy černé, oči zelené, nos tupý. Sedlák, to by podle běžných tradic mělo znamenat rozvahu, pevnost, důkladnost. Možná také srdce v těle. To všechno Mikš opravdu má. A navíc je to kus chlapa. Mikšovi nemají jen jeho, jsou tu ještě další dva chlapci. Hospodařit bude ten nejstarší, Arnošt, tak se z Františka stal četnický strážmistr v táboře a z Antoní na úředník v Praze. Doba všechno zvrátila. Místo popolích domova běhá teď Arnošt po cvičištích v Anglii. Jako v mnoha jiných rodinách i Mikšovi se ptají, vrátili se jim někdy. Přání, které by nemělo vůbec být vysloveno. Až se splní, vymře rod Mikšů po meči. a konečně Benjamínek skupiny, svobodník a radiotelegrafista William Gerig. Když tenhle malý 162 cm vysoký Slovák s kaštanovými vlnitými vlasy utíkal v 39. roce z Bratislavy, bylo mu 19 let. 19. To je věk romantického vidění světa. A jeho útěk za hranice tomu přesně odpovídal. 19. leté oči vidí národní pohromu z jiného úhlu a v jiném octínu. Především je to impuls k činům, na něž předtím mnozí z těch mladých nikdy ani nepomysleli. Rodí se druhý odboj, lidé utíkají. Myšlenka na útěk se 19-letému Williamovi vrací stále častěji a vždy ve svůdnějším opadu dobrodružství. Po obsazení domova slovenského mederu Maďary uteče nejprve do Bratislavy. V hlavním městě nového slovenského štátu si najde zaměstnání u firmy Luxor. Prodavač. To může ovšem být jen přechodný cíl pro mladíka, jehož ambice sahají mnohem výš a dál. Slovensko je slobodný štát. Gerig má práva svobodných občanů. I na cestovní pas. Vyzvedne si ho, uteče ze zaměstnání i z Bratislavy ke stríci do Šuran a čeká, až ho osud znovu popostrčí. Čeká jen 14 dnů. Osudne se jméno Jan Novotný přišel právě z tábora a je stejně naivně horkokrevný jako Gerik. Vlastně víc, protože už ví, co chce. Plán má už dávno připravený. Půjde prostě na francouzský konzulát do Budapešti a odtud k naší armádě ve Francii. Máš peníze? Vyzvídá Gerik. Nemám. Umíš aspoň maďarsky? Neumím. Rizí příklad mladické odvahy, které je všechno jasné. Gerik mluví maďarsky jako slovensky a nějakou tu korunu by také mohl dát dohromady. Rozhodne se tedy chytit příležitost, zapače si. A už to běží. Zpočátku dokonce jako po másle. Ale v Budapešti na konzulátě nic nevědí. Zkuste jít do Bělehradu, tam je to snad už organizováno. Bělehrad? Maličkost. Gerik s novotným se v Maďarsku ještě ani neohřál a už mají za sebou další ilegální přechod hranice bratři Jugoslávci. Běžím rovnou do náruče s nadšením, které z nich zase vyprchá, když si na Četnické stanici odbidou první výslech. Poslechli si jejich příběh, přikývili k jejich plánům, nechali je vyspat na pryčnách celi a poslali je pro nezákonný přechod hranic šupem naspět k maďarským žandárům a k německému gestapu. Ještěže to s těmi institucemi nešlo z ruky do ruky. Jugoslávci se svého úkolu zhostili celkem humáně, zavedli oba utečence hluboko do maďarského území a dali jim s Bohem. Gerik s novotným, vystřízlivěli a oskušenost bohatší si počkali, až budou z dohledu a přešli jugoslávskou hranici po druhé. Tentokrát trochu opatrněji. Četníkům se uctivým obloukem vyhnuli a rovnou na Bělehrad. Konečně se sen začal stávat skutečností. Bělehradský konzulát to už byl opravdu odrazový mustek k velikému dobrodružství. Poslali je do Turecka, odtud do Palestiny. Další etapou byl Egypt a od egyptských břehů putovali po modrých vodách středozemního moře až k pobřeží Jižní Francie. Mohlo si devatenáctileté srdce vysnit něco lákavějšího. Ale u Agde, kde se Čechoslováci soustředovali, už začíná vojna. A po Agde dokonce válka. Nejdříve první pluk, pak radiotelegrafický kurz, na to se spojovací četou druhého pěšího pluku přímo na frontu. Tady nutně končí všechna romantika a začíná drsný a krutý válečný svět. Co se nyní stane z mladého, dychtivého Slováčka? Cynik, jakých válka naděla bez počtu i z jemu podobných? Patřil k nejzdatnějším a nejodvážnějším příslušníkům mé jednotky. Jeho chování bylo vzorné a slušné, napsal podporučí Karel Svoboda o Williamu Gerikovi. Někoho prověří už první zkouška, jiní takových přeskoušení potřebují víc. Nejdřív nastal pro Gerika čas Anglie, útěk před Němci na jich a přes Gibraltar do Albionu. Poslední bašty odporu. Jaká se to zde podařila sestava? Čech, Moravan Slovák. Poučení přednášené v londýnské kanceláři, ovšem nic neprozradí o poučujícím. pomenší plukovník s málo vojenskou figurou, spíš obrýlený úředník v uniformě, s hodně vysokým čelem a odstálýma ušima, deklamuje připravené věty. Válkou se změnily všechny proporce pomalou kariéru budovanou v míru úspěšným schromažďováním zpráv a trpělivou organizací výzvedné služby válka zrychlila. A nejen to. Podplukovníkovi z dob míru dává pojednou pravomoc téměř svrchovanou. Bytí i nebytí podřízených závisí teď na mnoze jen na jeho rozhodnutí. Pouhé škrtnutí pera může měnit osudy lidí a určovat délku jejich života. Právě před dvěma měsíci jich tak poslal do vlasti osm. Nemůže ovšem vědět, že po půl roce z nich zůstanou naživu jen dva. Ten škrt pera je ostatně poněkud nadsazen. Měl samozřejmě svou předehru. Podobně jako tři desítky jiných vybraných. I Pechal, Mikš a Gerik slýchávali u svých jednotek výzvy nebo je četli na listech připíchnutých ke sloupům v táboře či na kmeny stromů vedle stanů. Chceš být použit k čestné, ale nebezpečné službě ve vlasti? Blbé hrdinství je tedy nežádoucí. Levný vojácký cynismus té věty však nemůže předznamenávat příběh z nejhoršího údobí okupace. Konec tohoto příběhu mu nicméně dává, co je jeho jest. Pochybnou čest sice netušeného, tím však surovějšího paradoxu. Historie zná málo příkladů vzrušení, beznaděje, hoškosti, ponížení a vzápetí za znadějí tak silných, jaké českému národu přinesl rok 1939. Nejsilněji ovšem tu dobu prožívali mladí. Nic jim nezalo víru. Sotva vypili číši Michovského jedu, už je tu další rána palicí do hlavy. 15. březen 1939 Teď ale půjde do Tuhého i pro mě chovany. Stovky pechalů, mikšů a dokonce i devatenáctiletých geriků se začínají prodírat řídkou sítí, kterou zatím Gestapo stačilo okolo hranic protektorátu rozhodit. V říjnu jim doma nedovolili ani vystřelit. Teď se jdou na vlastní pěst hledat pušku jinam. Vede je ten nejpřirozenější pocit nenávist, touha po pomstě. Platí to alespoň pro horké hlavy a těch je většina. Někteří snad mohou být vedeni i přesnou představou své budoucí kariéry. Ale i tak je to sázka do loterie, kterého nadšence by ostatně nelákala vidina hrdinského návratu do vlasti. Boj se čeká na západě. Kam jinam mohou jít než na západ? Až do války s Polskem jim v Krakově nabízejí jen cizineckou legii. Pak, když dojde i na vlast Daladierovu, jen letmé přičichnutí ke střelnému prachu na rozpadávající se francouzské frontě. A v zápěti už jen spěšný útěk do Anglie. Pro příští rok to bude poslední bašta proti Hitlerovi. Ty, co se opozdili doma, však čeká ještě delší cestování. Přes Maďarsko do Jugoslávie a oklikou přes střední východ na britskou ostrovní pevnost. Vlna naděje zatím trochu opadla. Rok nuceného klidu bez boje Příslušníci pozemních zbraní se mohou věnovat jen cvičení. Pouze letci mají výsadu umírat ve svazku RAF při bitvě o Anglii. Jen hrstka našich se může přímo postavit Němcům u Tobruku. A tohle, že je vojna pro Pechaly a Mikše. Pak Hitler přepadne sovětský svaz a Heydrich se vyšvihne o další příčku na žebříčku úspěchů a vůdcovi přízně. Je poslán do Prahy s pověřením najít řešení české otázky, které se teď v rozpoutaném protisovětském tažení stává stěžejním úkolem pro vytvoření bezpečného německého zázemí. Při výběru prostředků dostal volnou ruku. Začíná jedním z těch, pro které má největší smysl organizovaným terorem. A v téže době spojenci začnou netrpělivě naléhat na československou vládu v exilu. Ukažte, že tam u vás jsou lidé opravdu s vámi a že nepřijeli německé jho. S Heydrichem utrpěli domácí organizace veliké ztráty na řídících osobách. Pechal, Mikš a Gerik patří k těm 30 mužům, kteří mají představovat první sled pomoci. V Čechách se měří čas s každodenními počty popravených. V Anglii je zatím měřítkem času jen postup příprav pro potřeby války. Od 24. února 1942 je skupina Zink soustředěna ve Special Training School u Belazis, zámečku nedaleko Londýna. Jak se tam vlastně dostali? Vysazování parašutistických agentů do území ovládaných nacistickým Německem nebylo ovšem specialitou Čechoslováků, i když v tom patřili mezi první. Všechny spojenecké skupiny, nově se vytvářející ve Velké Británii, hledali mezi svými příslušníky muže nejen odvážné, ale i schopné takovéhoto nasazení. Byl-li tu nějaký rozdíl, pak jedině v obtížnosti úkolu. Skočit přímo do srdce velkoněmecké říše a chtít tam nejen konspirovat proti nacistům, ale na delší dobu si uhájit i hlavu na krku to už chtělo pěknou dávku kuráže a optimismu. Nebo neinformovanosti. Pechal, Mikš a Gerich jsou tedy ve třech desítkách těch, kdo byli vybráni a jimž byla položena otázka, a zda se chtějí dobrovolně přihlásit k té čestné, ale nebezpečné službě ve vlasti. Mohli odpovědět buď ano, nebo ne. Kdyby odmítli, Vrátili by se ke svým jednotkám a jejich život by tam pokračoval stejně jako předtím. Svým ano si však uzavřeli vrátka k cestě zpátky. Ale nad něčím takovým nikdo z nich zatím nehloubá. Zásoba chuti, idealismu a víry je dosud netknutá. S tou odešli na tuhý kondiční výcvik do Skocka. Trval měsíc a byl prováděn na dvou farmách Germore a Kemozdarach. Na vlastní parašutistický výcvik potom odjeli do Manchesteru. Na ten šlo hlavně o dopady. Stačil týden. Byl zakončen čtyřmi opravdovými seskoky, jeden z nich byl proveden v noci. A z vybraných teď vybírali nejschopnější. Posloužili jim k tomu posudky velitelů kurzů, znalosti chování na frontě ve Francii. V některých případech byly k dispozici i zprávy o charakterových kvalitách z domova. Teoretická záruka teoretické pojištění proti omylům. Teorie mohou v životě prokázat svou právoplatnost, ale stejně tak dobře i zklamat. Nelze se tedy divit, že mezi vybrané z vybraných se dostal i rotný Karel Čurda, i voják dítě William Gerig. Když prošla tím nejposlednějším sítem, poslali skupinu Zink do zámku Belezis. Tady definitivně skončil veselý život vojenský a začala přísná řehole parašutistů. Odloučenost až do dne odletu. Konec styku s krajany. Denní příprava na to, co je čeká doma. Informace o hospodářských a politických věcech, o policejních nařízeních. Dva roky nového nacistického pořádku učinili z republiky hádanku. Dokonce i pro ty, kdo oni v Belejzi přednášeli. Soudě aspoň podle prvních výsledků. Ti tři čekají na svůj den a cvičí. Všechno je pro ně už připraveno. Výbava úkolová i osobní. Radiopřístroje pro potřeby spravodajské. Falešné doklady. Civilní obleky, zbraně, každý má svou kapsli jedu. Cvičí všechno, co už nacvičili. A čekají. Může to být zítra, možná za týden. A třeba tu budou ještě za měsíc. Předcvičují nacvičené a navíc i své nervy. Vyslání parašutisty se zvláštními úkoly to není jen otázka rozkazu. Akční rádius letadla je asi 1500 mil. Z Anglie je k námi asi stejný počet kilometrů. Mělo by to tedy být v pořádku, kdyby letoun mohl letět přímo. Bezpečnost letu však vyžaduje někdy i okliky. Každá kapka benzínu hraje proto svou úlohu. A létat s takovým nákladem lze přirozeně jen v noci. Letní noci jsou krátké nepřicházejí tedy v úvahu. S tmou jako spojencem se dá počítat jenom na podzim, v zimě a v časném jaru. Teď právě zima končí. Noci jsou ještě dlouhé, bezpečně tmavé. Tma, která po celou dobu letu poskytuje ochranu, může na konci cesty zradit. Je nutné zvolit noc měsíční, jinak by pilot nenašel místo k skoku. Jenomže jas měsíčního úplňku je zas nebezpečný pro skokany. Konečným řešením tedy je nebrat v úvahu nejméně čtyři další dny před ním a po něm. Nejste první ani poslední. Než jim však tohle řeknou a než v Londýně konečně zvedne někdo telefon a zavolá do Belejzis denně očekávané slůvko ON, musí se sejít hotová kupa příhodných okolností. Podmínky pro podobné lety nad českými zeměmi jsou zvlášť obtížné. Z úzkých a hlubokých údolí řek se v tuto roční dobu zvedají silné mlhy. Které v noci mohou práci letců nesmírně stížit. Tečkou za všemi přípravami může tedy být jen příznivá meteorologická předpověď. Ve čtvrtek 26. března se Zink té tečky konečně dočkal. Mají odletět ve večerních hodinách. I takto je možnost stát se hrdinou. Náhlým rozhodnutím. Zrozeným v klidu kanceláře, sledem příčin a následků, na které vyvolený neměl žádný vliv. Na frontě, v ohni, podporuje jedince aspoň vědomí, že je částí stejně ohrožené masy, že není sám v situaci, která každým okamžikem hrozí stát se situací poslední. Pocit, že člověk byl vybrán, aby dráždil nepřátelskou moc v jejím zázemí, je povznášející do chvíle, než k tomu opravdu dojde. Pechal s Mikšem a Gerikem se teď už nemohou dívat na své poslání jako na něco, co snad už brzy nastane, ale co zatím jen dráždivě voní z dálky. Kamarádům z jednotek se této riskantní pocty nedostalo. Zůstávají si dál v anglickém bezpečí s občasným oslazováním života na londýnském Leicester Square a s pokukováním po anglických děvčatech. To všechno se pro parašutisty dnešním večerem ocitlo v seznamu zakázaných věcí. Bezpečí a klid se z Anglie vyvážet nedají. Jako utajenou součást výbavy si každý z parašutistů bere sebou každodenní nejistotu a neklidný spánek. A už teď, před startem, mají poprvé příležitost k zamyšlení. Bylo rozumné dát se na to? Ale na pochyby už není čas. Příští ráno mají stát na půdě domova poslední otázky. Všechno v pořádku? Materiál, zbraně, adresy, peníze, hesla, osobní doklady? Pechal, protektorátní občanská legitimace číslo 71002 lomeno 40. Vydaná policejním ředitelstvím v Brně na jméno Oldřich Pešar. Obchodní cestující, svobodný, narozený 12. května 1913 v Osvětimanech. Okres Kyjov, příslušný do Otrokovic, okres Zlín. Bydliště Brno, Pražská 22. Všechny legitimace jsou údajně vydány v Brně. Všichni mají údajná bydliště v Brně. Mikš je zedníkem Arnoštem Mikolou, narozeným v Povlčími, okres Rakovník. Z Gerika udělali příručího Viliama Gertíka, narozeného v Brně. Všechno na legitimacích je falešné. Jen fotografie jsou pravé. Pešar Mikola Gertík. Souvislost je jasná. Navrhovatel byl přesvědčen, že tato podoba jmén lépe poslouží paměti i jistotě jejich nositelů. Proč však osvětímany? Proč povlčím? Jakou výhodu ze získat z falešného údaje místa, které je v tak nebezpečné blízkosti rodiště skutečného? Teď těsně před odletem už je pozdě se tím zabývat. Odvezli je na letiště u Bradfordu, naložili do Halifaxu a v určený čas letadlo vzlétlo. Po vojensku ráz na rás. Let měl podle zkušenosti trvat asi 6 hodin. 6 hodin napětí, jestli to pilot bez nehody dokáže. 360 minut pokusů o spánek, přerušovaný myšlenkami na všechno, co člověk nechal za sebou a očekáváním toho, co přijde. Při všech cvičných seskocích věděli, kam se skakují. Do dneška to byla hra na skutečnost, vzrušující zábava pro chlapy. Dnes prvně skočí do neznáma, kanál, francouzské břehy, obsazená Francie, Bavorsko. Mateřská letadlová loď nacizmu. A pak po těch dlouhých šesti hodinách zmrzačené hranice domova. Okamžik rozhodnutí? Naopak, dlouhé chvíle váhání. Letadlo bloudí v husté mlze. Není naděje, že by pilot dokázal najít body určené k seskokům. Co si počít s lidmi, kteří mu byli svěřeni? To, co v této situaci bylo jediné na místě, obrátit a nabrat kurz zpátky. Po dalších šesti hodinách přistáli tedy unavení parašutisté opět v Anglii. Namísto, aby se krčili někde v mokrém lese, spali pohodlně a v bezpečí na svých kavalcích ve Special Training School. Potřebovali ten odpočinek. Potřebovali ho jako sůl, protože večer všechno začne znova. Záznam o odletu. 27. března 1942 v 18 hodin 30 minut přibyla skupina Audistens, skupina Zink, štábní kapitán Schuster a nadporučík Hrubec na letiště Stradis Hall. Start v 19 hodin 35 minut. V 19 hodin zavolán Schuster do kanceláře Intelligence Officera. Sorry, kapitáne, řekl mu Ferli. Pro Audistens byl sice určen k seskoku prostor Kopidlno, ale z technických důvodů Štábní kapitán Schuster se pokusil bojovat. I beg your pardon, sir, ale na toho Ferli s mírným úsměvem předušil. Věděl své. Věděl, že po tomto nepatrném pokusu o odpor se ukázněný československý důstojník podrobí. Je mi líto, opakoval. Víte však sám, jak věci vypadají. Máme teď kratší noci a dráha je dlouhá. Nemůžeme riskovat, že by se letoun nestačil vrátit do Anglie. Pokračování záznamu o odletu. Proto stanoven nový prostor se skoku v trojuhelníku mezi táborem Pelgrimovem a Vlašimí. Přesně bodově nebylo možné stanovit, ale bylo požádáno, aby posádce bylo nařízeno, že skupina musí být za každých okolností vysazena u lesa, pokud možno blíže u tábora. Za žádných okolností však západně od Vltavy upozornění, že skupina veze důležitý a tajný materiál Rebeka, že je tedy nutno, aby bylo vynaloženo všechno, aby byla dopravena do bezpečí. Piloty navigátor slíbili, že učiní všechno, co bude v jejich silách. Na to si Šustr vzal stranou skupinu Out Distance. Vylíčil jim, co právě bylo sjednáno. První, ke komu se pak obrátil, byl přirozeně velitel skupiny, nadporučík Adolf Opálka. Takhle se tedy věci mají, já vím, je to zatraceně příjemné v poslední chvíli takový zvrat. Nejste ovšem povinni tu změnu přijmout. Nikdo vás k tomu nutit nemůže. Já ve své funkci se vás mohu jedině zeptat, chcete-li do daného prostoru se skočit. Ano, řekl za svou osobu velitel Audistens. A ve desátníku aspirante Kolaříku? Ano. A vy, rotný čurdo? I čurda souhlasil. Ten nedělá potíže, když jde o maličkosti a že po dvou měsících začne dělat doma, bude to ve věcech mnohem důležitějších. Tak se tedy formují osudy lidí dohodou v kanceláři a souhlasem mezi čtyřma očima. Skupiny Zink se to netýká. Pro ní ty řeči znamenají jen další minuty odkladu. Jen to? Kdo z nich může něco tušit? Teď, šest hodin před konečným výsledkem. Konec záznamu o odletu. Po poučení jim dal dvě adresy svých příbuzných, poněvadž adresy dříve udané byly příliš daleko od seskoku. První z nich, Bohuslav Kučera, berní ředitel ve výslužbě, Chýnov u tábora číslo 26. Druhá, Vladimír Šustr, komisař policejní zprávy Vinohrady, na Švihance číslo 6. V důsledku tohoto zdržení start až 19 hodin 55 minut. Velkomyslnost, o níž adresáti nemají nejmenšího tušení. Otázka na první pohled nemístná. Kam zařadit cestu, která jistě nepatří pod pojem toho zdůrazňovaného blbého hrdinství? Každou noc teď hoří německá města. Každý večer startují anglické bombardéry i stíhači a žádná z jejich posádek si nemůže být jistá vratem. To je denní chléb války. Mládenci, které dnes veze Halifax s polskou posádkou, jsou na tom ovšem podstatně jinak. Na osoby se skočivší v civilním obleku na území válčícího státu se nevztahují mezinárodní konvence o zajatcích. Mohou být po dopadení zastřeleny. Málo povzbudivý námět k šestihodinové meditaci v přetobeném trupu Helifexu. Ti, co v něm poléhávají, dobře vědí, nač se dali. Probíhá jim hlavami sloučenina ze stejných dílů nadšení, odhodlání, vůle něco dokázat, obav a jen nepatrného množství pochyb. Což pak není jasné, že válka do půl roku nejpozději do roka skončí. Sám prezident je o tom přesvědčen a rok v ilegalitě se přece dá přežít. Za chvíli se koupají v potu. To nemá na svědomí přemýšlení, ale zimníky. Přes ně mají ještě letecké kombinézy, na hlavách gumové přilby, na zádech složené padáky. Morálka je přesto od prvního okamžiku dobrá. Proč také ne? Jsou mladí, nervy zatím bez jediného kazu, zásoba odvahy a nadšení nedotčena. To ovšem nevylučuje, že přeci jen dobře nevědí, do čeho jdou. Toho odpoledne dali lidem ze skupiny Zinka Outdistance silnou večeři na Special Training School 61. Je otázka, kdy se budou moci znovu pořádně najíst. Pak je naložili do vozů, v půl osmé skupiny vystoupili na letišti, kde už na Outdistance čeká první trénink nervů. Změna prostoru se skoku. O patnáct minut později doprovodil nadporučík Hrubec obě skupiny do letadla. Za dalších deset minut konečně stroj startuje. Všechno má svůj předem stanovený průběh. Je pátek 27. března. Pátek by měl děsit pověrčivé, ale oni na pověry nemají čas. Hned po startu pilot nasazuje výšku a brzy vytáhne letadlo do 4000 metrů. Kdyby bylo vidět, mohli by přehlédnout pomalu půl Anglie. Ve čtyřech kilometrech nad zemí musí být mužům rozdány kyslíkové přístroje. Břehy kanálu tu jsou za okamžik. Před rozloučením s Anglií poslední pozdrav a vítaná injekce na posílení morálky, stíny dvou stíhačů po bocích letounu. S nimi to hodinu bude veselější. Na 60 minut aspoň utvrdí v posádce iluzi bezpečnosti. Všechno je v naprostém pořádku. Nálada i potom včerejším zklamání odpovídá nejoptimističtějším představám ani na jednom z těch spocených lidí neobjevilo oko průvodce známku deprese. Dokonce i nemluvný čurda je nervově v pořádku. Ten čurda o němž nikdo, ani on sám netuší, že vejde do dějin. Jak teď vidí své dva muže, mohl by nadporučík Pechalin podepsat výstižnost charakteristik, vyhotovených anglickým velitelem parašutistického kursu. Arnošt Mikš, zřejmě pomalý, přesto dosti bystrý. Výbojný, ve cvičeních většinou dobrý. Poznámka velitele, typ velikého, solidního vojáka. William Gerrick. Známky většinou dobré, ve spojení výborný. Přestože v něčem velmi mladý i na svá léta je velmi inteligentní, rychlý a entuziastický. Velmi se osvědčil ve všech odvětvích kurzu. Oblíbený, populární. Ano, Všechno je dnes dobré. Noční Francie dole mlčí. Čas s nimi letí k východu. Teprve v Alsasku se nepřítel probudil k slabé protiletecké obraně. Hodiny rychle narůstají. Všechno je dnes dobré, jen v hlavě průvodce zavrtala myšlenka. Nebude se opakovat včerejšek? Těžko, dnes letí Poláci. Angličanům se marné výlety nad pevninu přestali líbit. Všechno je dobré, jen malému Gerikovi se udělalo špatně. Jediný ze všech trpí vzdušnou nemocí. Po druhé ve 24 hodinách se pod nimi odvinuje pás nepřátelské Evropy. Bavorsko. Matná stuha Dunaje teď bude spolehlivým ukazatelem cesty až k Vídni. Nad Lincem půl hodiny cesty od domova jsou v 0 hodin 30 minut. Ale tady pozor. Nebe se rozsvítilo výbuchy, Helifex je uvítán prudkou protiletadlovou palbou. Dostali se z toho bez nehody, jenže nad Vídní se kolem letadla granáty trhají znovu. Naštěstí si hlavní město, východní Marky, s nepřítelem nedalo takovou práci jako linec. Nervy mužů v Halifaxu tím nejsou o nic méně napjaty. Nesnad kvůli střepinám, na ty si už zvykli, ale jejich čas se naplňuje. Navigátor odbočil od Dunaje doprava, nechá otočit letoun nad Moravské pole. Poslední minuty pro skupinu Zink. Řeka Morava. Hranice protektorátu. Všichni jsou připraveni. Mysl každého je upnuta jen k tomu, co má přijít. I polský pilot je ve střehu. Dnes se nebude vracet zpátky s živým nákladem. Poslední vteřiny výkřik práskne jako výstřel. Action station! Teď už se o ničem nepřemýšlí. Dispečer odkryl otvor v podlaze helifexu. Proud ledového vzduchu naráží do spocených tváří. Skupina Zing se rozsadila na okrajích čtverhraného otvoru. Tři páry nohou proti sobě. Balíky s materiálem za zády. Vychr se opírá do volně vysících nohou. Běží poslední okamžiky. K desce nad otvorem jsou připoutány kalouny padáků. Oči hlídají světelné znamení. V hloubce ubíhá dozadu černý stín krajiny. Letadlo ztrácí rychlost. 150 mil, 120 mil. Země stoupá vzhůru. 500 metrů, 300. Pozorovatel úporně pátrá v nezřetelné tváři kraje. Co se dá vidět v jednu hodinu po půlnoci? Temnou plochu lesa. A je rozhodnuto. Buchlovské lesy. Cíl zinku. V jednu hodinu 15 minut asi 300 metrů jižně od lesa, 4 kilometry západně od Vřesovic, zhasne v žárovce červené světlo a bliká zelená. Dispečerova ruka švihla nad otvorem. Go on! První sklouzne do prázdna pechal, po něm Gerik, pak Mikš. Čtyři kilometry od Vřesovic, od Pechalova domova. Je to tak docela v pořádku, vzhledem k pravidlům konspirace. Život má svá vlastní pravidla. Dal právě odehrát vstupní scénu dramatu po svém. A děj se nyní může rozběhnout. Průvodce si píše. Seskok zvýše 250 metrů. Rychlost letu 120 mil. Zbývající část cesty byla trochu obtížnější. Podle hlášení přeletělo letadlo Českomoravskou vysočinu a dostalo se do prostoru Chínov tábor. Jenže tady stejně jako včera je všechno v mlze. Není to už k zbláznění ta tvrdohlavost osudu. Zase návrat s lidmi na palubě. V instrukcích posádky není ani slovo o nějakém návratu. Mají být za každou cenu dopraveni do bezpečí. Zink to už má za sebou. A s opálkovou skupinou se to musí provést právě tak. Když ne mezi Chínovem a táborem, tak někde jinde. Pozorovatel se odhodl k dalšímu rozhovoru se skupinou Audistance. Nabídne jim, že se pokusí najít jiný prostor k skoku. Staré sedlo u Vltavy. Postupuje přísně podle předpisu. Napřed si vyžádá jejich souhlas. Teprve šest hodin uplynulo od první změny. Kdyby tu druhou nyní odmítli, mnoho závažných věcí by se bylo asi odehrálo jinak. Ale oni přijímají znovu. Dalo se vůbec od opálky čekat něco jiného? Pro lidi, kteří se s Halifaxem vrátí zase do Anglie, je tedy všechno v pořádku. Audistens vysazena bude. A přesně podle instrukcí. dal na nadporučí hrubec veliteli opálkovi adresu svého strýce v Bernarticích upísku. Ani stríc, ani Bernartice netuší, že tím se už teď ocitli na krok od toho, co je za krátký čas stejně čeká. Pro pár podobně velkoryse rozdaných adres 25 zničených lidských životů a chvíle, kdy osud Bernartic vysel na vlásku. Gesta po nich chtělo udělat druhé lidice. Po opálkově souhlasu se pozorovatel s novým úsilím pouští do práce. Rozpoznává, aspoň si to myslí, vltavu u železničního mostu u Červené. Vede letadlo podle řeky až k prostoru staré sedlo Kovářov. Tady v souhlase s instrukcemi vyhledá les západně od Kovářova a ukáže parašutistům na plánku místo jejich seskoku. V jednu hodinu 55 minut jsou tři lidé vysazeni podle lesa na zjištěném pravém břehu Vltavy v pořadí opálka, čurda, kolařík. Kontejner Rebeka, kontejner Steel. Výška 200 metrů. Nálada výborná. Se skoky správné. Tolik poznámky českého průvodce. Polský pilot se naproti tomu stvrzením českého kolegy poněkud rozchází. Podle něho byla skupina Audistance vysazena 12 mil severovýchodně od Písku na lesní pasece v okolí Hrejkovic. Detail velmi zajímavý, svědčící možná o těsné, když už ne přesné spolupráci, ale v celku úplně podružný. Protože ve skutečnosti byly Opálka a jeho lidé schozeni na Moravě u vsi Ořechov, nedaleko Telče. Kapitola 2 Rozbřesk: Nápis tuškou na bedně. Prosím dobrého člověka, který toto najde, aby to neoznamoval úřadům, ale ať si to raději nechá nebo to zničí. Podepsán bojovník. Nejcennější na životě je prý jeho nevypočítatelnost ten, kdo vymyslel tuhle filozofii, by měl nyní stát v nejistotě nočního pole, v hlíně změklé roztálým sněhem. Nejtvrdší jsou první minuty, když pocit ohrožení neodbitně hraje na strunách nervů a stačil by nenadálý zvuk, štěknutí psa, něčí výkřik, aby se rozezněli naplno. Ale v tichu noci umírá jen hukot vzdalujícího se letadla. Takhle tedy má vypadat první dotyk s půdou válečného protektorátu. Tři lidé zažívají stejný otřes. Klid. Především klid. Vždyť je všechno v pořádku. Kolikrát se na tuhle chvíli připravovali. Padáky byly po dopadu na zem skroceny podle předpisu. Ruce a nohy celé. Z materiálu se nic nestratilo. Když jeden druhého našli, museli si přiznat, Ideální přistání na ideálním terénu. Teď jenom, jestli je mimo terén v pořádku, také všechno ostatní. Třem parašutistům zůstává ještě teď v očích první věm. Jak vysely nad zemí, nedaleko od sebe, jako by seděli na obrovských vzdušných schodech a zvýše svého pádu, viděli v dálce světla měst, městeček a vcí. A tohle, že by mělo být zatemněním chráněné zázemí válčící říše, Pechalovi se to nezdá, ale na starosti zatím není čas. Nejdříve je třeba poradit si s šíří nočního pole, s mořem tmy, rozbředlé sporým měsíčním světlem. Na takovém prostranství se nemohou ztratit. Dolů s kombinézou. Padák do hlíny. Pak teprve jdou hledat jeden druhého. Dvě bedny s materiálem se rovněž dostaly do rukou svých majitelů a bezpečný prostor letadla začíná být už jen vzpomínkou. Tři civilové v zimnících stojí proti sobě, štítky placatých čepic stažené do očí. Každému přisedla narty jedna nevyslovená otázka. První myšlenka lidí, které osud rozhodil do neznámého světa. Kde to jsme? Kolem dokola noc, prostor ohraničený přízračným a nezřetelným obzorem. Ta černošedá čára vpravo to by měl být les a v další výseči horizontu odkrývá chabé měsíční světlo něco jako rozlehlou budovu. Les a při něm stavba. Asociace představ rychle zpřádá první ujištění. Buchlovské lesy. A to velké nezřetelné stavení. Snad hrad Buchlov. Totéž si asi mysleli pilot s navigátorem. Jedinému Pechalovi se to nezdá. Zdejší rodák, aby nevěděl, jak vypadají potmě buchlovské lesy. On ví, kde a jak je v nich Buchlov posazen. Poslal Mikše, aby se trochu porozhlédl. Také Arnošt Mikše je zvenkova. Nedalo mu to mnoho práce. Se zjišťováním byl brzy hotov. Kde pak hrad? Ta černá šedá kupa, kterou s městmi a řídkého měsíčního světla překreslila neklidným očím ve šťastné znamení, je prach obyčejná stodola. Otázka se vtírá znovu. Neodbytněji. Kde to vlastně jsme? Malý Gerik stváří dítěte, ale se silnýma, zakřivenýma nohama a dlouhýma rukama mlčí. Nesluší se, aby nejmladší ze skupiny odpovídal první. Načal to Mikš. Kde? Já bych řekl, že někde na Hané. Hana? Pecholovi není do smíchu. Hana? Rozhlédne se potom v falešném buchlovském kraji. Když už tak bych sázel spíš na Rakousko, pak si připomene ta drobná světýlka, rozhozená v noční tmě a je připraven svůj soud odvolat. Ostatně je tu přece záruka, kterou dostali před sedmi hodinami v Londýně od kapitána Šustra. Budete vysazeni na Moravě v lese u Buchlova. Nebude-li možno určený prostor nalézt, pak na některém jiném místě protektorátu. V každém případě však vám ručím za to, že to bude na území Čech nebo Moravy. Proč si tedy dělat teď v noci hlavu, Omily jsou možné, ale nápad s Rakouskem byl trochu přehnaný. Jetro ukáže, co jim tma přichystala. Teď je nejdůležitější věcí pro zatímní úkryt pro materiál. Z parašutistů se stali stěhováci. Vlečou bednu ke stodole. Nohy zakopávají o zmrzlé hroudy. Ve světle baterky mizejí obě vysílací stanice ve slámě a plevách. Tyhle bedny obsahují jejich zajištění. Možnost přímého styku s londýnským ústředím. Kdyby to pechalo Rakousko, mělo být pravdou. Nebudou jim k ničemu. Ale ať už Rakousko nebo cokoliv jiného, těžké to budou mít v každém případě. Nemohou v této chvíli nejistoty udělat nic víc, než načrtnout na bednu vzkaz neznámému, kterého by zlomyslnost náhody k vysílačkám mohla přivést. Teprve pak se zbraními v kapsách s gerikovou kufříkovou vysílačkou v ruce a s pechalovou aktovkou nabitou miliony se vydávají na první průzkum. Jdou najít sami sebe v nějakém určitém pojmenovatelném místě protektorátu Čechy a Morava, jak to mají slíbeno z Londýna. Zatím se seznamují jen se stvrdlými hroudami pole. Z něho vyjdou na zmrzlé blátovozové cesty ke zhluku mrtvých velkých budov. Snad je to dvůr. A první zvuky domova? Štěkání psa. Je to však opravdu domov? Ještě je daleko do svítání, ale už před několika hodinami začal 28. březen. Dovršil se první týden třetího válečného jara. A ve vzduchu je pořád cítit chlad nedávno roztálého sněhu. Čtyři kilometry západně od Vřesovic? K smíchu, kdyby člověku do smíchu být mohlo. Pechal měří očima šířku polí přikrytých nocí. Zbytečně si dokazuje, že tu chybí všechny důvěrně známé stíny domácích vrchů. Hluboká černá údolí. Cokoliv, jenom ne okolí Vřesovic. Před vnitřní tmě se studeně rozplývá útěcha. Není to nakonec lepší než riziko náhodného a nevhodného setkání s domácími lidmi? Vlhká zima. Před půl hodinou se ještě potili. Teď je může hřát na nejvíc vědomí, že už jsou tady. Nejhorší jsou vždycky první chvíle. Než podrážděnost a zbystření smyslů otupí únava, chlad, ospalost. Zítra už bude všechno jiné. Zítra už budou moci myslet na to, proč sem přišli. Založit konspirativní středisko. Zítra. Teď by však stačila aspoň cigareta nebo doušek horkého čaje. A zalehnout někde v teple, v bezpečí. Co je čeká v příští hodinách? Přikrčit se někde v závětří, bránit se ve třech zimě a neklidu, dlaní ohřívat pažbu revolveru. To všechno se poddá. Jeden jen o zvyk. Je třeba ubít čas do svítání. Třeba opakováním hesel z Londýna přivezených adres. První Josef Pechal, hajný ve Vřesovicích, nadporučíků v otec. Druhý Josef Hale, ředitel filiálky Anglobanky v Uherském hradišti. Třetí, Jan Štokman, obchodník v Buchlovicích. Heslo, pozdrav od Jury a strýce, kterého si Jura tehdy o Vánocích přivezl z Nového dvora. Myslivna pod Buchlovem, hajný hanák. Ale s nímž již ten den před štědrým dnem museli odejít. Strýc nechal u Štokmanů kožich a boty meltonky. Čtvrtý, jak vypadá nekonečno. Jako hodina strávená čekáním na jitro, které přinese rozluštění. Než východní obzor začne blednout, zvlhnou jim límce kabátů jiním. Zatím jim není tak zle. Na potíže byli připravováni. Mají zásobu energie, mají své mládí. Chtivé dobrodružství, dosud nesklamanou vůli uplatnit se. Mohou dát dohromady pechalovu rozhodnost, Mikšovu solidnost, Gerikovu chytrost. Byli dostatečně cvičeni a připravováni na všechno, co by je teď mohlo potkat. V kapsách uklidňuje tíha pistolí. Pechalova aktovka je jako poklad na banky, plná korun, marek, švýcarských franků. Co se může stát? Seskok se povedl. Věci jsou uschovány. Před gestapem jim poskytnou úkryt domácí lidé. V Anglii je ujistili, že každý je tu přijme s otevřenou náručí. Co se jim tedy může stát? Jen trochu víc světla, kdyby už bylo, aby se už konečně mohli vydat na cestu. Svítání se studeně připlíží. Tři schoulené postavy kloužou dál bahnem vozové cesty. Po mírném svahu se dostali k místu, odkud lze už větřní mlze vytušit špičku kostela, hlídající rozházené střechy městečka. Pechali čím dál tím víc nervóznější. Je na něm skoro vidět, co mu běhá v hlavě. Cože? Čtyři kilometry od Vřesovic? Spolknou něco ze železné zásoby potravin, aby se žaludek měl čím zabývat. Vyhnou se obci severozápadním směrem. Tam je les. Jejich první pojistka bezpečí. Za ním a v něm koleje dráhy. Od prvních domů jim přiběhla vstříc silnice. A těsně při jejím okraji sloupek s tabulkou. První informátor, kterého není třeba se ptát. Nedočkavost je jako byč. Nenechala jim vůbec čas k opatrnosti. Ale je to horší, než kdyby na ně vypustili psy ze všech dvorků. Gbeli, Slovensko. Zimavá šedí přiuděla Pechalovu tvář svou barvou. Tohle je tedy začátek za všechny prachy. Jeho velké, hluboce zasazené oči nemají takřka ani kdy zamrkat. A už je tu první setkání s lidmi tohoto špatného rána. Hlouček lidí na kolech vyjel ze zákrutu silnice od nádraží. Snad je tím vinen omračující účinek té tabulky. Velidel pechal na chvilku, ztratil hlavu. Po obou stranách silnice pole. Na něm široko daleko jediná možnost ukrytu kupa zmrzlého hnoje, čekající na rozmetání. Bez přemýšlení skočil pechal přes příkop, za ním okamžitě mikš. Každý se přikrčil za jeden kraj hromady. Gbeli Slovensko. Ale to je přece domov malého četaře. Proč by on měl prchat před krajany? Zůstal na silnici, bezbázně se nechal předjet s pomalujícím hloučkem. Co víc, pěkně se s nimi po Slovensku pozdravil. Venkované odpovídají opatrně, ale stejně zdvořile. Jeden nebo dva kosé pohledy nemohou skalit četařovu radost. Radost! Píchu! Pechal, mikš, muští jako hory a krčí se zahnojem. Ani se za hromádku pořádně nevešli. Velikost ani šarže ještě nedělají z člověka chlapa. Sklidnou klidnou tváří pokračuje četař v cestě. K mužnosti patří také rozvaha. Kdyby byl nezůstal na silnici, napadlo by třeba cyklisty pátrat, kam se podělí ty dva druhé stíny, které možná také zahlédly. Dalo by se uvažovat i jinak, třeba ve směru Pechalovi a Mikšovi bázně. Co by se dělo, kdyby i oni dva zůstali na silnici a při náhodné zvědavosti cyklistů se prozradili svou češtinou? A na dlouhé úvahy nezbývá čas, Sotva ti dva Gerika dohonili, sotva toporně se držící hlavy cyklistů zmizely za prvními domky. Objevila se ve stejných místech v protisměru nová kola. Na nich tentokrát místo placatých čepic a venkovských kabátů, modré uniformy a šedivé přilby četníků. Teď teprve je třeba rozvahy jako soli. Ještě se neví, jestli je to výsledek předešlé Gerikovi drzosti a z ní vzešlého podezření venkovanů, či pouhá zlomyslnost náhody. Ještě si pechal s mikšem pořádně nesetřepali dropty hnoje ze zimníků a bude se utíkat znovu. Teď ale ve třech. Do lesa, navrhuje zrušený Gerik, dosud v zajetí své prvotní rozhodnosti. Jako by ti dva potřebovali, aby jim to někdo napověděl. Prchají zpátky od kbel k čáře lesa, skrývající železniční trať. Přirozeností četníka je honit toho, kdo před ním utíká. Také se i hned rozjeli za třemi podezřelými postavami. Na silnici by to byl nerovný závod. Rozměklý a kostrbatý terén pole je zase nevýhodou pro četnická kola. Když žandáři zjistili, že uprchlíky už pohlcuje les, zanechali zbytečné honičky. Četnickému svědomí se nabídl trojí druh uklidnění. Třeba to jsou pytláci nebo prach obyčejní pobudové. A kdyby snad přece něco horšího, není lepší to toho dál? Člověk by třeba honem nevěděl, na čí stranu se postavit. Ty kbeli, to je jen smůla, zdaleka ne katastrofa. Parašutista se zvláštním úkolem musí přece umět čelit horším věcem. Slovensko místo Jižní Moravy. Prvního českého parašutistu schodili před rokem dokonce až v Tyrolích. Ve a z vypadá každá řeka stejně, každý kopec stejně, jeden lezek nerozeznání od druhého. Znamená to jenom o riziko víc. Pro lidi, kterým teď bude riskování denním chlebem, to v prvé řadě znamená další noc bez spánku. Den. Ten se jim podařilo strávit v lesním úkrytu. Vystydlí bez doušku teplého nápoje, o sucharech a kousku čokolády. To už se vydrží. Mají přece za sebou výcvik. Daleko horší bude, jak dopravit přes hranice vysílačku, co pokojně odpočívá ve stodole Ugbel. Něco za něco. V tom lese si Gerig vzpomněl na tetu sasínkovou ze skalice. Tenhle nápad by se mohl stát první laštovkou, prvním šťastným znamením. Nemusí z toho hned být něco velkého, ale i kdyby nic, dá jim aspoň najíst a třeba je nechá i vyspat. A s dalším se už potom uvidí. Naděje je jako lok na lačný žaludek. Hned stoupne do hlavy. Není vyloučeno, že Teta by mohla případně obstarat někoho, kdo by pomohl s přepravou radiostanice na Moravu. Stačí jen najít bezpečné místo pro přechod a bude z toho nakonec jen ztráta dvou dnů. Nevědí ovšem, že padáky a kombinézy jsou už z hlíny venku. Že pilník belský rolník je už objevil a pospíšil si s nálezem tam, kam chodí lidé, co si nechtějí pálit prsty. K četníkům. S klíčící nadějí den utíká líp. Jen trochu víc tepla by potřebovali, jen trošičku jara. O němž zatím mluví jen kalendář. K večeru, kdy je tmy už tolik, že se do ní mohou zabalit jako do neprůhledného pláště, se vydají na pochod. Kurs sever, směr holíč. Tu obejdou v noci. Odtud uhnou k severovýchodu. Před svítáním jsou u skalice kousek cesty od slovenských hranic. Tady v kraji zbožných lidí musel Mikš nekřesťansky zaklít. Držadlo kufříku s ním se na chvíli vláčel místo Gerika se znenadání přetrhlo. Malá vysílačka zarachotila při pádu na zem. Vůbec se ta druhá noc už dává zatraceně cítit. Potočíma kruhy na promodralých bradách strniště. Boty zablácené a v kostech chlad. Nejhorší vůbec je ta nepřekonatelná potřeba spánku. Ale i na to pamatoval skotský výcvik. Co pak je nehonili na 60-kilometrové pochody? Vždyť už se blíží konec jejich nesnází. Už jen počkat, než se městečko probudí k nedělnímu životu pak pošlou Gerika vyjednávat. Platilo od jak živa, že poslední minuty jsou nejdelší. V tuto dobu už měli dávno odpočívat někde na Moravě v teplých peřinách. Konečně to uteklo. Konečně mohou poslat četaře do města. A čekají dál. Spočetli si všechny ty hodiny odkladů. Od seskoku jich bude ke třiceti. Oči pálí a mžourají. Záda roztoužená po měkké posteli. A i kdyby jim Gerikova teta nakonec ustala na holé zemi, jen když to bude v teple a v suchu. Hlavně, aby to už konečně bylo. A posel, který jim to všechno má zařídit, Gerikovi krátké nohy pohání pícha. Na kom teď záleží nejvíc? Na veliteli skupiny? Na Rodmistrovi? Kdo je dostane z maléru? Nejmladší a s nejnižší hodností. Co by teď říkal v Anglii kapitán Schuster? Čím by ještě vylepšil svůj už tak dost lichotivý úsudek? Jste jeden z našich nejlepších radiotelegrafistů. Škoda jen, že tak mladý. A ten mladíček se teď musí starat o dva ostřílené vojáky z povolání. Opatřit jim teplé jídlo, uložit je do postele jako miminka. Hrdostí div mu nepukají plíce. Je to divné, jak osud dovede zařizovat věci, ale nešťastné vysazení, které tak poničilo nervy jeho druhů, umožňuje naopak jemu, Williamu Gerikovi, aby ukázal, co v něm vlastně je. Iniciativní? Ano, iniciativní. Nebýt jeho slovenštiny, jeho elánu, jeho rozhodnosti, kde by teď byli? Nedělně oživlá skalica mu přidala ještě víc sebe důvěry. Ti dva se krčí tam, kde je nechal, v pískovně za městem. Četař William Gerig, československý parašutista, čerstvě schozený anglickým letadlem, si dál klidně vykračuje mezi lidmi, jako by tu měl domovské právo. Zamíří dva jeho ulici, ale včas si připomene jednu z konspirativních pouček. K cíli se blížet opatrně a jeli třeba oklikou. Ve Skalici žijí tři rodiny sasínků. Vybral si tu, která musí být nejlépe informovaná. Rodiče rodiče tetina manžela. Vyplatilo se to. Bez dlouhých řečí se dozvěděl, na čem je. Napřed se musel trochu připomenout. Za tři roky se přece jen mladá tvář změní. A v tomhle ustrojení. Já jsem William. Pamatujete se na mne? Z Mederu. Přišel jsem se podívat na tetu. Stefany? Už intonace té otázky ho měla varovat. Když nadějným úsměvem přikývl s úsměvem synovce, který se těší na shledání, podrbal se otec sasínek za uchem. Ale ta přece... Ano. Teď pochopil. Dál už skoro není co vykládat. Smůla nepřestala s prvním malérem. Pokračuje dál. Teta Stefanie se odstěhovala ze skalice. Kam? Do Bratislavy. Kdy? Už dávno, před dvěma roky. Poslouchá tu zlověstnou zprávu, cítí, jak zahnala jeho vypěstovanou píchu do příslušných mezí. Ano, tady se nedá nic dělat. Měl nejlepší vůli. Tyhle staré lidi pokoušet nebude. Nemá to svědomí. Dostal najíst, trochu si popovídali. Při odchodu mu stará paní podstrčila balíček na cestu. Bude se hodit, Ti dva v pískovně už taky šilhají hlady. Předpoledneme je zase na zpáteční cestě. zvony na věži slavně vyzvánějí. Z kostela se vyhrnul zástup věřících. Slovensko, jak je zná. Vrátilo mu to jistotu. Dělal přece, co mohl. Proti takhle zatvrzelé smůle by nikdo nic nepořídil. Sebevědomí mu zase zdvihlo hlavu. Rozédl se kurážněji mezi davem. Vybral si jednoho venkovana. Na první pohled nějaký sedlák z okolí. Rozhovory mezi neznámými začínají všude stejně, většinou počasím. Špatné jaro, přikývl sedlák. Mizerné jaro. Duben na krku a do polí se pořádně nemůže a ke všemu to trápení, co člověku nadělali z hranicí. Od stále uši Williama Gerika parašutisty se spravodajskými úkoly zachytili vítr. Hranice? Výborný nápad. Přidat se k tomu strejdovi. Báječný nápad. Vykládá si s neznámým mladíkem, rozpráví, doma toho nejspíš moc neužije. Pole má při samých hranicích, i na moravském území. Každou chvíli musí přes čáru. Jestli s tím má potíže? Pane, co je dnes bez potíží? Chytrý William se baví, horlivě přitakává. Vytahuje z dobrého muže všechno, co potřebuje vědět. Jak to vypadá v hraničním pásmu, kde bývají stráže, jak jsou rozmístěny. Vida. Přece jen se nevrátí s prázdnou. V pískovně mu jde naproti nedočkavý pohled nevyspalých očí. Jak dopadl? Tak. Pechal s Mikšem přijal jeho zprávu jako muži. Co jiného jim taky zbývalo? Teta není, spát se nebude. Nad vysílačkami se pomalu může udělat kříž. Zatracený život. Budiš, tady už jsou útěchy pro kočku. Je to neúspěch. Zase se tedy zvednout a táhnout dál až do konce dojít tam, kam je mělo schodit letadlo a smířit se už se ztrátou nejcennější části výstroje, radiostanic, které štěstí dosud hlídá v plevách stodoly. První vážný neúspěch, ale zdaleka ne katastrofa. Zvednout se. Jenom proto, aby si zas někde lehli. Hranice jsou, co by kamenem dohodil. Před nimi nejspíš slovenští četníci, za nimi určitě nepřítel. Za světla se toho pechal odvážit nemůže. Druhý den a třetí noc bez opravdového spánku. V lučinatém kraji křovisek a nízkého mlází se hodiny táhnou k zoufání pomalu. Vlhko, studená, mazlavá hlína. Bez útěšnost. Ale dřív, než bude úplná tma, se nedá nic dělat. Konzerva, suchary, žvíkačka. Miliony v aktovce a nesmět si koupit ani teplou večeři. A suchou postel. Hranice jsou, co by kamenem dohodil. Tří neznámých lidí, kteří by se tu po něčem takovém scháněli, by si v městečku každý hned všiml. Tři. To je první dilema velitele Pechala. Pokusit se o přechod společně s výhodou houfu, v němž jeden může spoléhat na pomoc druhého. Rozum radí k opatrnosti. Kde má štěstí jeden, mohli by ho mít ovšem všichni tři. Ale jeden proklouzne snadněji. A chytnou-li jednoho, zůstává pořád ještě šance pro zbylé dva. Kdež to všichni tři pohromadě. V jednom ohledu je podřízený proti veliteli ve výhodě. Nemusí rozhodovat. Za to může na velitelovo rozhodnutí doplatit. Nadporučík Pechal si musel vybrat a rozhodl se tak, že skupinu rozdělí. Půjde sám s aktovkou napěchovanou penězi pro domácí odboj. Gerik ponese jejich jedinou spásu. Kufříkový přijímač. On a Mikš budou tvořit předvoj. Po bídné neděli nadchází tedy třetí noc cesty. Na těch prvních 1500 kilometrů stačilo pět hodin. Posledních padesát jim trvá už dva dny. Ale ještě zdaleka nemají za sebou. Před nimi je však pahorkovitý terén s mělkými údolíčky a za ním ve tmě čeká Morava. Ve dvou je všechno mnohem snazší. Jeden povzbuzuje druhého, čtyři oči společně dávají pozor. Gerik táhne svůj kufřík a spoléhá na mikše. Pod podrážkami jim šustí mokrá tráva. Vytvičky v křoví praskají. Bláto cest je kluské jako zrada. Musí se to povést. Kruci fix. Neprodělili přece tohle všechno proto, aby zkrachovali při první opravdové nesnázy. Ani potuchy po strážích. Jako by slovenský stát nepotřeboval vůbec dávat pozornost svou západní hranici. Nohy zebou v promočených botách, v záložkách urousaných kalhot se drží voda. Teď zase šlápli do koláče rozbředlého sněhu. Po smluvené době se Mikš zastaví. Zůstal stát na vyhlédnutém pahorku, odkud mají dát pechalovi znamení, zda je možno jít dál. Ale oč se mohou pokoušet lidé, které předběhla tma? Křičet by tady mohl jedině blázen. Signál světlem stejně nepřichází vůbec v úvahu. Jediná možnost je čekat. I ticho může být tím ubezpečujícím znamením. Čekání na místě je horší než pochod do neznáma. Člověk je proti tichu bezbraný. Slyší svůj vlastní dech. Zneklidňuje se zvuky, které Bůh ví, odkud vycházejí. Všude je mrtvý klid. I vpředu, odkud by nejspíš mohli něco čekat. I vzadu, odkud čekají pechala. Ticho je nejhorší zkouška nervů. A když už je takřka jisté, že nadporučík buď sešel ve tmě z cesty, nebo stojí dál na svém místě, Mikš se rozhodne k návratu. Tak, jak to velitel pro takový případ předvídal. Klopítají naspět ve vlastních stopách. Všechno jde nečekaně dobře, až udivující je ta snadnost. S níž se pohybují v nebezpečném pásmu. Všechno jde dobře, ale nadporučík na svém místě není. Teď by zase jim přišlo vhod nějaké to znamení. Tma je obepěla kruhem napětí, odevšat se na ně tlačí nepřátelské ticho. Minuty se vlečou jako spoutané, jen naděje, že by se ještě mohl vrátit a ujmout se zase rozhodování, ubíhá od nich tryskem. Nemají na vybranou. Odvážili se proto i zapískat. Nakonec nezbude, než do toho kousnout. Kufřík s vysílačkou se v Gerikově ruce opět začne houpat. Velitel je pryč, opora pryč, miliony v aktovce taky. Co je proti tomu hromádka tisícovek, co jim zůstaly v kapsách? Ale pouštějí se zkuráždí do samostatného dobrodružství. Země tiše klade odpor jejich nohám. Louky, pak lesíček, pak zase mlází. A napjaté mlčení noci mezi pahorky. Všechno jde až nečekaně dobře svět je samá prázdnota. Ani psi je nikdy neprozradili. V temnotách není znát, že už minuli hranici. Teprve černé skvrny prvních budov jim prozradili, že jsou na bezpečnější půdě Moravy. A Němci nikde. Narušitelé hranice stáhnou ještě víc doprava směrem k železniční stanici. Rohatec. Už je nejvyšší čas k odpočinku. Čas někde v lesíku pookřát a ukojit tu nepřemožitelnou touhu po spánku. V úkrytu, opření jeden od druhého, s kufříkem u nohou čekají na den a čekají na pechala. Velitel nejde. V půli cesty mezi sudoměřicemi a staroslavnou strážnicí na Moravě leží obec Petrov. Přímo naproti, jen trochu na jeho západ, je ve stejné vzdálenosti od zemské hranice slovenské město Skalica. Finančníkům, střežícím tady hraniční čáru, nakomandovali posilu německých vojáků. Jejich velitel si vyvolil ubytování v sousedství Petrovského Krejčího. Postavení, které ti dva zaujímali, bylo do značné míry obrazem vztahu okupantů k okupovaným. Velitel odpovídá za to, aby ani noha neprošla z protektorátu na území slovenského státu. Krejčína proti tomu odpovídá jen za údržbu petrovských kabátů a kalhot. Ale někdy jedna doporučení samozřejmě. Přijme i cizího zákazníka, který nepotřebuje ani tak zašit díru v kabátě, jako touží po informaci o děrách v řetěze stráží také v noci z 29. na 30. březen poslal německý komandant své lidi na obvyklou pochůzku. Nemají to tu těžké. Travnatá pahorkatina z ostrůvky Křovin stoupá mírně směrem k Slovensku. Dnem širokého žlebu se klikatí potok Radějovka s divoce zarostlými břehy. Ve dne je vidět na velkou vzdálenost. A noc? Němci se čas od času zabývají chytáním Čechů, kteří si ani teď nechtějí dát pokoj a pokoušejí se dostat mimo bezprostřední dosah ochrany německé říše. Nebo pátrají po těch, co se jim v tom odvažují pomáhat. Ale ze Slovenska sem? Kdo by se dral z lepšího do horšího? I tuto noc jdou jako vždy po dvou, s puškami na ramenou. Každý pár na svůj úsek. Jedna dvojice přejde můstek přes radiovku Jde po pěšině, sledující koryto potoka směrem ke strážnici. Když dojdou až k styčnému bodu s druhou hlídkou, vracejí se stejnou cestou. Jako ostatní stráže, jako každý den. Ještě se jim nepovedlo, aby se přitom mohli nějak vyznamenat. Teprve dnešní noc jim k tomu nečekaně nabídne příležitost. Když zase poklidně docházejí k obrádce, zahlednou vetně pod rozložitou vrbou stín muže. Vylekán zvedá se od kořenů, hadovitě se klikatících u paty stromu. Vytřeští oči do světla baterky. Halt! U pechalových nohou mezi kořeny vrby je ta napěchovaná aktovka. Chytili ho právě při pokusu zakopat ji. Proč ji zahrabával u hranice? Proč se nepokusil udělat to někde dál, na bezpečnějším místě? Nebo je uslyšel a chtěl se honem zbavit usvědčujícího zavazadla? Odpovědět na všechny ty otázky by mohl jedině sám pechal. Ten v téhle chvíli neví, kde mu hlava stojí. U nohou má aktovku. V kapsách dva odjištěné revolvery. A v hlavě se mu roztočil vír. Co teď? Co dřív? Vaterka neúhybně míří do vytřeštěných očí. Hlavně pušek se svezli k bokům. Ale zatím se tu střílí jen otázkami. Kdo jste? Co tu děláte? Vaše papíry! Na dně kape stíží ty dva připravené revolvery. Teď by byl čas připomenout si tu bombastickou větu z poučení. Hlavním pomocníkem pro vás bude rychlost a šikovnost, ne blbé hrdinství. V hlavě vír. Šikovnost? Třeba výmluva. Nebo pokus o podplácení. Vždyť má u nohou milion. Rychlost. Ale ještě dřív je třeba získat čas. Němci jsou obyčejní vojáci, Obyčejný voják dělá jen to, co mu nařídili. Podle rozkazu vyřkli své otázky, ale neberou na vědomí odpovědi. Neposlouchají, co říká on. Vezmou si jen jeho legitimaci, pro níž váhavě musel sáhnout do náprsní kapsy. Nikdo po nich nemůže chtít, aby věděli, co ví už Gestapo. A nikdo nemůže čekat, že by vytušili, jak přitom jeho pohybu byly blízko smrti. Los. Vedou ho k Petrovu. Po pravé ruce neproniknutelná hradba stromů a křovin chránící příkrý břeh Radějovky. Po levé straně hrozba pušky. I vteřiny se dali na pochod. Teď už opravdu zbývá jenom ta rychlost. Za chvilku by takhle došli k můstku přes potok. Za další chvíli k prvním domkům, k ubikacím Němců. K neodvratnému konci. Teď už zbývá jedině rychlost. Baterka důležitě bliká na stránky legitimace. Nebyl jim dán rozkaz, aby byli zvědaví. Dělat, co nebylo nařízeno, za to se piká. Dadovaná vteřina pechalovi stačí. Pro vír myšlenek už najednou není v hlavě místo. Skok stranou, stokrát cvičený hmat pro zbraň. Výstřel a baterka vypadává z roztažených prstů. Ještě hromové zazní rána z pušky. Ale s tím se počítalo. Schyb k zemi a útočník vypálí po druhé. Rána splyne s ozvinou předešlého výstřelu. Voják upustí pušku a s roztaženýma rukama padne přes ní. Rachot střel by probudil Petrovské psy. Teď, když je to odbyto, se do Pechalovy hlavy opět vrátil vír, který z vojáků má jeho legitimaci. Křik sousedních hlídek zazní děsivě blízko. Tma je najednou plná pohybu. Kdo má tu legitimaci? Vteřiny nelze dělit. S každou, která teď uplyne, Rostenová hrozba. Kdo ji má? Ten, co padl, nebo druhý, koho setravačnost potáci vynese dál? Hilfe! Hilfe! Sté náraněný. Tři, čtyři opilé kroky. Při pátém se sesuje. Noc ožila. Ze všech stran se to k pechalovi zbíhá. Už nelze váhat. Nové rány z pušek zaburácely v hrozivé blízkosti. Na šikovnost už se nedá spolehat a zbývá jenom rychlost. Pechal se zpamatoval, s oběma pistolemi v rukou se odvrací od zastřelených, obrací se zády k Moravě a prchá zpátky na Slovensko. Pondělní ráno není lepší nedělního. Ti dva, co čekají v rohatci, se už bojí čekat dál. Každá minuta je teď postrkuje k okamžiku, kdy bude nutno jednat tak, jak se večer dohodli. V případě, že se skupina na určeném místě nesejde, samostatně vyhledat první záchytný bod. Tím bodem je v situaci, do ní se dostali Jan Štokman, obchodník v Buchlovicích. Z rohatce je to kousek vlakem a kus pěšky. Když pěchal pořád nejde, Rozhodnou se mi s Gerikem pro vlak k uherskému hradišti. Dává jim to ostatně pocit ulehčení a dokonce bezpečí. Jenom už něco opravdového dělat. Nejhorší snad mají za sebou a tento týden by měl už načít zlepšího. Vědomí cíle uklidňuje. Všechno v tom vlaku jim vrací klid. Tváře jsou už jasně moravské. Český hovor je pro Mikše povzbuzením. Pravidelný rytmus kol uspává. Jak by se to dřímalo v tom teple a stánlivé jistotě? Ale podávat se spánku není zatím dovoleno. Takhle se pohledy zvědavých jejich tvářím opatrně vyhýbají. Dva spící, uválení po budové by pozornost naopak přitahovaly. Člověk, který tři noci za sebou nespal, by se pak třeba probudil příliš pozdě. Co to pro ně je? Nějaká ta hodina navíc. Kdo vydržel až sem, vydrží i cestu ke štokmanům. Ve Velehradě vystoupili a pustili se pěšky do Buchlovic, zase blíž k cíli. A teď už opravdu půjde jen o těch pár posledních hodin. Opět se kolébavě plouží se svým kufříkem venkovskou krajinou. Obzor je zahrazen lesnatými svahy, na stráních čekají vinice na opravdové jaro. Ano, tohle je ten kraj, ideální pro vysazení nepřátel říše. Jenomže vysazení měly být tady a ne dva dny chůze odtud. I špatné věci mají jednu výhodu. Rychle se na ně zapomíná. Za chvíli se začne stmívat. A tma, to je ten nejlepší spojenec, nepřátel říše. Nevědí, co je zač, ten jejich obchodník Štokman. Nezajímá je ani, co si bude myslet, až se před něho postaví a budou od něho požadovat, aby kvůli ním riskoval krk. V Anglii se jim dostalo ubezpečení, že je to vlastenec. Určitě bude mít lůžko pro dva, co už za nic na světě nechtějí čtvrtou noc zůstat venku. Potom uhnou doprava, smíknou se dolů podle zdi zámeckého parku. Pod svahem mezi domy a domky Buchlovic vyrůstá z kostelní věž. Dívají se na místo své kýžené záchrany a únava jim nedovoluje ani mít radost. Konec a začátek. Za jejich zády smůla s Někde tady mezi těmi domky začátek lepších časů. Tokmanovi ukážu jim, aby šli dál ulicí. Šlapou od náměstí zase vzhůru k protějšímu konci Buchlovic. Vlídná tma, spojenec nepřátel říše je předhání. Gerik se vleče se svým zavazadlem jako malý příručí z kolekcí vzorků. Už je opravdu nejvyšší čas někam to položit. Jenom ne další noc venku. Trvá to, než se po pravé straně silnice ukáže ten pravý dům. Patrový v přízemku stažená roleta zakrývá výklad. Vrátka na klíč. Za zatemněnými okny ticho. Dvě postavy neklidně oblížejí okolí. Bušit? Zavolat? Snad se vyplatí ještě chvilka trpělivosti. Klíč zámku. To ve zlých časech poskytuje alespoň iluze bezpečí. Chvíle večera plynou nad ústřížky odběrných lístků. Práce je rozdělena ve dne nad pultem, večer pro úřady. Práce, to je v časech protektorátu opium, pomoc proti zbytečným myšlenkám. Teprve opakované klepání vrátí starou paní ke skutečnosti. Doufá, že to bude přítel. Proč by tomu také mělo být jinak? I když ví, že neštěstí chodívá nejraději za tmy. Ovšem, je to jen soused. Ptají se tu po vás dva páni. Dva páni? Všechno ve staré paní se okamžitě staví do střehu. Co ještě chtějí? I dceru? I druhého syna? Nebo i samu? Pak je má před sebou ty dva pány. Zprvu to uklidňuje. Takový nepřicházejí sami s neštěstím. Ale když se na ně podívá po druhé, pochopí, že za takovými se neštěstí spíš táhne a klid zase splaskne jako mídlová bublina, do které foukl vítr. První obranou je stereotypní otázka. Co si přejete? Přáci. Tahle tradiční formule zní pro jejich uši trochu šíleně. Není na nich už z dálky vidět, po čem dychtí? Přáci. Si. Oni si nepřejí, oni se už musí dočkat toho, co jim v Londýně slibovali. Otevřené náruče. Jejich nohy by teď odmítly udělat třeba jeden jediný krok dál do noci. Mikš si olízl suché rty. Vy jste paní Štokmanová? Chtěli bychom mluvit s Janem Štokmanem. Ty ostražité oči staré paní, to napětí v nich, to jsou poslední překážky, které ještě musí být zdolány. A Mikš je přesvědčen, že zná prostředek k tomu. Neseme vám pozdrav od Jury. Ano. Víčka nad číhajivýma očima se zachvila. I Gerik začal dýchat rychleji. Tohle něco znamená. Co? Jaký Jura? Četař je nedočkavost sama, nejraději by ty naučené věty odříkal za pomalého Mikše. Jura přece a strýc, co ho tehdy o Vánocích přivedli z Nového dvora, nemůže mluvit, jeho slovenský přízvuk by ji mohl vyplašit. Mlčí, i když Mikšův jazyk je k zešílení váhavý. Jak schlupaté deky to z něho leze. Štědrý den, kožich, meltonky kapeto z něho poslovech, ale konečně je slovenku. Dívají se, sevřeni společným napětím, jak stará paní začíná dýchat. Rychleji, pořád rychleji. Nesmí ji polekat, dneska jim to musí vyjít. Konečně nebudou přece jednat s ní. Paní Štokmanová oddychuje. Takhle tedy, Jura, co chcete? Mluvit s Janem Štokmanem, řekněte mu jen, že neseme pozdrav od Jury. A Oldřich, nebyl tu už Oldřich? Něco se zkazilo. Roztřesený hlas ženy spevněl, přibral na ostrosti. Kdo vás sem poslal? Nestačí jim on? Jak to, že nevíte, že je tam už půl roku? Ze všeho nejvíce teď Mikšovi chce opřít se zády o zeď, přivřít oči a usnout. Zaspat tu bídu, tu nemožnou, nepřemožitelnou smůlu. Přijmou vás s otevřenou náručí. Půl roku. Jak to, že v Londýně to ještě ani teď nevědí? Jak mohou slibovat pomoc od lidí, kteří nedokázali pomoci ani sami sobě? Když stojí s kufříkem v ruce. Pořád ten neúspěšný obchodní příručí. Člověk je jenom tím, čím je, i když se dá na odboj. Teď je přece nevyhodí. Teď je nesmí vyhodit. Odkašlal, aby si pročistil hrdlo. <kly> Nechte nás vysvětlit. Nechci s tím mít nic společného. Vzepnul se k poslednímu úsilí. Není přece možné, aby je v tom teď nechala, aspoň odpočinek, aspoň jednu jedinou noc spánku. Dali si do chvatného naléhání, lámou ženský odpor svou mužskou slabostí. Jedinou noc! Nakonec se nechala přemluvit. Dobře tedy, ale opravdu jen do rána. Nic nemohu. Bože! Osm hodin blaha, možná devět. Člověk musí napřed probít tři dny a tři noci v lesích a v blátě polí, aby poznal závratné štěstí. Moci se svalit na postel. Zavedla je po úzkých schodech do patra a za dveřmi je útulný pokoj se dvěma lůžky. Okna osleplá za temněním. Světlo žárovky uhodí do gerikových zanícených očí. Přesto se ještě dokáže rozhlédnout kolem. První, čeho si všiml, je zásuvka ve zdi. Co to o něm řekli v Anglii? Velmi inteligentní, rychlý. S pozdechem pustil svůj kufřík na zem konečně je to za nimi. Vlna smůly se převalila. Kapitola třetí. Chytání dechu. otázce ohledně vysvětlení stále se opakující hrozeb zastřelením bez soudního řízení, a to jen na základě státně policejních zjištění, musím udat, že to byla zvláštní metoda říjského vedoucího SS nebo Hitlera – provádět odvetná opatření nebo trestní sankce proti viníkům. Z povědi K.H. Franka před Československým poválečným soudem. Posila doběhla k místu přestřelky u potoka. Spěchem už nic nezachránili. Našli tam jen dva padlé. Jeden byl v hned po prvním Pechalově výstřelu, druhý, co se zhroutil několik kroků dál, ještě žil. Okamžitě ho odvezli do nemocnice, ale spěchem už se nedá nic zachránit. Zemřel, aniž by aspoň slovíčkem svým krajenům vysvětlil, co se vlastně stalo. Zdálo by se tedy, že Pechal konečně zavadil o svůj první kousíček štěstí. Mohlo by se zdát, Nesměla by tu ovšem zůstat legitimace, kterou našli v kapse raněného. Jediná stopa, za to velmi důležitá. Gestapo si s ní neprodleně sedá k telefonu. Na policejním ředitelství v Brně úslužně odpovídají. Legitimace číslo 71002 lomeno 40 na jméno Oldřich Pešár, narozený 12. května 1913. Legitimace na toto jméno nebyla nikdy policejním ředitelstvím vydána. Nic jiného gestapáci vlastně ani neočekávali. Zkoušejí to s bydlištěm. Žádný pešar není v Pražské ulici číslo 22 hlášen. Odpovědi si nikde nezadají. V Osvětimanech se nikdo toho jména nenarodil. V Otrokovicích nic nevědí o tom, že by tam příslušel. Gestapo praští sluchátkem o stůl. Dva mrtvé je stál tenhle chlap, který vlastně neexistuje. Všechno v legitimaci je tedy falešné. Ale fotografie by měla být pravá. O tom se v Buchlovicích naštěstí nic neví, ale proto se tu nežije v menším napětí. Druhého syna poslala paní Štokmanová raději hned pryč, aby nepřišel do neštěstí. Taková je ženská představa o větším bezpečí. Co oko nevidí, to Němci nemohou zazlívat. Synovi to ovšem nedá. Pozdě v noci, když všechno spalo, se vrátí domů. Krade se nahoru jako zloděj a než vklouzne do vedlejšího pokojíku, uleví ještě jednou své zvědavosti. Viděl je, když přišli, ale kdo by to vydržel mít v domě dva puncované nepřátele říše, dva opravdové parašutisty z Anglie a neprohlédnout si je důkladněji. Naslouchá u dveří, ale jeho ucho neodkryje žádné tajemství. Nic než pravidelné, těžké oddychování. Stiskne kliku pustí mezi dveřmi trochu světla z chodbičky. Hltá ten obraz, který není k obdivu, spíš k politování. Dvě mrtvoly s tvářemi deformovanými vyčerpáním. Jako dva bratři, jeden pomalu přes míru postele, druhý nedorostlý. Oba s hračkami pro usnutí na polštářích. S odjištěnými pistolemi. Ani to vrznutí dveří je neprobudilo, ani světlo do očí. Kdyby místo syna paní domácí přišli Němci, museli by jimi důkladně zatřást, aby je vyvolali z bezvědomí spánku. Brzy ráno ještě za dostali snídani, jak se na hosty sluší. Spánek a po třech dnech teplé jídlo v žaludku. To stačí změnit obraz světa, ale počkat to na Oldřicha nemohou. Noc paní Štokmanová v obavách ještě přečkala. Dáli však už odvaha nevystačí. zo Zomikš, tedy zase vezme kufřík příručího Gerika, kufřík s jediným za to neprodejným vzorkem. Vysílačkou Mark 515 W. Co čeká dva jakž takž odpočaté teroristy, jak by je nazvali Němci? Jako obvykle, les od rozjednění do nové tmy. Vylezli nad Buchlovice, našli si vhodné stanoviště, aby z něho měli přetočíma silnici. Jednou se přece pechal, objevit musí. Neukázal se ani do večera, když na ně z mlhou začala znovu padat tíseň. Ale den tentokrát nepromarnili. V průběhu napjatého odpoledne se Gerick s rotmistrem domluvili na textu dvou radiogramů do Londýna. Torzo Zinku se chtělo pokusit o vlastní iniciativu poslat do Anglie hlášení o osudu skupiny a vyžádat si další instrukce a lepší adresy. Musí to udělat bez příkazu, bez souhlasu nebo aspoň vědomí svého nepřítomného velitele. Ale věděli, že je za to spíš pochválí, než pokárá. Pomalu. K nepřečkání pomalu se snáší do údolí večerní klid. Jenže s tmou vstoupilo do Buchlovic i staré, nezapuditelné napětí, Dva váhavé stíny se stahují k frontě domků a nastupují ke svému druhému útoku. Znovu se jdou pokoušet o dobití srdce ustrašené ženy. Jediný, kdo tu neústupně brání bezpečí domova, je pes. Pani Štokmanová se o to jen pokusila. Říkala jsem vám přece, že už nemohu. Veliký Mikš je zvenkova. Ten, aby nevěděl, jak zapůsobit nacit venkovských lidí. Pani, nechceme se vám tu už povalovat. To jedno vyspání nám snad pomůže přečkat dalších pár nocí v lese. Buď to vydržíme, nebo nevydržíme. Ale dnes potřebujeme od vás něco jiného. Máte rádio? Nedočka vypadne nadšený a iniciativní radiotelegrafista Gerik. Zaskočená paní neví honem, kudy uniknout z obklíčení. Nedopřávají jí k tomu čas. Mikš už vyráží znovu. Musíme se dnes domluvit s naším ústředím, za každou cenu, paní. Pro nás to je otázka života a smrti. A kde jinde to můžeme udělat než u vás? Oni nám řeknou, kam jít, kde jinde se uchytit. A vy pak budete mít od nás pokoji. Dorážejí na ní, zapřísahají. Co si má stará žena s těmi zoufalci počít? Nakonec jim ještě se vším pomohla. Grig chvatně instaluje na dvorku provizorní anténu. Pes šílí, jeho zuřivý štěkot otřásá celými buchlovicemi. Rozčílená paní Štokmanová se chytá za hlavu. Lehneš, potvoro! Musila ho zavřít do chlívka, aby byl od něho pokoj. S nervy na krajičku pak pomáhá tomu mladému umístit drátu zemění. Konečně budou z dvorku pryč. Konečně zmizí za dveřmi. Teprve teď si oddechne, že by je tu nenadála návštěva mohla natrefit. Odklidili se i se svým kufírkem do hořejšího pokojíku. Postel znovu neodolatelně vábí. Co to bylo těch pár hodin spánku, když mají za sebou takové manko? Peřina přitahuje jejich vystydlé kosti jako magnet. Na hodinku, na půl, jen pár minut se smět poddat sladkém dlobě. Mikšovi stačí zatnout zuby. I prvotřídní radiotelegrafista Gerik má v sobě dost pevné vůle. Jde jen o to udržet oči do kořán a čekat a čekat. Na hodinu dohodnutou s Londýnem je pořád ještě čas zatemnělé buchlovice usínají. I pes s hlavou mezi prackami se v chlívku umoudřil. Jen úzkost paní Štokmanové prodlužuje minuty na hodiny. Už aby byl pokoj. Už aby byli pryč. V takových chvílích se i vteřiny vlečou. Nějak vyplnit čas, něčím uspokojit nedočkavost. Malý četař nevydržel a položil na stůl kufřík, který sebou už tři dny vláčí. Mikšův pohled ho sleduje. Není zbytečně brzo? Naopak, málem bylo pozdě. Gerikovi hbité prsty kufřík rozevřou. A stanice mu z něho vypadne. Zbledlý Mikš raději přivzel vpadlé oči. Není toho už trochu moc? Není to k zbláznění? I Gerikovi se ruka roztřásla. Staví vysílačku na nohy, prohlíží ji. Ano, poutko zajišťující upevnění přístroje v kufříku se přetrhlo. Kdyby to byl jediný následek předvčerejší Mikšovi smůly na skalické silnici, pak by nebylo proč si dělat hlavu. Instole vysílačku a zapojí na síť. Ubezpečuje se. Anténa, uzemění, všechno v pořádku. Chodí na svých krátkých nohou v pokojíčku jako malé silné zvíře v kleci. Všechno v pořádku. Všechno v pořádku. Žádnou paniku. Čas přibývá po minutách. Za hodinu, za půl, za chvíli. Teď už si sedají ti ve ke svým silným stanicím a začnou vrhat do nočního éteru smluvenou volací značku. Začnou hledat zink, ztracený 1500 kilometrů od nich v temnotách protektorátu. Hlavy parašutistů se sklánějí nad přístrojem. Nadchází slavnostní okamžik. Pro tohle je sem poslali. A začátek byl mizerný. Teď na by se zas všechno spravilo. Po očima ručičku na hodinkách. Nakonec to četař už nevydrží. Napětí mu vyhnalo z hlavy mlhy spánku. Podaří se to hned dnes? V přístrojích začne škrtat a praskat. Snad se to povede hned na poprvé. Proč by ostatně nemělo? A i když ne dnes, tak zítra. Pozítří. Každý den v tuto hodinu budou naši volat a čekat na první zprávu skupiny Zink. Musí se to povést. Když ne dnes, tak zítra. Ale kde zítra? Jestli se paní Štokmanová nenechá znovu prosit. S tím se už nedá počítat. Musí to být dnes. Od toho je tu osud, aby přihrával těm, kdo jsou v nouzi. Před půlnocí se dal do práce cvičené smysly Williama Gerika, velmi mladého, ale přesto nejlepšího radiotelegrafisty z parašutistického kurzu, vylovili z toho nervy drásajícího zmatku v éteru několik zázračných písmen. P, R, V, D, E, A, A, I. Volací značka londýnských. Docela zřetelně ji zachytil. Než stačí zajásat, má je znovu. P-R-V-D-E-A-A-I. A opět. Chytnou se za ruce. Je to tu! Konečně první jistota. Už nebudou bloudit na zdar Bůh. Přece našli ruku, která je ode dneška povede přímo. Gerik chvatně vyladí vlnu, smluvenou pro komunikaci. Chystá se podat hlášení. Vysvětlit jim, jak tady dopadli postěžovat si, vyžádat nové instrukce, nové a spolehlivější adresy. Dole nemůže paní Štokmanová rozčílením usnout. To strach vzbuzující kvílení a pískání její neklid do sebe vpíjí jako houba. Ať už s tím přestanou, ať je konečně ticho, už jednou navštívil tenhle dům neštěstí. Nahoře Mikš podal Gerikovi papír s oběma radiogramy, sestavenými odpoledne v lese. Jak významný okamžik pro Zink, být tu všichni, celá skupina. Jaká pak skupina? Pro každého, kdo by je teď zahlédl, by vypadali jako dva tuláci, kteří se ztratili třetímu. Četař zručně a zkušeně odvisíla, Přepne na poslech. Nová, ještě vyšší vlna napětí. Nejdřív je zavolila nadějí, pak rozčílením. Nakonec tísní. Přístroj mlčí. Ani památky po nějakém ohlasu tam zdaleka Sklamání že Gerika, aby znovu pátral po volací značce. Ale i ta už z éteru vymizela. A přece je jisté, že ti ve Völlingemu sedí dál u svých stanic a snaží se je chytit. Stejně jako oni to dělají tady. Zkouší znovu. Nervozita si v něm vítězně klestí cestu. Mikšovi veliké pěsti se začínají svírat. To přece už není možné. Není? Za chvilku se Gerik dopátral příčiny neúspěchu. Kontrolní lampička, už předtím zesláblá, přestala svítit úplně. Anténa nefunguje. Přístroj není napájen proudem. Klidně to mohou položit. Dnes už se s Londýnem nespojí. O jejich starostech paní Štokmanová neví, ani by ji v tu chvíli nezajímali. Má dost svých vlastních. Myslí stále na to též. Musí rychle pryč. Hodí přes sebe plášť, vyjde nahoru. Najde je zdrcené, zoufalé. Neptá se na nic. Nic už od nich nepotřebuje slyšet. V její hlavě sedí něco silnějšího, než jejich zklamání. Strach. Gerikovi hladové oči se zoufale točí k postelím. Jen do rána, matičko, zaprosí i Mikš. Vždyť je to stejně už jen pár chvílek. Ne, už ani minutu. Nic s ní nehne. Soucit, prozby, přesvědčování, nic ji neoblomí. Nechci přijít i o druhého syna. A když se přesto bláhově pokoušejí přemluvit, popadne ten jejich krám, ten kufřík, kterým klidně ohrožují celou její rodinu. Vynese jim ho na dvůr. Tak. I pesí přišel na pomoc. Se zježenou srstí cení zuby a zatím jen varovně vrčí. Kdo ale zaručí, že nerozbouří ticho nenávistným štěkáním? Mikš s Gerikem si přiznali porážku. Dovedou přesto starou paní pochopit. Člověk jako ona má plné právo na strach. Tady se už opravdu nedá nic dělat. Pustila je z opatrnosti ven zadem, přes zahradu. Přikrčeni dvě černé skvrny na roztroušených bílých koláčích sněhu otiskují do něho tvar svých podrážek. Kradou se jako vyplašení zloději nahoru do vinic. Na svahu našli budku, něco jako kůlničku na nářadí. Když zloději, tak už do opravdy. Vlezou dovnitř, rozechvělí chladem i zklamáním. Vstrčí proklínaný kufřík mezi trámy, které se tu povalují. Co s tím teď? Všechny potřebné nástroje a všechny náhradní součástky zůstaly v bedně u kbel. Zbyla jim jediná, nepatrná naděje, Poskytnutá jim včera na večer celou, paní Štokmanové. Zkuste to kousek odtud nahoře u pana Hrabala. To je dobrý vlastenec. Ano, toho si schovají na zítra. Teď zatím studená bouda a kránu to, co se stalo pomalu jejich domovem. Les. A nekonečné hladové, nervy rozleptávající čekání objevíly se na silnici konečně z pása. Jejich velitel. Tak jako ten Browning je jistý, i vás máme za stoprocentně jistého. Lidé z Vřesovic, kteří měli prvního dubna co dělat ve Zlíně, se na večer vrátili domů s pochmurnou novinkou. Víte už o tom? Hlavy se dávají dohromady, šuškání letí od ucha k uchu. Po vesnici se to rozběhlo jako požár. Na zlínských nárožích a sloupech jsou vylepeny plakáty s fotografií mladého člověka. Pod ní je nápis Kdo ho zná? Z obyvatel zlína asi málo kdo, ale tady ve Vřesovicích skoro každý. Ta tvář s mohutnými natočnicovými oblouky. To je přece Olin Pechalů, ten, co v 39. utekl do Anglie. Jen tři dny chybějí do třetích válečných velikonoc. Nikomu se s tím před svátky nechce nahoru k Pechalovým rodičům. Lidské starosti se neohlížejí na roční dobu. Neřídí se mírou lidských ohledů. Mají svůj vlastní řád a jejich příchod byl už dávno určen tím, čemu se říká příčinná souvislost. Začalo to v Londýně. První otázku by bylo třeba položit tomu, kdo pro Pechalovu legitimaci vymyslel místo narození. Další už lze adresovat jen osudu. Kdyby byl polský pilot neschodil skupinu zing na Slovensku místo na Moravě, nedošlo by k nešťastnému přechodu hranic. Ale když už se to stalo, pak stačilo, aby se Pechal nezdržoval zbytečným zakopáváním aktovky u samých hranic a nebyl by se pravděpodobně střetl s německou hlídkou. A i v tom případě měl střílet hned, a ne až když mu sebrali legitimaci. Měl všechno riskovat a zastřelenému ji vzít. To všechno je ovšem uvažování s křížkem po fúnuse. Všechno se mohlo udát tak, jak se událo. A žádná katastrofa z toho nemusela vzejít. Stačilo, aby Němci v Pechalově legitimaci našli jiné rodiště než osvětímany. Tři kilometry vzdálené od skutečného. Nepřátelský agent se tedy sotva objevil a už za sebou nechal dva mrtvé. Němci ještě vůbec nemají potuchy, kdo to je. Odkud přichází? Ale o jednom by už vědět měli. S tím chlapíkem to nebudou mít lehké. Udělat všechno, co udělat mohli. Kraje je alarmován, fotografie z legitimace rozmnožena, Gestapo všude vylepilo plakáty, chodí s obrázkem pomalu, dům od domu. Mnoho si od toho neslibují. Mají už s českými palicemi své zkušenosti. Německá důslednost si však vyžaduje, aby nic nebylo vynecháno. Dokonce ani takové místo, kde by podle všech předpokladů měli mít nejmenší čáku na úspěch. Osvětimany Jeden z osvětimanských strážců protektorátního pořádku dostane na stůl parašitistů v obrázek. Střetne se na něm s výzvou širokého čela a velkých rozevřených očí. Jako každému, kdo na tu fotografii pohlédl, i jemu se musí zdát, že na silných hrtech toho na obrázku se usadil ironický úsměšek. A jako každý jiný by teď mohl zakroutit hlavou a říci, neznám. Osvětimanský četník však patří mezi ty, co přihrávají náhodám. Mezi podmínky, bez nichž by se náhody nemohly uskutečňovat. Tenhle? To je přece pechal. S tím jsem sloužil na vojně. Až dosud pronásledovalo pechalovu skupinu neštěstí. Tím, že řekl, co říci nemusel, četník udělal z neštěstí tragédii. tak si náhoda počíná pouhých pár kilometrů od Buchlovic. A tady? Před domkem Buchlovického hrabala přešlapují dva. Rozložitý mladý muž a mladíček, sotva odrostlý škole. Začínají znova. Dopadne to tady líp než u štokmanů. Pro hrabalovi překvapené oči vypadají málo důvěryhodně. Zanedbané tváře, uválené kabáty, boty pokryté blátem. Daleko hůř však vypadá to, co říkají přišli z Anglie, mají zvláštní poslání. Dostali se do nesnází a nutně potřebují odpočinek a pomoc. Hrabal naslouchá vábení sirén. Myšlenky se mu rozbíhají do všech stran. Pokouší se sehnat je zase dohromady. Co to vykládají? Vlastenec? má někdo syna, jako je Karel? Ale opatrnost vyžaduje všechno dobře napřed uvážit. Jediný ukvapený krok dnes může stát člověka krk. Posílají je k němu štokmanovi. Dobře, a proč u sebe nechali sami? Ti dva pochopili, co se v něm děje. Zažili přece ukázku dnes v noci. Ponecháli se ale takový myšlenkám volnost a čas, dozrají tak, že potom už je pozdě s nimi bojovat. Zesílili na lehání. Připomínají mu jeho Karla a jejich setkání s ním v Anglii. Konečně to k něčemu vede. Hrabalovi se v hlavě pomalu jasní. Provokatéři! Všechno, co říkají, je jenom gestapácká lest. Past! Mikšova mysl naštěstí nezahálí. Vášky se jasně začaly naklánět na nesprávnou stranu. Slova jako závaží už nestačí. S tím člověkem se rychle musí něco udělat. Vezme hrabala stranou. Rozepne svrchní kabát. Pod ním bleskne modř Browningu. Pane hrabal, jako je jistý ten Browning, máme i vás za stoprocentně jistého. Gesto jako na divadle. Hrabal však přesto neví, co si počít. Takové jsou chvíle, kdy si člověk volí svůj osud. Vykládají, že znají Karla, ukazují anglické zbraně. Chtějí, aby je ukryl i s tou jejich vysílečkou. Nejme tomu, že to, co říkají, je pravda. Němci dnes zabíjejí za daleko méně. A co když to přece jen jsou náhončí gestapa? Odmítnout a udat je. Jediné, čím člověk může u Němců vykoupit svůj život. Zavolat na ně četníky a žít potom s vědomím těžké chyby. Ukáželi se, že přeci jen byli těmi, za něž se vydávají. Hledá kudy ven z bludného kruhu. Kdo nezná přímou cestu, chodí o klikami. Hrabal se domnívá, že našel kompromis. Ukryt je u sebe, k tomu nemá dost odvahy. Slíbili jim něco jiného. Postará se o tu jejich vysílačku, co leží v budce na jeho vinici. Přenese ji odtamtud na nějaké bezpečnější místo. Spokojili se i s tím málem povzbudilo ho to tak, že jim dovolil, aby se u něho dali trochu do pořádku. Vždyť už jenom vzhledem by lákali každého četníka, aby je zastavil. Potom se oba o kartáčovaní a oholení parašutisté odsnou zase doma, v mokrém lese. Mají tu o čem přemýšlet. Tak takhle vypadá protektorát. Ne otevřená náruč, ale strach. Schoulili se v závětří k sobě. Brání se nákaze strachu. Aspoň kdyby tu s nimi byl nadporučík. Upírají nevyspalé, krvavé oči k silnici. Je chladná, vlhká a opuštěná jako oni. A nedává jim žádnou naději. Troška tepla od štokmanů nevydržela dlouho. Mlha jim znovu rozleptává kosti. Smrkají, kašlou, zoufali by potřebovali, aby tahle bída už jednou skončila. Než z toho nakonec ještě onemocní. Ale zatím se z lesa dostat nemohou. Musí v něm vydržet, dokud si nebudou jistí, že pechal už opravdu nepřejde. Příští ráno se Hrabal ujistil, že kufřík parašutistů v burce je. Není mu z toho dobře. Doufal tajně, že do rána se to rozplyne jako noční můra. Kufřík tu však leží jako připomínka i jako hrozba. Měl by tedy teď udělat, co jim slíbil. Jenže ráno nebývá vždy moudřejší večera. Pochyby v něm znovu bují, zahrávají si s ním jako s míčem. Chvíle, kdy byl přesvědčen, že jedná správně, je zasunuta horou nových starostí. Nakonec cítí, že na to sám nestačí. Neunese to. Potřebuje někoho, kdo by mu s břemenem pomohl. Nemusí hledat dlouho, ani daleko. Má ho po ruce, doma v Buchlovicích. Podroužkou nejpřísnějšího tajemství se svěřil svému známému, zdejšímu četnickému strážmistrovi. Ale zvlášť se mu neulevilo. Četník sám je z toho vedle. Parašutisti! No, pozdrav pámvu! Výsledkem proto nemůže být nic než další kompromis. Odklad. Má toho na celý další dlouhý den. Gesta přece zná v případ. Co když je to všechno jen jejich hra? Co když se ti dva opravdu snaží přimět ho, aby zapomněl na opatrnost? Stačí jednou se splést, jenom jednou se nechat vylákat. Do večera se v něm pochyby rozbujeli jako nádor. A když po setmění zaslechne na vinohradu u budky podezřelé pískání, nikdo by mu už nedokázal vymluvit, že to nejsou provokatéři. Vydrží to ještě do rána. Pak pro změnu putuje na četnickou stanici Hrabalova manželka. On sám má už nervy na drans. Stačí několik jejich slov a i vrchní strážmistr ztrácí hlavu. Z bludiště pochyb a zmatku nenachází jiné východisko než telefon na gestapo. Poslední brzdy byly uvolněny. Teď to poletí z kopce. Jsou tu jako na koni. Jen dojeli a s Bohem klidné svědomí. Provokatéři, zuřivá psí dychtivost, s jakou jdou po těch dvou, dokazuje, že byli praví. Četníkovi z toho teče do bod. Obvinili ho, že podal hlášení záměrně pozdě, aby podezřeli měli čas zmizet. Hraje teď i o svou vlastní kůži. Chlácholí je, jak dovede. Že chtěl teroristy dopadnout sám? Naivní pokus. Jen tím přilil olej do ohně. Hrabal teprve teď poznává, do jakého soukolí se dostal. Drtí ho to jako mlínské kameny. Jedním je svědomí, druhým obava, co udělají s ním. Zatím ho jim přinutili, aby se ke všemu přiznal. A hned vědí lépe než on, jak se věci mají. Dva neznámí. Co by jim chtěl namlouvat? Jedním z nich je určitě jeho Karel. Odvedli hrabala na vinohrad, aby jim ukázal skrýž budce. Dostal přitom rozkaz, jak se chovat. Je pravděpodobné, že se Karel pokusí dnes noci přijít. Kdyby to opravdu udělal... Musí mu jít otevřít. Musí ho zabavit nějakými řečmi, aby gestapák, co bude stát za ním, si to mohl s Karlem vyřídit. Hrabalovi ze všeho praská lava. Jediné, co ví bezpečně, je, že Karel v noci nepřijde. Ale co pak je takový rozdíl mezi synem a cizím člověkem? Jde-li o to vydat ho jim? Ničemu se nevyhnul. Aby nebyl ohrožen sám, ohrozil druhé. Hledal záchranu a našel past. Vydržel to v sobě nosit až do noci. Když se s ním vrátili domů, zkusil svou poslední možnost. Vyprosil si od nich chvilku klidu. S netečností až příliš velkomyslnou mu dovolili odejít do kuchyně. Věděli, že nemůže utéct z domu, ale nenapadlo je, že by se mohl pokusit o únik z jejich pasti. První, po čem v kuchyni hrabal sáhl, byla břitva. Rozevřeli a tentokrát bylo jeho rozhodnutí pevné. Přiložil si ostří ke svému hrdlu. Jeden si tedy už zvolil svůj osud, ale hrabal to je jen epizoda v hlavním ději. On je jen první z obětí, které od této chvíle na sebe jako korálky na šňůru začne skupina Zink navlékat. V Buchlovicích jde pořád ještě o ty dva. Čekají na velitele už třetí den, jako by čekali na zázrak. Teď už je jisté, že se neobjeví. Stejně tak jsou si jisti, že zbývá už jen jediné místo, kde by se snad o něm ještě mohli něco dozvědět. Náhoda se postarala, že si včas povšimli podezřelého ruchu kolem budky. I řekl otec služebníkům svým, přineste to roucho první a oblečte jej a dejte prsten na ruku jeho. A přivedou se to teletučné, zabíte a hodujíce, buďme veselí. Nebo tento můj syn umřel a zase ožil, byl zahynul a nalezen jest. I počali veselí býti. Evangelium svatého Lukáše kapitola 15, verš 22, 24. K čemu dnes může sloužit biblické podobenství? Jedině k určení rozdílu mezi oběma podobnými ději, k poznání, kam až se svět od biblických dob dostal. Z mrtvých Oldřich Pechal nevstal, třeba k té smrti už nemá tak příliš daleko. Byl sice znovu nalezen, ale brzy bude opět ztracen. A veselice je tady už dnes jedna nacistická formule, denně uváděná do praxe. Za syna odpovídají jeho rodiče a brzy bude odpovídat celé příbuzenstvo. Teprve s příchodem tmy se vysoký mužský stín odvážil opustit záštitu stromů lesa Brusnice. Přeskočí potok. Stekající z hora od pěti žídel. Tohle je jeho kraj. Tady zná každý metr půdy. Tady nemá strach. Nemusí se bát německých hlídek. Toto je domov ztracených synů. Je tu jen jediná překážka, kterou je ještě třeba zdolat. Svědomí. Sem přijít nechtěl. Plouží se vlhkou trávou, šlape opatrně po hroudách, přidává další vzorky moravského bláta na kůži anglických šněrovacích bod. Od zhora odstupav se není čeho bát. Jedinou nesnáz by mohl způsobit pes. Krade se, jak se v posledních dnech kradl už tolikrát. Rozdíl je v tom, že tentokrát ví, že nebude muset o číslo dál. Ani zklamání se nemůže opakovat do nekonečna. Tak vypadá návrat po třech letech. Ne se slávou vítěze, ale z okovy bahna z nočních cest v kolenou tíhu beznadějného putování. Po druhé se přechod povedl hladce. Už nemusel na hranicích nechat za sebe mluvit pistole. Nebezpečí číhalo tentokrát dál. Na prahu domovů, které se zhrozily večerního hosta, u dveří zavírajících se před tím, kdo nese napsáno na čele Pozor! Smrt mi jde v patách! Nikde ho nechtěli. Byl v hradišti byl všude, kam mu Londýn radil jít a všude se stejným výsledkem. První překvapení se po každé změnilo v leknutí. Rozpaky a uhýbání v nezastřený strach. Nikde se nesetkal s trochou odvahy. Teď je tady, v končinách, kam člověka vodí jen nejvyšší nouze. Přišla rychle, daleko dřív, než by čekal i ten největší pesimista. Už rozeznává černou skvrnu stavení těsně při silnici. Nad neprůhledným údolím leží zamlklý večer. V takovém ovzduší se stracencům těžko šlape půda domova. Jde po ní nesmírně opatrně, s obavou, aby ji ničím neohrozil. Blíží se, zlehka našlapuje. Nikdo ani nejspolehlivější soused nesmí tušit, že sem přichází nadporučík Československé armády v Anglii. Stíhaný gestapem pro vraždu dvou německých hlídek. Kraje jeho dětství lidé, kteří se vracejí, obvykle vzpomínají. Měl by si připomenout klidné časy ještě před pouhými čtyřmi lety, zajít ještě dál do dnu mládí bez stínů starosti. Do času, kdy jako školák trávil prázdniny na letíně při sbírání mladého dubového listí. Ale on se nezabývá vzpomínkami, i když by potřeboval něčím ukrátit lhostejný čas, který se nevrátí zpátky kvůli jednomu stroskotanci. Všechno je tu, jak bývalo. Rodný dům stojí dál. Tak, jak stál. Při pravé straně silnice. Okna podle předpisu zatemněná. Blíží se k němu zadem, jako zloděj. Dovede si jasně představit, co se za těmi okny děje. Už napřed je všechny vidí. Otce, matku, bratra Klementa, co byl v 39. příliš mladý, aby mohl odejít s ním. Za chvilku bude rodina opět celá. Sem ho snad nepředešel strach. Na ztraceného, zkrachovalého a znovu nalezeného syna je přesto vybaven až příliš dobře. Mnozí, kterým se nepodařilo jako jemu zmizet za hranice, by s ním teď leco rádi vyměnili. Jedni by možná nejdřív hmátli do jeho kapes, napěchovaných tisícovkami pro domácí odboj. Ti druzí třeba raději po nabitých revolverech. Jen pro jednom by se nejspíš nehnal nikdo. Po pouzdru s tubouci Jankály výbavě pro nejposlednější potřebu. Ale muži, který je už na dosah domova, jdou hlavou docela jiné myšlenky. Za chvilku se obejme se svými rodiči. Nedočkavost ho začala pohánět. Přestane váhat, probrodí se vlhkou tmou a stane ustavení. Čeká ho tu přivítání, na které nepomyslel. Srnka. Ochočené zvíře se jde pro pohlazení k tomu, koho by si už nemělo pamatovat, Parašutistova ruka se rozechvěle dotýká hrubé srsti. Sám na sobě v uplynulých dnech poznal, že v protektorátě jsou na tom zvířata neskonale lépe než někteří lidé. Takže okamžik, jimž vrcholí tento den, složený z obav, naděje, nejistoty a strachu, okamžik, který nikdy neměl přijít, je konečně tady. Scéna rodinného dramatu se otvírá. Chvíle rozhodující o životě a smrti by mohla svým průběhem připomínat i scénu z banálního filmu. Přesně tak, jak by to divák očekával, po opatrném, skoro bázlivém zaťukání na sklo zatemněného okna, po vteřině napětí vyhlédne škvírou vedle záclony tátova tvář. A opět, jako ve filmu v dalším zlomku času, ustoupí úžas sebevládě a pohyb rtů nakreslí pro toho venku, obrys křestního jména. Oldřich. Po třech letech je Pechalova rodina tedy zase pohromadě. Kolik příležitostí pro velká slova a projevy dojetí. Otec, matka i mladší bratr se však jen pokoušejí hledat radost v něčem, co by pro ně mělo znamenat jen strach. Viděl tě někdo? Zpamatuje se konečně otec. Oldřichovo zavrtění hlavou by je mělo ubezpečit. Spolehněte se. Pak matka sepne ruce. Chlapče nešťastný. O svém neštěstí nadporučík ví, ale co o ně mohou vidět oni? Jeho podezření, jeho zaražená tvář jim prozradí pravdu. Nakonec si o tom neslyšel. Klement na sebe. Němci o tobě už vědí. Všude jsou plagáty. A jiný pechal se dívá na to nefalšované zdrcení. Na hrůzu, která konečně vstoupila synovi do očí. Tak ty opravdu o ničem nevíš. Po tříletém odloučení by se teď mělo mluvit o jiných věcech. Nahromadilo se toho tolik za tu dobu, ale na nic není čas. Na nic, než na tu ránu palicí. Kruté probuzení. Parašutistův sen o chvilce odpočinku doma, o načerpání nových sil v šalebném bezpečí rodiny se rozplynul při prvním nadechnutí. Teď už v tom není jen on sám. Teď už v tom budou všichni čtyři. Je to k zoufání, Poslední naděje, které se mohl ještě držet, mu protekla mezi prsty jako voda. Ve vlasti vás lidé přijmou s otevřenou náručí. Ovšem, pravidla konspirace říkají jasně, vyhýbat se příbuzným a přátelům je přece samozřejmé, že u těch se gesta poukáže nejdřív. Pokouší se sám před sebou se obhájit. Ano, ale když se člověk odstne sám úplně na dně, když všichni ostatní mají strach, jak mohl vytušit, že jeho totožnost bude tak brzy odhalena? Běh věcí se opravdu mění od hodiny k hodině. Ale jak měl vědět, že to všechno ho sem předejde? Otec a syn proti sobě řídká ukázka dvou opravdových chlapů. A přece je oba zlomilo zdrcení. Oldřich Pechal, dvojnásobný vrah, který nemá u Němců nejmenší naději, se pokouší svou rodinu přesvědčit. Zapřísahá se, že je nepřešel ohrozit, že tohle nechtěl. Kdyby mohl jen tušit, kam až věci dojdou, byl by raději zašel někde v lesním houští jako nemocný pes. Mluví docela zbytečně. To oni přece vědí. Nejde o to, co se stalo, ale co se má stát. Co s pohromou, která se na ně snesla a které teď musí čelit. Pechalovi jsou lesácký rod. Les je jejich osudem. Mladý Klement je dnes už 22-letý lesní praktikant. Tři roky myslel na staršího bratra jako na hrdinu. Neodešel snad za hranice, aby se postavil se zbraní v ruce proti uchvatitelům. A teď se dokonce odváží vrátit se domů. Do vlasti. Tohle si mohl myslet ještě předevčírem. Ještě včera. Jenže teď, dříve než je splna pocítí sám, si může i u bratra ověřit, jak člověka zdrtí tíha strachu. I iluze o odpočinku se v ní zroutila. Jenže přepich slabosti si voják smí dovolit jen na chvilku. Ještě dávno nevzdal boji, ještě si dovede zakázat sebelitování. Kdo je první na řadě? Ten, kdo ohrozil, nebo oni, lidé bez viny? Na ně je třeba myslet. Hlava překotně pracuje, hledá východ z bludného kruhu. Já jdu. Už si nevezmu nic na svědomí. Bát se nemusíte. Nikdo mě neviděl ale přesto se musíte zajistit. Němci po vás určitě půjdou. Zastaví ten překotný proud slov, zachytí se pohledem otce. Nejtěžší to bude s ním. Tatínku, musíte to udělat. Musíte mě jít udat. A všichni. Hned ráno. Že jsem tu byl, že jsem se pokoušel, ale vy jste odmítli. Rozumíte? Vy jste mě nevzali. První se nad tím nápadem pokřižovala matka. Hochu, co to říkáš? Hajny stojí jako starý dub. Dívá se do synových rozšířených očí, zapadlých do hlubokých jam. Vzbouří se v něm pechalovská krev. Já a jít udat vlastního syna. Zbláznil ses. To raději přijdu sám o hlavu. Zase jedno marné gesto. Protože o tu hlavu teď může přijít nejen on, ale každý z jeho rodiny. Sen mladého pechala o spánku ve vlastní posteli tedy skončil. Jak ho lákala, tak ho teď domácí půda pálí pod nohama. Každá minuta navíc může teď všem přijít draho. Hned večer se rodina se znovu nalezeným synem opět loučí. Sledání bylo krutě krátké, bez oslav, bez veselí, bez hostiny. Pro biblického ztraceného syna bylo zabito tučné tele. Tomuhle ani šat nesměli poskytnout jen starou pokrývku. Za to ložnici bude mít prostornou. Nepřehledný les obrůstající svahy chřibů. Nikdo se v něm nevyzná lépe, než Oldřich Pechal. Syn vřesovického hajného. Jedině snad hajný sám. A jestli tam v noci půjde doprovodit svého sotva nalezeného a už zase ztraceného bratra mladý Klement, tak jenom proto, aby věděl, kam za ním má chodit. Chystá se tu něco jako moderní obdoba Podkarpato-ruské šuhajovské legendy. A tragickou synovou návštěvou se překvapení ještě nevyčerpala. Podle Oldřichova upozornění se dají čekat ještě další hosté. Jeden se tu ukáže dokonce dříve, než by byl kdo čekal. Stejně opatrně jako přišel, se pechal, vykrádá ven, na dvorek. A tam se bez varování srazí s nějakým cizím stínem. Gestapo. Samotný člověk. Takhle, že by ho podceňovali. Už má prsty na pažbě revolveru. Poznali se i hned. Naštěstí pro návštěvníka a k Pechalovu většímu neklidu. Návštěva bydlí jen kousek odtud, dole ve vsi. A nepřišla za parašutistou, ale za hajným. Štvanec přemáhá nepokoj. To jste vy? Nejde za vámi nikdo? Z návštěvníka dýchne úžas daleko větší. Tak ty se zvrátil, Oldřichu! Sluch pátrá v tichu, oči probudávají tmu. Ano, jsem doma. Na dobro? Těžké oči spočinou na příchozím. Ne, musím zas utíkat. Ole, se netrpělivě ke dveřím. Umíte mlčet? Je to k nevíře. Co jiného než domov mohlo ve starých dobách poskytnout člověku nejlepší ochranu. Ale ze všech dřívějších jistot a samozřejmostí udělala německá válka iluze. Dobře, když už tedy národní dům, pak je tu přece o pár kroků dál jiná možnost. Obydlí provdané sestry boženy. Ta však čeká dítě. Tak tedy kupy jiných známých povřesovicích, jenže lidé jako pechal si už nemohou nic namlouvat. Falešná legitimace, špatně vyrobená v bezpečné dálce tisíc mil a nešťastně ztracená pár kilometrů odtud ho odsoudila k roli štvance. Starý pechal si namáhá hlavu, hledá východisko. U by zatím byl dřevěná bouda na Nové Louce. Je v ní místnost prohajné, Dá se tam i přespat. To je názor otce. Syn však nemá důvěru ke čtyřem stěnám. Raději někde v křoví, odkud může, máli trochu štěstí, spíš včas utéct. Dohodli se, že bouda bude sloužit pro odkládání zásob. A jídlo bude zatím to jediné, co znovu ztracenému synovi nebude chybět. Je tu Pechalova hájovna a je tu řezník Žižlavský. Božený manžel. Kapitola čtvrtá návštěvy. Pechal tím byl strašně zdrcen. Jeho bratr nás zavedl k němu do lesa a tam jsme spali ještě na sněhu. Ráno nám Pechal řekl, náš úkol je skončen. Nedá se nic dělat. Každý se musí protloukat na vlastní pěst. Kdo má nějaké známé, ať se u nich uchytí. Adresy z Londýna nemají cenu. Nikdo z nich nechce pomoci. Každý má strach. Aspoň kdyby nás byli vysadili na určené místo. Bylo by to s námi dopadlo lépe. Z výpovědi Williama Gerika před československými úřady po válce. Válka to je nekonečná řada protikladů. Ve třetím válečném roce se nedostatek potravin nahrazuje nadbytkem Hesel. V protikladu k této skutečnosti se nacistům podařilo uvést v život staré heslo o jednotě měst a venkova právě na podkladě nedostatku jídla. Dení osminka vodnatého mléka s deseti dekagramy másla týdně na osobu je příděl stejně hladový ve městě jako na venkovské městečku. Rodina koryčanského učitele Cyrila Žižlavského by na to měla být stejně bídně jako statisíce jiných. Nemít výhodu vlastního vyživovacího zázemí. Tím jsou vřesovičtí příbuzní deset kilometrů odtud po silnici kroutící se na svazích lesnatých chřibů. Pro mléko, vejce a máslo je kompetentní rodina Pechalových. Pro maso a tuky si učitel jezdí k bratru Janovi, vřesovickému řezníku a manželu Boženy Hajných. Tím se dopouští jen zločinů proti hospodářství Německé říše. O té větší hře, v níž se za prohru platí životem, učitel zatím nemá tušení a začaly mu velikonoční prázdniny. Využívá jich, na zelený čtvrtek sedne na kolo a vyšlapety ty nesčetné zákruty svahu až k sestupu do Vřesovic. Uskály v zatáčce silnice kousek nad hájenkou proti němu vystoupí muž s puškou. Není proč se lekat. Jeden má učitel zatím čisté svědomí, jednak už z dálky je vidět, že je to tchán jeho bratra, vřesovický hajný pechal, ten, kterého Žižlavský jede navštívit příbuzenskou konverzaci zahájil hajný trochu nezvykle. Oldřich se vrátil. Oldřich? Učitel málem pustil z rukou řídítka. Je inteligentní, usuzuje rychleji. Umí si dopředu představit, co ta tři slova hajného mohou znamenat. Pechalův vysvětlující dodatek je proto zbytečný. Potřebuje pomoc. Zbytek cesty absolvují oba muži v tichém rozhovoru. Kdo by je z dálky pozoroval, hádal by, že si vykládají o rodinných věcech. Také by to uhodl, nevěděl by však, že kromě toho uvádějí znovu v život druhou půlku hesla v této válce, zvlášť zapomínaného. Jestliže platilo jeden za všechny, pak tím spíš musí platit všichni za jednoho. Toho dne přidali učitelovi k aprovizaci jedno břemeno navíc. Nelze říci, že by se toho dne u roztrhl z hostipitel, ale k večeru se objevili dva další. Nepotřebovali vůbec promluvit. Hajny se na ně jen podíval a poznal to též, co u syna. Stejně vyhaslé tváře, stejný hlad po spánku. Od hlavy k patě stejné stopy po nedobrovolném životě v lůně přírody. Oldřich? Jeho váhání nemá nic společného s podezíravostí. Tady se už nebudou opakovat obavy z provokatérů. Oldřich ho na jejich příchod připravil. Tady by zbídačelý Mikš se stejně zbídačelým Gerikem nemohli vzbudit strach. Ten přišel už 24 a hodin před nimi. Podrobujeli je tak dlouhé a mlčenlivé prohlídce, pak ho k tomu vede spíš soucit. Tohle jsou tedy ti, co si přišli domů pro stejný osud jako jeho syn. Jednoho je málem ještě větší kus, druhý zas je o hlavu menší a snad ještě mladší než jejich Klement. S takovými chtějí páni v Anglii něco z moci proti Němcům. Klement vás k němu dovede. Nakrmí je a zavolá synka. Nepotřebuje být prorokem, aby věděl, že tahle různorodá dvojice si nemůže dělat o mnoho víc nadějí, než jich má Oldřich sám. To, co on teď dělá v lese, dělá doma i celá pechalová rodina. Rozbíjejí si hlavu o zeď hledají, jak uniknout z kruhu stále víc se užícího. Když už Němci vědí, kdo jim zabil ty dva na hranici, když tuší, kam nejspíš by si pro něho mohli dojít, proč tedy nejdou? Potom Klement odvádí ty dva zdeptané přízraky teroristů k jejich stejně rozvrácenému veliteli. 22-letý Klement prožívá po svém první těžké chvíle. Až do včerejška žil jako všichni mladí z okolí. Po vzrušeném 39. roce po krátkých nadějích a rostoucí řadě zklamání, při neustále drtivějším tlaku okupantů začal přijímat věci, jak jsou. I za války se musí žít. Vždycky a všude si mládí dovede najít cestu k úniku. Lesnický praktikant Pechal nepotřeboval hledat dlouho. Les a sport. Vyzná se v lese a vyzná se ve sportu. Odbíjenou umí hrát jako málo kdo tady. Kluci z vesnice za ním běhají jako pejskové. Prali by se o čest stát se jeho žáky. Jenže teď vede do lesa dva další nepřátelé říše a vstoupil tím tedy do hry, v níž neplatí žádná sportovní pravidla. Provlhlá půda smíšeného lesa, tam, kde větve jehličnatých stromů zajišťují stín, mokvá ještě koláč z zbylého sněhu. Třem zoufalcům, kde zasvítání pára od úst. Mlčí. Všechno už bylo řečeno. Před nimi nic, za nimi řada neštěstí. Stroskotání je úplné. Materiál ztracen nebo zničen. Spojení neuskutečněno. Gestapo v patách. Hůř to už dopadnout nemohlo. Každý na vlastní pěst, řekl velitel. Ve chvíli vrcholící deprese ztratil hlavu, přestal velet, přestal být oporou. Dva zoufalci oddychují pod mokrými větvemi. Nevědí kam s očima. Nemohou se dívat na trosky třetího. Náraz, desetkrát silnější, než jaký zakusili oni, mu vyrazil dech a vzal poslední sílu leží v tom mizerném, stokrát prokletém lese a nezmohou se už ani na kletbu. Každý na vlastní pěst. Ale kam? Všichni tři přemýšlejí o svém příštím cíli. Pechal to dělá nahlas. Já tady ještě zůstanu. Odkopne zvlhlou pokrývku, vstane, aby rozhrnul baldachín větví. Dívá se někam mezi pokroucené kmeny, jako by jeho strhané oči dokázaly ještě proniknout mlhou studeného jarního rána. Musím vidět, co se stane s našimi. Kdo by si tady troufal na planou útěchu? Mikšovi ani Gerikovi není dobře. Když se ale podívají na strhané rysy člověka, kterého musí na slovo poslouchat, na zoufalou bezmoc té chlapské postavy, cítí krutost rozdílu. Jejich rodiny mohou zatím klidně spát. Gerik tajně doufá, že s ním to takhle nedopadne, ale kuráž ho po takovém ránu opustila. Také rotmistr by rád něčím potěšil jeho jazyk je svázán bez nadějí. Každý sám, ano. Ale kam? Domů? Otřese se. Před sebou má důkaz, kam to vede. Arnošt Mikš patří k lidem, co se dovedou rozdělit i o málo s tím, kdo nemá vůbec nic. Vyhrabe z kape z notýsek, listuje. Ukáže adresu ve zkratkách. Napište si ji. Oba. Půjdu to zkusit tam. Kdybyste sami nenašli nic lepšího, můžeme se tam sejít, nebo aspoň nechat o sobě zprávu. Nastává čas loučení. Pomůže mu to, budou-li se dál dívat na jeho bídu. I prostydlá půda lesa je už začíná pálit pod nohama. Ráno na Velký pátek se větší část skupiny Zink, Hromotluk Mikš a malý četař Gerik, vydali s pokleslou myslí na cestu k Brnu. V nejvyšší čas, loď Zinku se už začíná potápět. Možná už jenom den a klesli by s ní na dno už tady. A zase mají týž pocit jako při své prvé cestě vlakem. Je to jako doušek alkoholu. Na chvilku je to skřísilo. Kolo se opět začalo točit. Život to je ustavičný pohyb. Běžící krajina za oknem vagónu. Nové a nové tváře na lavicích. Jen se u ničeho nezastavovat. Pak to točící se kolo přešlo svůj vrchol. Na řadě jsou opět pochyby. Ještě ve vlaku se dotmistr svěřil četaři. Ta adresa, to je snoubenka. A kdo může naslepo zaručit, že je bude moci ukryt oba? I tohle ještě malý Gerix nese. Snad je to jen poslední záchvev neústupné smůly, která jako raněná šelma kousá, dokud může. Dojela s nimi i na brněnské nádraží. Tady se Mikš postavil před zmrzačenou, protektorátní železniční mapu, aby si našel vlak, který by ho odvezl k té snoubence. A zjistil, že obec v níž dnes byla Němci v 38. zabrána a leží teď v sudetech. To už je trochu tvrdá rána pro jejich krátkodobí, jen uměle při životě udržovaný optimismus. Zasáhla je jako řítící se balvan. Zase riskovat jako u skalice, kvůli naději, která vůbec ani nemusí naději být, Jestli se lidé bojí tady, v protektorátě, pak tam mezi Němci se budou bát dvojnásob. Mikš se dívá na Gerika a Gerik na Mikše. Rozumějí jeden druhému. Jak předvídal Pechal, každý se musí postarat sám o sebe. Hazardní hra, při níž se výsledek dá uhodnout ještě hůř než v kartách. Je snad Četař tak okázalý klidný, protože má schované ještě nějaké eso v rukávě? Dokonce dvě ale ještě nejistější než to rotmistrovo. Také adresy. Jedna z nich patří člověku, kterého nezná, o němž nic neví a o kterém slyšeli jen jednou v životě. Teprve před několika dny v Anglii, když se kuchař Svobodník Žežula přísně důvěrně dozvěděl, že jeho kamarád Gerik poletí domů jako parašutista se zvláštním posláním. Kdyby se přitom někdy dostal do Prahy, Nezapomeň se podívat k mé matce a vyřídit jí ode mne pozdrav. Je porodní asistentkou a bydlí na Václavském náměstí v čísle 35. Teď se tenhle žert stává pro četaře Gerika něčím smrtelně vážným. Neví, kam jinam se vrtnout. Už mu zbývá jen Praha. Třeba se ta paní Žežulová smiluje nad kamarádem svého syna. Adresa jako adresa. Naděje jako naděje. Růžově to s nimi nevypadá, ale jedna z nich by se snad při troše štěstí mohla stát cestičkou, která je vyvede z bludiště. Vyměnili si ty adresy, jako si kluci vyměňují známky. Václavák za sudety. Podívej, utěšuje veliký rotmistr malého četaře. Uděláme to takhle. Já se pokusím v těch sudetech a hned jak jen trochu očuknu situaci, tak bych přijel za tebou k té paní Žežulové. Růžové to s nimi opravdu není. Ale ztrácet hlavu jako pechal zatím nemusí. V boudě na Nové Louce našlo gesta po gumák a půlku bochníků chleba. Když chléb přinesli zpátky do hájovny, přilehl řez přesně k druhé půlce pecnu, která zůstala u pechalů. Tak byl hajný usvědčen jedna z pechalovských legend. Vilém Gertík, obchodní cestující z Brna, odjíždí z tohoto města za jediným obchodem. Do něhož se agent, jako on, v protektorátě může pouštět. Časy jsou zlé. Cestujícím agentům odzvonila nejposlednější německá vyhláška o přihlašovací povinnosti osob bez pevného pracovního poměru. Kdyby se teď ve vlaku objevila kontrola, jediným artiklem, který by mohl předložit, by byl jeho nabitý revolver. Časy jsou zlé. Celou tu dlouhou cestu do Prahy zmítají cestujícím dva pocity. Jedním je samozřejmě únava, hlava mu ustavičně padá na prsa, ale druhý je na stráži a ani na chvilku mu nedovolí usnout. Nervózní napětí. Ještě neotupil natolik, aby mu všechno zhlostejnilo. Nedávno dovršil 21 let. Takhle si 21 letí nepředstavovali čestnou, ale nebezpečnou službu pro vlast. Měli jim říct, že se přitom také nebude smět spát a že místo otevřené náruče najde člověk spíš přibouchnuté dveře. Prosit, žebrat před Prahem, každý den poznávat jiný strach. Aspoň kdyby ten mix s ním zůstal. Na okamžik ho přepadne pícha, přelétavý společník slabochů. Jen aby nakonec rotmistr nebyl ještě rád, že se může přiživit u jeho paní žulové. Až těch sudetech pohoří. Cesty pozvolna ubývá. Dřímota se střídá s obavou z nedadálé kontroly a ta zas přejde v křečovitou sebedůvěru. Až před vagónu vyroste předměstí pod večerní Prahy. Hauptbahnhof, hlavní nádraží. Vymotá se ven, napůl opilý štěstím, že se mu nic nestalo. Žízeň a hlad a přitom kapsy nabité tisícovkami. Nikdo po něm nepase. Nikdo nechtěl vidět jeho falešnou legitimaci. Jenže hladový žaludek stráví všechno, i tu počáteční dobrou náladu. Začnou se hlásit další dojmy. Praha? Hotová vesnice proti válečnému Londýnu? Podaří se mu vůbec ztratit se v tom šedivém, tísnivém městě? Nikdy tu nebyl, nikoho tu nezná. Pouhá otázka, kudy se jde k Václavskému náměstí, si vyžaduje odvahu. Odpovídají zmačkanému venkovánkovi s udiveným pohledem tady přece, rovnou před nosem. Schlíží od muzea dolů po dlouhé široké třídě schodníky vroubenými stromořadím. Tak takhle tedy vypadá to náměstí z pásy. Skoro by byl dal přednost domku Štokmanových. Nebo v Řesovické hájovně. V lese se člověk může ztratit jako jehla v kupce sena. Ale tady, v obklíčení neznámých domů, vzmužil se k rozhodujícímu kroku číslo 35. A rovnou bez váhání. Minul pomník svatého Václava, netečného k jeho starostem. Kameněl hostejného snad i k tomu, co se stalo z jeho Čechy. Nepřítomně se tvářící socha mu brala odvahu. Pustil se dolů náměstím po straně s lichými domovními čísly. Pěta třicítka. Nepocítil žádné zvláštní vzrušení. Zůstal stát před tím domem. Šplhá očima od patra k patru pláskla oken, z kterého z nich se ode dneška bude dívat na tepnu tohoto divného města. Vzdal se úvah, nadýchl se před rozhodným krokem a bez další přípravy vstoupil. Slova mu začala přicházet sama na jazyk. Slova té nepříjemně tvrdé češtiny. Paní Žežulová, som parašutista. Váš syn? Nesmysl, hned první větu jí vylekat. Na chodbě našel zasklený seznam nájemníků. Žežulová, žežulová, které patro. Ani v přízemí, ani v patrech. Zadržel dech. Mžikal očima, zkusil to znovu. Pozorněji, jen se neukvapovat. Musel se přehlédnout. Nebo je možná u někoho na bytě. Nápad mu zase vrátil dech do plic. Přestal hledat nezjistitelné jméno a šel za správcem domu. Teď už se vzrušení nedalo potlačit. Domovníkova hlava chladně vyhlédla mezi pootevřenými dveřmi. Stojí na Prahu, jako by chtěl bránit hranici svého panství proti nepříjemným tazatelům. Žežulová? Jaká Žežulová? Porodní asistentka, dýchá rychle Gerik. Důvěra v něm chřadne jako květ pohozený v prachu. Správce domů ji zničí definitivním zavrtěním hlavou. Tady nebydlí, co zbývá zoufalcům, než aspoň o vteřinu prodloužit agonii svých nadějí? A kam se odstěhovala, nevíte? Nikdy tu nebydlela. Zase chodník. Zase do proudu lhostejných tváří. Co zklamalo? Paměť nebo svobodník Žežula? Takhle se přece s lidmi nežertuje. V hlavě Williama Gerika si začíná prohlodávat cestu vědomí nějaké veliké, teď už asi nenapravitelné chyby. Co bylo třeba udělat, když zjistili, že je pilot vysadil na Slovensku? Teď už to ví. Teď, když je pozdě. Nechat ty dva jejich osudu a místo na sever, jako oni, běžet sám dolů k jihu, k novým zámkům, domů, do slovenského mederu. Neudělal bratr lépe, když zůstal doma a nechal se odvést do maďarské armády? Zahnal zase ty myšlenky. Co ale teď v téhle situaci? kdy už nezbývá nic nebo skoro nic. Mikž řekl, že zítra přijede. Dobře, do zítřka tedy. Nějak se to snad ještě vydrží. Chodil bez cíle po náměstí, překážel. Lidé do něho vráželi. Snášel tupě jejich poznámky. Nemyslel už na nic. Hlava mu hořela. Vydržet. Ale jak? Nejíst, nespat, nemít kam se schovat. Minul telefonní budku. 50 metrů dál se bezmyšlenkovitě otočil a vracel se k ní zpátky. Jako by si ho přitáhla. Vešel dovnitř, sáhl po otrhaném špinavém seznamu. V, z, ž, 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 ž žulová, porodní asistentka Václavské náměstí. Oči mu palčivě zvlhly únavou. Strašnou, poslední síly odčerpávající úlevou, srdce se mu při ní chtělo zastavit. Samozřejmě, omyl v čísle, zrada paměti, Vyrazil ven z budky, jako by ho honili psi. Ani vteřinu už nezmeškat. Mít to konečně za sebou. Pokoj, jistotu. Zavřít někde v pohostinském koutku oči. Nechat zapadnout do propasti spánku všechnu bídu. Všechno, co bylo za ním. Doběhl bez dechu. Ano, tady je to správné, spásné číslo. Ještě poslední zatrnutí, poslední okamžik napětí před domovním seznamem. Ano, ano, Žežulová, porodní asistentka. Hlavu mu spaluje horko. Ochablé nohy se náhle roztřásly. Jen tak, že se dovlékl ke dveřím. Zazvonil. Nemyslel vůbec na to, co má nebo co bude říkat. Myslel jen na cíl, který konečně našel. Položil prst na zvonek a dlouze stiskl. Nevydržel čekat a zazvonil znovu. Pak zaklepal. Pak začal bouchat. V srdce se opět začalo plašit. Klid, klid, klid. Nic se přece neděje. Správné dveře se správným jménem. Za nimi musí bydlet matka svobodníka Žežuly, příslušníka československé armády v Anglii. Ta příslušnost mu v tomto okamžiku připadala jako talisman proti zlému. Nemůže tu být žádná chyba. A snad šla jenom něco nakoupit, nebo samozřejmě šla za svým povoláním. Určitě se vrátí, jenom se zbytečně zase neplašit. Možná, že by mu o tom něco řekli sousedi. A ještě spíš domovník, ten ví o všem, co se v domě šustne. Druhý správce domu během několika minut. Tenhle je naštěstí trochu přístupnější. Vyslechl ho, prohlédl si se zájemem rozechvělého, rudnoucího mladíka. Paní Žulová kde pak ta se hned tak nevrátí. V Gerikově hlavě opět zařinčel poplašný zvonek. Proč? Domovník lišácky přimhouřil jedno oko. Hádejte, mládenče. Přestal ho napínat. Zavřena. Přišel ji nějaký ten týden. Za co? Bledne neúspěšný četař. Vidí se znovu štokmanů, ale paní štokmanová se přitom neusmívala. Už nemůže dál snášet domovníků v úšklebek. To spiklenecké pomrkávání, tu nepřijatelnou důvěrnost. Co vy byste řekl, mladý pane, <sík> při jejím zemesle? Stahuje se zase zpátky za své dveře, ale dívá se dál, jak mladíkovi klesá hlava mezi ramena. Až na ulici doprovází Gerika štiplavá příchuť jeho slov. To víte, čím do zachází, tím také schází. Dneska jsou páni přísní. Velikonoce, Bílá sobota. Poezie jara. Kdyby mělo být víc než na moravském venkově. Takovou Bílou sobotu v Řesovičti nepamatují. Od rána se vesnice hýbe vojskem. Pochmurná paráda se smečkou psů, vzpínajících se na šnůrách psovodu. Rozmyslně obestoupili ves a roztahují se v polích po obou jejich stranách, podle pásma chřibů. Ano, to, co v Praze jeden příliš rychlý a málo odolný mladík začíná pocitovat jako bezmála kosmickou katastrofu, připravenou zvlášť pro něho, má tedy v jeho moravské obci podobu mnohem tvrdší. Před takovou podívanou se lidé raději zavřeli v domech. Jen zvědavé dětské nosy se tisknou k okenním sklům. Kluky to vzrušuje. Přecházení šedých uniformem, divné zbraně, nedočkavé ňafání psů. Největší z nich Obrovitý bílý ovčák vzbuzuje strach. Takový obraz si dětská paměť podrží pro celý život. Jejich tátové jsou v té chvíli už dál. Došli myšlenkami vysoko nad ves až někam pod bradlo. Tam teď možná ten, co všechen tenhle schon vyvolal, sedí na stromě s dalekohledem u očí a zjišťuje, co nového přinesl den. Taková síla proti jednomu člověku, Taková čest pro jednoho štvaného stroskotance, dalo by se spíš říci. Přijít o den dřív, mohli se pokusit hned o tři. Čas čekání minul. Za hodinu, za dvě se pechal do zví kvůli čemu tu zůstal. A co mohl vědět už hned po svém příchodu, že osud jeho rodiny byl spečetěn v okamžiku, kdy gestapo zjistilo jeho totožnost. A teď, že už půjde jen o něho. Ať ho Němci chytí nebo ne, s prázdnou z Vřesovic neodtáhnou. Odvrátil by něco, kdyby se jim dobrovolně vydal. Tyhle myšlenky se už o něho třetí den pokoušejí. Ne, lidé jako on se dobrovolně nevzdávají. I čas pechalovců se naplnil. Nejdřív jsou na řadě domovní prohlídky. Stavení, odstavení, všude marně. Jenže německou cností je důkladnost. Potom se řetěz vojáků dostáhne obcí po obou jejich stranách pušky a automaty připravené k výstřelu. Za všemi okny se krčí hlavy, za všemi záclonkami se zatajil dech. Co se teď s ním stane? Vojsko začalo vystupovat k lesnatým svahům. Pod šedlou klenbou nebe letí štěkot psů. Myšlenky vřesovických občanů stíhají vojáky. Co se teď bude dít tam nahoře? Co tady už se přiblížili k lesu. Začínají ho pročesávat. Může vůbec člověk projít mezi zuby tak hustého hřebene a zůstat naživu? Nikdo neví, jak to vypadá z druhé strany chříbů, ale tak hloupí Němci nebudou, aby mu nechali volný ústup do kraje. Pak se napětí v Řesovických dočká rozuzlení. Za prvním dějstvím tragédie spustili oponu. Vůz gestapa vyjel po silnici z hůru hájovně. Gestapáci vyvlekli hajného s ženou. Vhodili je do auta. Sousedům, pokud se mohou dívat, je úzko. Chlap jako skála a co všechno od nich musí snášet. Musí. Mají přece jeho ženu. A budou mít co nevidět i mladšího syna. Snad něco tušili. Hned z rána se rodiče pokusili uklidit klementa někam stranou. hajný zabil velikonoční kůzle. Syn sedl na kolo a zamířil s dárkem k příbuzným směrem k Otrokovicům. Někde na silnici narazil na vůz gestapa. Zastavili ho. Kudy se jede do Hřesovic? Pak se ho začali vyptávat na rodinu Pechalových. Pod chlapcem se zachvěla kolena. Tomu, co se má stát, nikdo nezabrání. Z rodiny Hajdného dnes unikne jen jeden. Tak zní zákon ochránců. Za jednoho, který se jim postavil, bude pikat celá jeho rodina. Ale tři lidé, to přece není celý pechalův rod. Jen tři za jednoho, který se stále ještě opovažuje unikat. Je tu také provdaná dcera. Autos jede zpátky do vsi. Seberou boženu, která je v osmém měsíci těhotenství. A když jsou už tady, vezmou i jejího muže, řezníka Jana Žižlavského. Důkladnost patří mezi ctnosti okupantů. Teď se už tedy Oldřich pechal štvaný po lese jako lovná zvěř. Nemusíš starat, co se stane s jeho rodinou. Bylo už rozhodnuto. Všechno ostatní je jen otázkou času. Nemá ostatně ani kdy k takovému přemýšlení. Ve chvíli, kdy neúprostný stroj osudu rozdrtil poslední naděje, kdy všechno je rozmetáno v trosky a uštvaná hlava už odmítá myšlenky na vzdor, přichází na pomoc nejzákladnější lidský put ještě nenastal čas pro posledního pechala. Ještě by svou smrtí nepřítele nepoškodil. Pud sebe záchovy všechno překryl. Pryč od domova. Slepě, rozrušeně, s nesnesitelnou bolestí, ale pryč od Vřesovic. Uvidí ještě někdy své rodiště. Může v to doufat, ale souzeno je mu už jen setkání s rodinou. Kdyby však teď mohl tušit, kde a za jakých okolností to bude, nic by ho už asi nezdrželo, aby se nešel postavit vedle nich. Takhle ho to ještě nutí přebíhat od křoví ke křoví, od skalky ke skalce, sotva si oddychne, už ho štěkot psů že nedál. Na prstech jedné ruky by se dali spočítat jeho naděje. Čtyři lidé, to pro smečku brněnského gestapa není kompletní pechalova rodina. A ten nejdůležitější z nich jim nechce dopřát radost z dovršené práce. O jeho unikání se budou vyprávět legendy což pak ho mohli najít. Jeho, který v těch lesích zná každý strom, i kdyby jich bylo přišlo desetkrát tolik. A když už nemůže pomáhat ani příroda, ani odvaha, spasí pechala instinkt. Poznal, co ještě nevědí sami pro následovatele. Že ho zahnali do obklíčení. Kterýkoliv směr po zemi vede ke zkáze. Psi se blíží, vojáci se blíží. Země přestala sloužit. Ale ještě je tu třetí rozměr, království výšek. Vyšplhal se na jeden z lesních kolosů, v husté spleti koruny se připoutá opaskem ke kmeni smrku a vydrží tady tak dlouho, než nový večer vytlačí z lesa lovce lidí i jejich psy. Lidem, kteří se marně pokoušeli na Slovensku i na Moravě, už nic neřeknou poučky ani varovná zkušenost. V bezvýhledných časech protektorátu jsou některá místa relativně bezpečná a přece i sem, jako by se skoncentrovala všechna beznaděj a marnost světa. Na toto téma dnes filozofuje službu konající strážmistr v četnických kasárnách v táboře. Závidí teď snad každému. Lidem venku, co si mohou volně chodit po městě kolegům, že měli štěstí a nevyšla na ně služba na boží hod. Jiní by naproti tomu třeba dali rok života za právo smět v té chvíli, podřimovat nad stolem jako on. I jeden z nich náhle přetrhne zaklepáním strážmistrovů siestu. Vstoupí, zůstane u Prahu, rozhlíží se po místnosti, jako by tu čekal někoho jiného. Chlapík, ale celý nějak pomačkaný, zanedbaný. Nejvíc však zaráží obličej, Vyčerpanost z něj zrovna křičí. Četník je úřední osoba, cizí lidi přijímá úředně. Přejete si? Neznámý se vyhne přímé odpovědi. Strážmistr Mikš tu není? Četníkovi to probudilo profesi. Člověk, který odpovídá takhle, se mu už předem nelíbí. Je na pochůzce, řekne stroze. Vyřiďte mu, prosím vás, váhá pořád neznámý, že tu byl jeho bratranec. Jdu na Baťov, tak jsem myslel, že se u něho zastavím. Zkusil bych to ještě třeba zítra. A zmizí tak, jak přišel. Četník mu v tom nijak nebrání, protože tímto prostráž mistra končí. Okamžitý závan četnické horlivosti zase vyvanul. Bratranec má právo vypadat i podezřele. Ten, co jde do tábora nebezpečnou cestou přes Sudety, tam musel udělat asi špatnou zkušenost, když ani příklad Pechalův, dva dny starý, ho neodradil od cesty sem. Stejná mezní situace vede nakonec u různých lidí ke stejné reakci. Člověk pak zapomene na všechny poučky. A parašutista Mikš opravdu už neví, jak dál. K večeru se vrátil na stanici četník Mikš. Kolega poctivě vyřizuje vzkaz. Bratranec? Užasl Mikš. V prvním popudu si ho dá popsat. Na to nechá kolegu kolegou a k jeho překvapení vyběhne toho bratrance schánět. Proč takový spěch, když zítra by za ním přišel sám? ostatně najít ho nebude nic těžkého. Kde jinde by bratranec mohl hledat nocleh než v nějakém hostinci? A ty zná táborský četník jako své boty. Válka značně přispěla k renesanci lidových obyčejů. Tak jako za starých časů na venkově se příští ráno opět rozběhnou malí, teď zvlášť potřební koledníci. A i když si při dnešním tuhém přídělovém systému Těžko vyspívají vajíčko červené nebo aspoň bílé, přece si mohou u některých sentimentálních duší dělat naději na pár dekagramů lístků na chléb. Daleko menší vyhlídky mají ovšem dospělí. Přesto si četnický strážmistr Mikš troufl hned po ránu zkusit to s pomláskou u kolegy. Ty, e, udělal bys pro mě něco? Už podle tónu druhý strážmistr poznal, že včera hádal správně. S tím bratrancem nebylo něco v pořádku. Je to můj bratr, spovídá se Mikš. A když má jednou to nejtěžší přiznání za sebou, jde všechno ostatní už lehce. Přišel z Anglie jako parašutista. Ztratil spojení a potřebuje pomoc. Aspoň si odpočinout. Já bych teď tebe potřeboval, abys zašel na policii a podíval se do dnešních hotelových přihlášek. Ta, na které je jméno Arnošt Mikola, se musí zničit. A to z ho nechal spát hostinci? Žasné strážmistr. Pustí se do kolegy. Co to bylo za nápad? Proč nepřivedl bratrance raději sem? Je tu teď přes svátky volno, na kavalci by se vyspal taky a nikdo by se nic nedozvěděl. Diskuze by v nezasvěcené musela budit dojem, že schovávat nepřítele říše je asi tak nebezpečné, jako třeba provozovat sport a že není třeba nějak zvlášť si s tím dělat hlavu. Zatím je pravda, mají ještě oba pevně na krku. Proto se dnes paražutista Mikola Mikš poprvé od seskoku klidně vyspí. A ironii osudu, pod dohledem právě těch lidí, před nimiž až dosud musel utíkat. Některým lidem se jejich svět rozsype po první ráně. Jiní jsou vyzbrojeni trochu pevnější vůli, zkušenostmi, nebo aspoň návodem, jak si počínat. U těch to trvá déle. V Praze se William Gerig domnívá, že patří k těm poslednějším. Bloudí bez cíle po Václavském náměstí. V hlavě chaos. Do cesty se mu staví sloupy a nároží, polepené červenými plakáty. Rozsudkem zvláštního soudu byli k smrti odsouzeni Všude po Praze ho pronásleduje to děsivé memento. Na papíře barvy krve. K smrti. Tu si on sám nosí ve vlastních kapsách, kdyby o stál. Dvě nabité pistole spolehlivý, bezbolesně účinkující jed. Ale o tom, co by mohlo být, nechce četař přemýšlet. Týrá si raději hlavu tím, co bylo. Chodí a počítá. Slovensko, Štokmanovi. Pak Hrabal. Pak ve Vřesovicích Pechalovi. A teď paní Žežulová. Takže po další marné adrese zbývá už jen ta opravdu nejposlednější. Pozdrav matce od syna zůstal nedoručen. Adresátka nezastižena. Ale je tu konečná sázka do loterie osudu. Je tu ještě slečna Jarmila z Davids. Snoubenky neprovozují žádnou praxi. Nejsou vězněny protektorátní policií za nejasné přečiny. Pozdrav snoubence od zahraničního vojáka, který ani při službě v daleké, bezpečné zemi na ní nepřestává denně myslet, ten pozdrav má ještě naději stát se spásou parašutisty Gerika. Na zoufalství má pořád ještě dost času. Dokáže vymačkat z paměti tu proklatou Davidskou adresu. Její rodiče tam někde mají obchod, potravinářství nebo tak nějak. Je to v ulici, která vede od náměstí zpátky k Brusce. Hned z kraje. Pro cvičeného agenta nebude potíž najít neznámý krám v neznámém městě. Problém spíš je, co najde v něm. Mohl by to odložit i na zítřek a už nedráždit dnes smůlu, která se mu od rána věší na paty. Zítra však má čekat na mikše na Václavském náměstí u čísla 35. Odkládat něco mohou jen ti, kterým nechybí čas. Štvanec se musí konečně někde najíst. Jednou se už musí doopravdy vyspat. Myšlenka je jako chybně zvolená injekční dávka. Vyvolala v něm opravdovou horečku a falešnou energii. Vstoupil do tramvaje, přejel celé to zachmuřené lhostejné město. Do krku mu stoupá hořkost, všechny ty, co se v tramvaji s nechutí dotýkají očima jeho vyhublé, zarostlé tváře, by si mohl koupit za to, co má v kapsách. Divoký nápad mu bleskl a zase zhasl v hlavě. Pět tisíc tomu, kdo mne nechá vyspat. Deset tisíc. V devicích si průvodčí zkusil zlomit jazyk. Plác der Wehrmacht, náměstí říšské brané moci. Nepřítel říše vystoupil obešel malou část kruhového náměstí a stál v té ulici. Pár kroků od nároží je lahutkářství s kulatým výkladem, vystupujícím doleva z fronty domu. Ještě nebylo zavřeno. Jméno na firmě souhlasilo. Tady nebude ani mílky v čísle, ani mu pan šéf nezmizí někde v base. Zahlédl ho za pultem. Nebyl o nic větší než on sám. Bílý kupecký plášť a plešatá kulatá hlava. Ten pult mu vnukl důvěru. Jak to je dlouho, co za takovým stával. Stál před vchodem a sbíral odvahu. Štokmanová, Hrabal, Žežulová. Tady si už nebude moci dovolit respektovat lidský strach. To je poslední šance. Krám se vypráznil tak, že dál už váhat nemohl. Zvonek na dveří mu hrábl do nervů. Přiručí k němu obrátil omrzelou mladickou tvář. Co pak nevidí, že končíme? Gerik krotil své rozčílení. Znám, znám, chlapče, taky jsme to zažili. Teď k sobě přitáhl pohled šéfův. Četl mu v očích, co tenhle chudák pohledává v lahůdkářství. Odmítl příručího a vykročil k malému olisalému osudu. Šéf s nechutí vykouzlil povinný úsměv. E, přejete si? Gerikovi se sevřel žaludek. Přát si. Něco z toho, co se ti tu povaluje na pultě a regálech. Ale rychle, než toho člověku bude špatně. A bez lístků samozřejmě. Skoncoval s váháním. Polkl, významně zavadil očima o příručího. U. Vyřídit pozdrav slečně Jarmile od kolegy Modráka. Pořád na ní vzpomíná. Česká slova mu dělala potíže. Doufal, že dostatečně zdůraznil toho kolegu, ale obchodník si nevšímal přízvuku. Jeho zajímalo hlavně to vlastní jméno. Zamrkal, znovu si přeměřil divného poslíčka lásky ukázal bradou k plendě na druhém konci krámu. Stroskotalý parašutista Gerek za ním kráčel jako vězeň za dozorcem. Za plentou si obchodník přestal dávat na čas. Ukrátil největší část Gerikova napětí. Děkujeme za pozdrav, já i moje dcera. Ale aby bylo jasno, Jarmila už na pana Modráka nečeká. Má novou známost. Začátek jako břitva. Je to špatné znamení, ale co je nakonec Gerikovi do Jarmily? Co je mu do modráka? O něho jde. O to, aby se dnes už vyspal, nebo se položí. Pan šéf mlčí. Čeká. Snad doufá, že neznámý posel nebezpečných vzkazů to vezme na vědomí, ukloní se a půjde si po svých. Naučí je mu vidět, jak rád by se ho zbavil. Ani pomyšlení. Tohle je poslední naděje Williama Gerika. Žádný stud, skromnost nebo dokonce rezignace. Tím hůř, že hodili Modráka přes palubu. S ním, s Gerikem to udělat nesmějí. To je zlá věc, zlá věc, mumlal. Ale hnedostrahnutí k opravě. Jenom se ničím nikoho nedotknout, to by bylo to nejhorší. Zlá pro mne. Bez dívání cítí, jak se v mužíkovi všechno staví do střehu. Jak taky ne. Už vyřízení vzkazu mu muselo nahnat husí kůži. Už asi ví, koho má před sebou. Kam by dnes také lidé přišli, kdyby nebyli opatrní? hledal, jak mu to usnadnit. Vidíte, říkal z jsem, teď v takové situaci. Obchodník nehnul brvou, ale v duchu přitakával. Přesně tohle od něho čekal. Stačilo přece podívat se na jeho tvář, když přišel. Ta nejistota v očích, ta uštvanost. Potom modrák. Dnes v době staných práv. Ale z mladého maličko spevnil. Nevyžádaný příběh se vnucoval s trapnou naléhavostí. Parašutisté se skok na Slovensku, bída na Moravě. Poslední naděje zmařeny v Praze. Čím víc to spěje ke konci, tím víc je lahutkář na trní, tím hůř se mu to poslouchá. Protože už předem zná závěr. V Gerikovi roste pocit, že příliš rychle promarnil svůj kapitál. Měl na něho jít pomalej, lépe si ho připravit. Naledit víc do měka už neví, čím bych chybu napravil. Potřebuju se uchytit, aspoň na pár dní najít úkryt. Bojí se na něho podívat zpříma. Tuší však, co obchodník chystá. Mladý muži, víte, co ode mne chcete? V mžiku jsou úlohy vyměněny. Teď zas opatrný obchodník vyžaduje porozumění od nerozumného parašutisty. Co pak je tam v Anglii nepoučili, jak se tady žije? Pozoruje návštěvníka, sleduje nezadržitelný pád jeho morálky, obrňuje srdce proti lítosti. Co pak jste to neviděl? Ty popravy, pořád to má člověk na očích, všude v tisku, v rozhlase. Támhle se podívejte, k tomu sloupu. Gerikův v svět se konečně hroutí. Už jen zázrak by ho mohl zachránit. A ještě by musel přijít brzo, hodně brzo. Jak to říkal Pechal, všichni mají strach. Všichni. A nejvíc on sám. William Gerick. Teď už si nic nezakrýval. Odtud z obchodu už nevede cesta nikam. Na nejvýš k ním. S pistolemi v kapsách s jedem. Panika si konečně proklestila cestu. Kdyby ho teď někdo zastavil, kdyby ty věci u něho našly. Jen za přechovávání zbraní je smrt. Už žádné plané útěchy. Je připraven k výprodeji nadějí. Je hotov slevit ze všeho. Aspoň můj revolver, kdybyste mi mohl schovat. A peníze, kdyby se mi podařilo chytit se někde. Přišel bych si proto. Co jiného lze čekat od mladé mysli než naivnost? Čím dál snadněji teď obchodník nachází důkazy pro své důvody. Neskušenost proti obchodnické praxi. Neslevovat, ale vydržet. Trvat na svém. Ničím se nenechat ovlivnit. Ani prozbami, ani narážkami na vlastenectví. Ani zoufáním. Žádný úkryt pro podezřelého ilegála, ani pro jeho věci. Je už na čase to rozhodnout. Jen formu odmítnutí je ještě třeba vybrat. Obchodnicky konvenční. Je mu velmi líto, ale nedá se nic dělat. Opravdu nic. Z malého parašutisty prchají poslední zbytky sil. Mikš, kdyby tu s ním teď byl. Aspoň ten Mikš. Cítí v sobě poslední noc strávenou na sněhu. Teď teprve chápe Pechalovu beznaději. Co z toho, že Pechalo vyšlo o celou jeho rodinu? A tady je jen on sám. Když člověk narazí hlavou na zeď, stará se jen o tu svou ránu. Ještě na jednu otázku se zmohl. Teď už opravdu nevím, jak dál. Všechno je ztraceno. Poraďte mi aspoň. Mám se zastřelit nebo se jít udat? K finále si vyžádalo nejvyšší míru pozornosti. Udat se? Obchodník rychle přemítá. Udat se. Nemůže vědět, co tahle zarážející a varovná slova znamenají pro toho, kdo se teď rozechvěle před něho postavil že je to současně potvrzení i odmítnutí názoru jeho anglických vedoucích. Velmi rychlý, to ano. Stačilo mu osm dní a pět neúspěchů. Zastřelit se? Prosím. Proto mu přece pro případ nejvyšší nouze dali revolvery a jet. Ale udat se? Muži za pultem mají zkušenosti ze styků s lidmi, zvláště teď ve válce fňukalů a prosílků, pokoušejících se na obchodníků v účet obejít přísné zásobovací předpisy. Přicházejí celá procesí. Člověka to naučí obeplout mnohá úskalí. Dostat se z každé nesnáze. I z téhle. Udat se? Nastrojil přemýšlivou tvář. Prve si vynutil jeho pochopení. Teď je ochoten rozdat něco ze svého. Pochopení nic nestojí. Snad, snad by opravdu bylo v takové situaci lépe, přihlásit se na policii. A protože je mužem, jehož srdce se stroskotancům nikdy neuzavírá úplně, rozhodl se podat hmatatelný důkaz své účasti. Velkomyslně nabídl roztřesenému mládenci lístek na půl kilogramu chleba a deset deka masa. Obdarovaný je na lopatkách. Udělá, co měl udělat už dávno. Vymotá se na ulici a s kusem válečného chleba a s kouskem špatného salámu poliká slzy už je nedokáže před lidmi utajit. Pro 21 letou hlavu je toho víc, než umí snést. Bloudí po večerní Praze, ještě před setměním mě je zpátky na Václavském. Mikš, už jenom Mikš. A jestli zítra ani on... Tady není les, nedá se tu v přítmí najít křoví. Postel štvanců, Nezbývá, než riskovat opravdové vyspání. Nohy odmítly pochodovat dál. Vybral si první možnost, u které se zastavil. Hotel Juliš. Vrátní valí oči na postavičku uváleného tuláka. Pokoj? Jistě, že máme, ale víte, co to u nás stojí? 70 korun, mladý pane. Klidně mohl říct si 7 Co dnes záleží na korunách jednomu z anglických parašutistů. Dnes bude Vilém Gertík, obchodní cestující z Brna, Konečně spát jako lord. Jednoluškový pokoj, měkké matrace, přepichově čistá postel, ústřední topení, teplá a studená voda. Na ničem už nezáleží. Vrátný bezmrknutí spolkl falešnou legitimaci. A i kdyby snad ho dodatečně napadlo jí nevěřit, Gerikovi je už všechno jedno. Já jsem řekl, že jako Slovák nechci mít se zahraničním odbojem nic společného. Že jsem využil příležitosti, abych se mohl odpoutat od svých kamarádů. A že jsem se k parašutistům přihlásil jen proto, abych se mohl dostat domů. Z výpovědi Williama Magerika. Hotel si mohou dovolit jen podřízení. Veliteli stačí les, má za sebou další den a další noc, která by položila na lopatky každého, kdo není z rodu pechalů. V noci je nejvíc času k přemýšlení. Když jeden člen rodiny má na svědomí pět ostatních, nad čím jiným má přemýšlet? Výčitky? Zoufalství? Rezignace? Největší depresi propadl pechal před začátkem tragédie. Teď, když její děj je v plném proudu, mu paradoxně vrátila vůli k životu. A snad je to jen put, Touha přežít, třeba i žízeň po pomstě. Vzdor. Pechal dobrovolně k Němcům nepůjde. proto si nacisté musí přijít sami. Honba tedy pokračuje a připravuje půdu pro legendy. I štvaný nepřítel říše je jenom obyčejný člověk. Ráno má důvod, aby zalezl hloub do křoví. A to je právě chvíle, kdy se před houštím ozve šustot. A zaslechne lehké, opatrné kroky. Zvuky vzali stíhanému dech. Za to mu vrazili okamžitě pistole do rukou. Tak tedy pojďte, ale střílet se nebude. Srenka. Ochočené zvíře, vyděšené včerejší hrůzou ve vsi, posel zničeného domova. Pechalovic Srenka, která před lidmi utekla zase raději zpátky do lesa. už se chystá vylézt z křoví, aby polaskal jediného přátelského tvora v tomto lese. Ale chvilkové uklidnění se mění v nové strnutí a dojetí v okamžiku vyprchalo. Ženou se sem psy. Teď je zle, doopravdy zle. Jestli až dosud stálo štěstí na jeho straně, teď ho opouštějí. Jen zázrak by ho mohl zachránit. Se psy v zádech už nemá vůbec žádnou naději. Pechal to ví a s ničím už také nepočítá. Okamžiky letí. Jednoho psa by snad mohl zabít. I dva. Ale po prvním výstřelu les na všech stranách oživne. Takhle tedy vypadá konec. Stáhl se zpátky do křoví. Připraven k poslednímu střetnutí. K ničemu jinému už nezbývá čas. Líto nad sebou, loučení se životem. Na nic není čas. Jen naposled napnout všechnu pozornost a být se. Psi vydávají jako vzteklí. Ženou útokem na křoví, někde za nimi je slyšet zrušené hlasy upachtěných vojáků. Pro takovýhle výsledek se tedy muselo všechno stát sám opuštěn. Poslední z pechalů jim konečně padne do rukou. Ale ne živ. Připravil si jet, zvedl ruce s pistolemi. Srnka už nečeká na pohlazení. Děs ze zuřivých zvířat ji vrhl na opačnou stranu od pechala. Velikými plavnými skoky letí k záchraně. Psům se vykouřilo z hlav křoví. Drezura z nich spadla. Vytrhli se psovodům, teď loví zvěř a ne člověka. Štvouji kňučí vzrušením. Udýchaní vojáci doběhli a zahlédli z dálky jen jejich oháňky. S proklínáním klušou kolem křoví stíhají své psy. Uvnitř houští se bez dechu krčí jejich pravá kořist. S Bohem, Srnko. Navždycky s Bohem. V hotelu Juliš je klid. Tady nikdo nevytrhuje ze spaní, ani nepronásleduje. Ale o mnoho klidněji, než v lese, se tu stejně spát nedá. Co chvíli je nejistý host vzhůru a naslouchá tlukotu svého srdce. Ty občasné zvuky na schodech, Není to německá policie. Dorána se několikrát vykoupal ve vlastním potu. Teprve tady, v přepichu, přišli ke slovu noci probité v lesích, dny bez teplého sousta a jasnějšího výhledu na konec beznadějného potulování. To nic nemění na faktu, že leží v prvotřídním hotelu v pokoji za 70 korun. Takové peníze dávají přirozeně právo i na koupelnu. Chlapík, kterému celý poslední týden stačila graní toaletě rosa nebo voda z louže, si dnes může dopřát přepich horké koupele. Jaké blaho! Spláchnout po takovém týdnu ze sebe špínu a pot a připadat si zase jednou jako člověk. Nejen to. Kdo mu může zabránit, aby si tu nevypral své propocené prádlo? Za 70 korun si smí i neúspěšný parašutista dovolit všechno. I usušit si košily, spotky a ponožky na žebrech ústředního topení. Takže předhotel by měl nyní podle všech předpokladů vyjít jako znovu zrozený. Předpoklady nevycházejí. Pět minut na pražském chodníku a už je tu zase včerejší nálada. Václavské náměstí se nezměnilo. Stejná neúčast, stejný chlad. Člověk s balíkem peněz v kapse a dovolit si smí jen umělý čaj slazený sacharínem nebo blav, který se dá bez lístků sehnat v automatu. 70 korunový pokoj poskytl hostu před odchodem poslední službu. Zrcadlo mu ukázalo předčasně sešlou tvář notorického flamendra s očima v černých kruzích, s několika denním strniskem na bradě. Ten vzhled by nakonec mohl být nebezpečnější než sama falešná legitimace. S takovou tváří se nedá potulovat se celý den nahoru a dolů podle čísla 35, a čekat na stéblo, které by ho ještě mohlo zachránit před utonutím. Ještě je brzo na mikše a spousta času na všechno ostatní. I na holiče. Bloumá po Václavském náměstí. Ohlíží se po něčem, kam by i se svým obličejem mohl vejít. Znamená to snad, že už mu není všechno tak jedno, jako ještě na večer. Člověk, který se dokáže starat o svůj vzhled, ten přece nemyslí na nejhorší. Možná, že by v této chvíli nepotřeboval nic než malou dávku po vzbuzení. Sehnat někde jediný doušek naděje. Dá si ho v pasáži po pravé straně náměstí. Těsně u pomníku. Tam, ukryt před pouličním ruchem, je malý holičský závod a uvnitř člověk, který s Gerikovou depresí pořádně zacloumá. Ten pucifous se nebojí dělat si veřejně úštěpky z Němců a před cizími lidmi. Kam Gerikova protektorátní zkušenost sahá, je to první člověk, který nemá strach, který jenom nešeptá a neohlíží se přitom na všechny strany. Není to znamení? Neměl by se toho chytit jako záchraného pásu? Člověk v Gerikově situaci nesmí váhat. Šance se dvakrát za sebou neopakuje. Ten doušek naděje nalačno mu zapálil hlavu. Je možné, že by se štěstí v posledním okamžiku přece jen rozmyslilo. Holič při práci řeční a namidlený parašutista čeká, až mu dovolí otevřít ústa. Pane šéf, mohl bych potom s vámi mluvit na chvilku o samotě? Překvapení na obou stranách. Holiče udivil požadavek neznámého člověka, zákazníka zase fakt, že ho holič neodmítl. K rozhovoru může ovšem dojít, až se oficina na chvilku vyprázdní. A pak se holičův údiv promění v úžas tak tedy šušky o lidech, které prý sem posílají z Anglie, aby zatápili Němcům, nejsou jen planý žvást? Před ním teď jeden stojí. Pravý anglický parašutista. Mluvili o všem pravdu. Jediné, co by na něm snad holiče vyvadilo, je ta jeho trochu klukovská postavička. Na hrdinu zrovna nevypadá. Geric skončil svou historku. Už ji říká líp než včera v Dejvicích. A na holičově tváři si z úzkosti ověřuje její výsledek. Ne, Tohle není ten opatrný Davidský chytrák. Tenhle člověk se zdá chápat. Naděje mu rozpálí hrdlo, zatřepětá se v hlavě jako probuzený pták. Je to možné? Přece jenom se tady věci v poslední chvíli obrátí. Sebere všechnu svou odvahu, všechen svůj strach před zklamáním. Zaprosí. Jen krátko, na tři dny, na dva. Jen oddych. Není to možné. I tahle naděje je jen mýdlová bublina. Praskne při prvním styku se skutečností. Holič se vykrucuje. Něco jiného je dělat vtipy na Němce a něco jiného strkat hlavu do obrátky. Je mu Gerika líto, opravdu líto, ale přizná se otevřeně: Každý být hrdinou nemůže. Stroskotanec si odbil svou poslední lekci. Ano, Pechal měl pravdu, nic jiného se nedá čekat. Ano, takhle by to bylo všude, kdyby měl ještě sílu pokoušet se dál. Jedni by člověka nepustili vůbec přes práh, druzí by ho rovnou vyhodili, třetí by mu uměli nabídnout jen pochopení. A další by ho třeba šli udat. Má smysl dělat si ještě s něčím hlavu. William Gerick před nedávnem jeden ze třiceti vybraných parašutistů, před týdnem ještě zapálený pro dobrodružnou činnost agenta, hodil všechno za sebe. Přestal útočit na zeď, vyrovnal se s holičem, vložil mu bankovku do ruky. Muž v bílém je rozpačitě obrací v prstech. Nechte to, stejně bych na tohle neměl zpátky. Cestou ke dveřím mávne ten divný chlapík se zvhlíma očima odmítavě rukou. To je v pořádku. Jste se zbláznil? Už to nebudu potřebovat. Ujistí ho hrdina podivného příběhu. A s křivým pousmáním za sebou zavře. Zmizel Holičovi jako zjevení z jiných časů. Jen ty velké peníze v dlaní ho pořád přesvědčují, že se mu nic nezdálo. A teď tedy k číslu 35. Odbít si ještě ten marný, zbytečný, už jenom pro potřebný odklad. Nahoru po širokém chodníku, plném nevědomých a necitelně lhostejných lidí. A zpátky, a nahoru, a zpátky, hodinu, dvě, půl den, do večera monotónně, beznadějně jako lapené zvíře, zavřené v kleci. Ne, v té ještě ne, na tu si teprve zvyká. Protože ví, protože tuší, že mikš dnes nepřijde. Ve Vřesovicích první zrušení opadlo. Lidé si už na tragédii trochu zvykli. Pechal je pryč. Pechalovi jsou pryč. Teď jde o to, nepřijde na ves ještě něco horšího. Na opačné straně svahů, deset kilometrů od Vřesovic, se rozložili koryčany. V nich jediný člověk, který by teď mohl štvance zachránit, poskytnout mu aspoň tu nejnutnější pomoc, bratr jeho švagra, učitel Žižlavský. Ve vsi nikdo nic neví, jen to, že vzali Pechalovu rodinu, ale jeho nedostali. Tam, kde se nic neví, se nejlépe připravuje půda pro budoucí zkazky a legendy. Není to dlouho, co se v zatáčce pod skalou starý pechal dohadoval s učitelem, co by se dalo dělat. Ale těch několik divokých dní se přehnalo jako bouře. Rodinu hajného do sebe vtáhl vír a pod tím, kdo všechna ta neštěstí svým vlastním neštěstím přivodil, se slehla zem. Žije vůbec ještě? Bylo by něco divného na tom, kdyby mu utírané svědomí vnutilo jednu z jeho pistolí do ruky a obrátilo tentokrát její ústí proti vlastní hlavě? Nikdo nic neví. Když se štvanice na člověka přehnala, aniž by někdo jen koutkem oka zahlédl kořist, vypraví se do lesu další slidič. Vyzná se tu jako domorodec mnohem lépe, než němečtí vojáci. Ví, kde by asi mohl stíhaného najít. Ví také, do čeho se pouští. Nebojí se, že by při nečekané srážce na něho pronásledovaný vytáhl revolver, ale že k té srážce už vůbec nedojde. Obavy se splnily. Ani učiteli se to nepodařilo. Ten, koho tolik lidí hledalo, se mezi ně ještě neodvažuje vyjít. Jako postřelená zvěř zalézá hloub do křoví a hojí si své těžké rány. Máli dál žít, musí nejdříve najít chuť k životu, vůli k němu. Teprve 6. dubna na večer vyšel z lesů. Dívá se z jejich okraje dolů na koryčany. Čeká na šero, spojence pro následovaných. Když se dostatečně setmí, vstoupí Oldřich Pechal, vyvrženec do městečka. Je stíhaným psancem, nikdo mu nesmí podat kousek chleba nebo dopřát skleničku vody. Každý, kdo by ho jen z dálky zahlédl a neoznámil to okamžitě okupantům, musí počítat s nejtvrdší odplatou. To teď ví každý a ze všech nejlíp rodina Žižlavských. Jak by nevěděla, když vlastní učitelův bratr doplatil na to, že má za manželku pechalovu sestru. Strach je všude stejný. Ale příbuzní a opravdoví přátelé by se styděli přiznat se k němu. Ten, co před chvílí zavřel za sebou dveře jejich bytu, si snad už přestal uvědomovat, co mu chodí v patách, anebo se uvažování o tom vzdal. Stojí před učitelem a jeho zjev rozbíjí všechny představy o romantických bojovnicích za svobodu. Vyčerpaný, zarostlý, špinavý. Tulák by mu nepodal ruku. Placatá čepice a šedý kárový zimník nasáklé vodou, žlutá barva těžkých šněrovacích bod zmizela pod blátem. A v horečnatých očích sedí nemoc. Kašel mu skoro nedovoluje mluvit. O čem také? Co se stalo? Tady až příliš dobře vědí. A proč se to stalo o tom lépe pomlčet? Vzkřísili ho horkým pitím, jídlem oživili zesláblý žaludek. Ale na velké besedování není čas, Převlékli ho do suchého a teplého prádla. Přitom věděli, že každou minutou může za dveřmi, za oknem, na noční ulici číhat německé nebezpečí. Situace stejná jako doma. Ani u Žižlavských nemůže zůstat. Všechny příbuzenské vztahy jsou už zjištěny. I tady se mohou objevit každou chvíli. Nebezpečný host musí o číslo dál. Štěstí je v tom, že to číslo je pro něho už připraveno. Vítr se zas obrací. A začal vát směrem k naději. Oldřich Pechal rozstál v přátelském ovzduší. Po troškách se zbavuje nahromaděné hořkosti. A mluví, obvinuje lidský strach, lidskou neochotu, šílenou zavilost osudu. A nakonec kousek mučivé zpovědi, jinak by byl přece domů, vůbec nešel. Čas je vyměřen. Po půlnoci propašuje Žižlavský k známému. To je jen přestupní stanice. Házejí si teď parašutistu jako kus žhavého železa, z ruky do ruky. Pustými uličkami po lidu prázdné silnici je štvanec převeden do sousedních Blišic, půl hodinku od Koričan. Na vzdálenějším konci vsi bydlí rolník Berka, první člověk, který opravdu uvítá nepřítele říše s otevřenou náručí. Čím blíže člověk k nějakému cíli, tím rychleji se zbavuje posledních sil. Rozhodnutí už vlastně padlo. Mikš nepřišel, ale Gerik přesto ještě váhá. Jednak se mu přece jen do toho nechce, jednak by rád poskytl osudu poslední příležitost. Odklad je snadnější než rázné vykročení. Co kdyby Mikš zítra přišel? Ovšem, že může přijít zítra, nebo i pozítří, než riskantní krok do neznáma. To snad bude lepší ještě jednou se na to vyspat znovu tedy do hotelu. Vilém Gertík, neúspěšný cesták z Brna, se diví. Je opravdu podivuhodné, jak snadno se dá v Praze žít s falešnými papíry. Nikoho dosud ani nenapadlo, aby se nad nimi pozastavil. Gerikovi alias Gertíkovi tedy osud daroval poslední noc neklidného spánku a neklidného rozjímání. Zítra se uvidí. Pro toho, kdo se jednou dostal do nouze, je zítra jako dnes. Vyspání na tom nic nezmění. Ráno se Gerik vypravil do stejných ulic se stejnou náladou a stejnými pocity. I výsledek pochodování pochodníku Václavského náměstí nemůže být jiný. Pomikšovi ani potuchy. V poledne ošedil žaludek nějakým laciným jídlem z automatu. Sil a důvěry mu to jen ubralo. Defilé marnosti po jedné straně Václaváku, nahoru, dolů, věčně kolem toho nešťastného čísla 35. Stále stejná řada domů věčně marné doufání v zázrak. Mezi stovkami lidí proudících okolo něho oběma směry Mikše nenašel. Krátce popolední v něm praskla poslední nitka důvěry. Poslední pouto z minulosti. Mikš tvrdošíně zůstával nezvěstný. Čas doufání definitivně minul. Mikš nepřišel a nepřijde. Půjde tedy Gerik. V těch dlouhých hodinách přemítání si stanovil plán pro chvíli, až k tomu kroku nabide odvahy. I čas nerozhodnosti minul. Také rychlost se mu vrátila. Kostky už stejně byly vrženy. William Gerick sešel z chodníku a blížil se k dopravnímu strážníkovi uprostřed jízdní dráhy. Sešel tak i z cesty, ke které se v Anglii dobrovolně uvázal. Vzdát se dopravnímu policistovi. Nic takového nemá Garrick v úmyslu. Tady toho se chce jen zeptat, kde je nejbližší policejní stanice. Takový dotaz se ještě lehce vysloví dostal osudnou informaci. Jednou proždy se zbavil prokletého Václavského náměstí a zahnul do Jindřišské. Zase se teď stane scénou, kde se odehrají poslední metry Gerikova osudového filmu. William Gerik příliš mladý pro činnost, kterou si dobrovolně zvolil, ale až do této chvíle pořád ještě parašutista. Už nevěří ničemu. Mikš měl přijít a nepřišel. Není tedy vlastně on vinen tím, že opuštěný mládenec udělá to, co udělá. A lidé, kteří odmítali pomoc, kteří ho nepřijali. A polský pilot. Smůla. Zkrátka osud. Na takové myšlenky už je pozdě. Dokonce i na svědomí je pozdě. Právě vzal za kliku strážnice v Jindřišské ulici. Takovou návštěvu tu za celý protektorát ještě neměli. Mladý muž s ještě kluk s očima rozsvíceným a rozčílením, s divokou povídkou na jazyku. Parašutista z Anglie. Chce se dobrovolně vydat policii. Co s touhle bláznivou historií u strážníků, kteří chtějí ve zdraví přežít všecko, i tu svinskou službu pro Němce? Vyzráli na to. Poslali prapodivného mládence na Perštín, na policejní ředitelství. Není to spíš jejich věc. Co by si pálili prsty s tak ožehavou patálí? A ve skrytu duše doufali, že ten chlapík je třeba jenom obyčejný blázen. Snad v té chvíli byl. Vůbec všechno v tom odpolední bylo jako bezrozumu. Ani s ním nesepsali protokol, ani mu nenasadili řetízky, ani mu nedali ozbrojený doprovod. Jen tak. Dojděte si na ředitelství. Jako kdyby přišel oznámit, že našel ztracené klíče. Dokonce se ani nenamáhali zvednout telefon a upozornit Bartolomějskou na jeho příchod neuvěřitelná věc. Ozbrojený nepřítel říše, falešní cestující Vilém Gertík si chodí po Praze od dveří k dveřím a hauzíruje se svou kapitulací. Zrovna jako by ho sám osud chtěl ještě v poslední chvíli rýpnout do žeber. Seber se, člověče, a počkej s tím. Nepospíchej tolik. Ale William Gerik už nepotřebuje žádné rady. Už si našel svou cestu. A nic mu nemůže zabránit, aby po ní nedošel až k nepředvídanému konci. Příchod kapitána Pechala byl smluven takto. Přišel ke mně bratr Františ a sdělil mě celou situaci o kapitánu Pechalovi, jestli by ho nevzal k sobě. Já po uvážení situace jsem svolil, že ho vemu k sobě. Tak v neděli v noci v jednu hodinu po půlnoci jsem ho našel v úvozu na heslo zbědovaného, přestuzeného, ale manželka se o něho svědomitě starala. Údivek z dopisu Rudolfa Berky Co platí pro jednoho, nemusí ještě nutně platit pro druhého. Ale Pechalovo putování je potvrzením staré pravdy, že všeho do času a nic na věčnost. V podmínkách protektorátu si lidé mohou osobovat právo i na sobectví. Bojí se jeden, ze strachu odmítá druhý, třetí, pátý. Nikdo nechce pomoci, tvrdil Pechal před třemi dny. Každý má strach, každý z těch, u kterých se pokusil. Kdyby po absolvování stejného počtu marných pokusů. Toho nechal tak jako Gerik. Neověřil by si nyní ani on tu starou zákonitost, že jednou se smůla protrhnout musí. Oldřich Pechal konečně našel člověka, který ví právě tak jako všichni ostatní, co je strach, ale nebojí se. 65-letý Berka si docela dobře umí představit, do čeho strká prsty. Pověst o venkovské tragédii už překonala větší vzdálenost, než z Vřesovic do Bilišic. Přesto nedokáže odmítnout. To gesto je jako mávnutí kouzelným proutkem. Lavina Pechalovi smůly se tím zastavila. Kolo se otočilo. Berka, starý voják, má pro svého nepřítele říše všechno po vojensku připraveno. Už v tom úvozu viděl, že host mele z posledního. Chlap jako skála, ale vyhladovělý, nastydlý, kašle jako souchotinář. Ještě chvíli a zašel by někde v příkopě. První starosti ubytovatele bude dát svěřence do pořádku. Bydlení je zařízeno, spát bude parašutista v úkrytu na půdě. Živit ho bude Berková manželka. To jsou zatím první tři pechalovy devízy. Spánek, jídlo, odpočinek. Čím víc spánku, tím méně času na marné myšlenky o tom, co se stalo. Na přemýšlení je tu pro nejbližší dny starý voják Berka. Ze všeho nejdřív se musí vyměnit ty jeho šněrovací boty. V protektorátní bídě by i slepý poznal, že jsou z Anglie. Jídlo, spánek a zase jídlo. Ticho půdy, hodiny plynoucí v mrtvém klidu. Tak podobném hrobu. Svět jako by na štvance najednou úplně zapomněl. Svět, to jsou v Pechalově případě v prvé řadě slídiči gestapa. A právě tím nepřirozeným tichem do něho nyní vstupuje znamení obratu. Všechno v něm pořád zůstává. Ta bílá sobota z něho nevymizí už do smrti. Jenže palčivost bolesti se stále víc mění v nenávist. A od nenávisti je už jen krok k pomstě. Člověk v pechalově situaci ani nemá nic jiného na vybranou. Buď všeho nechat, nebo se mstít. Jenomže mstít se při svých možnostech nemůže, jen přimkneli se opět k věcem, kterého jsem z Anglie přivedli. Já jsem dělal spojku mezi přáteli kapitána Pechala denně nebo obden, někdy o půlnoci i po půlnoci, podle potřeby, ale vždy jednotlivě. Byli to učitel Žižlavský, bratr Františ, učitel jsem vrchní strážmistr pospíšil v Koričanech, říkal Rudolf Berka. V půdním úkrytu čas odtéká jako němý proud. Mladý, do sebe uzavřený muž čeká na den, kdy se jeho osud změní. Práce je jediný lék a jediná záchrana. Nenávist a vzdor mu pomáhají jen překonat čas. Aby měl proč žít, musí něco dělat. A žít musí. Teď by jeho smrt nepřítel ještě neuškodila. Uhelným kamenem, osou, okolo níž se teď všechno otáčí, je Pechalův koričanský švagr, učitel Žižlavský. Pechal se musí dostat dál, Musí najít spojení s podzemím, musí jim odevzdat ty své statisíce, kvůli kterým se to všechno vlastně stalo. Jedním spojitek lidí je společné povolání. Lékař se zná s jiným lékařem, kupec si nejlépe rozumí s kupcem. Učitel, který potřebuje pro příbuzné pomoc, se obrátí nejspíš na učitele. V polovici dubna v době, kdy se Oldřich Pechal ještě dává dohromady u Blišického Berky, zajede učitel Žižlavský do Kijova k řídícímu Urbanovi. Ten, pro něhož se v hodině 12. konečně začínají otvírat náruče, čeká na výsledek. V ponurém klidu své podkrovní skrýše. V klidu? Jednoho dne přijeli dva autobusy k nám do Blišic, jeden gestapáků a jeden našich četníků, počtem padesáti lidí. Vyzvali všechny občany, aby prohledali všechny půdy a mlaty, jestli tam nejsou nějaký podezřelí chlapy. a je hned jim hlásíme. A já jsem dostal příkaz jako člen obecní rady kontrolovat ty lidi, jestli řádně hledají. Naštěstí oba autobusy stály u mého domu. Tak mě věřili, že u mě nic není. A kapitán Pechal koukal na ně oknem dalekohledem. K večeru odjeli s nepořízenou. Tak to líčí paměť starého Berky. Škoda, že nemohl říct si také něco o pocitech toho, kvůli němuž se štvanice pořádá a že nedovede vylíčit alespoň pocity své. Dva plné autobusy? To je přece důkaz, jak gestapo usiluje dostat svého člověka. Geheim štát z policaj není spolek Ta jde po jako honící pes. Všeho do času. To platí i pro učitele Žižlavského. Zatím ten svůj čas plně využívá. Kontakty se navazují, nadějím přihořívá krátce po pátrání v Blišicích, mlčenlivý obyvatel půdy promluvil. Je čas, abych šel dál za svým posláním. Starý voják Berkan nepotřebuje víc slyšet. Neptá se kam, stačí mu, že ví, kde má svého schovance předat do další rukou. Hodinou z je půlnoc. Pod ochranou tmy se člověk, který, živý či mrtvý, je dnes nejvytouženější kořistí brněnského gestapa, krade se svým průvodcem nočními stezkami na smovené místo. Má to být někde u obce Střílek v Kroměříském okrese. Dostali se tam bez nehody, ale na místě nikdo nečekal. Postávají, napínají všechny smysly, čekají sami. Marně. Ten, kdo si měl propechala přijít, nepřišel. Nic příjemného pro vypjaté nervy muže, který si teprve nedávno začal opět zvykat na důvěru v lidi. Ve dvě hodiny gránu se brýlemi maskovaný parašutista znovu vrací tam, odkud chtěl na dobro odejít. Na Berkovu půdu. Všeho do času. I zklamání. Za dva dny se na to jde znovu, tentokrát přes les do Brankovic na dráhu. Dnes Berka bezpečně ví, že se se svým strávníkem rozloučí. I Pechal to cítí stejně. To, co pro něho tenhle člověk udělal, se penězi nedá zaplatit. Lidé jako je Berka neriskují krk proto, aby na tom vydělali. A přece se parašutistovi nepodaří nic jiného než omšelá a ošemetná fráze. Co vám dlužím za tu dobu, co jsem u vás byl? Snad otázce přimělo vědomí, jaké bohatství sebou všude tahá. Nemá člověk, který si kvůli němu dobrovolně zahrál se smrtí, právo na nepatrnou jeho část? Málem se kvůli tomu pohádali. Bývalý legionář Berka si nedá sahat na svou hrdost. A také si pomůže frází. Co dělal, považuje za svou vlasteneckou a občanskou povinnost. Po téhle lekci se už pechal o nic nepokouší. Tentokrát to vyšlo, čekaný přišel. Než si parašutistu odvedl, podají si host s hostitelem ruce. Našťastné shledání. Blišickému rolníkovi po jeho tajném hostu zůstaly na památku jen jeho anglické šměrovací boty. Nepočítáme-li ovšem Berku vlastní život, který mu na rozdíl od ostatních zůstal také. Ti už takové štěstí mít nebudou. Za nedlouho po pechalově odchodu se gesta podostalo o kus dál po stopě. Vedla do Koričan k učiteli Žižlavskému. službu konající policejní úředník z oddělení Pres B policejního ředitelství na Perštíně zvedla si ve čtyři hodiny odpoledne telefon. Ohlásila se mu stráž od brány v ulici Karoliny Světle. Je tu nějaký mladý člověk a prohlašuje o sobě, že je anglický parašutista. Co s ním mám udělat? Ještě než si úředník řádně uvědomí, že by měl žasnout, vydá rozkaz. Pošlete ho sem. A teprve potom mu z toho jde hlava kolem. Za chvíli na to předvedli do řečeného žurnálu chlapíka, který zdaleka nesplňuje divoké představy vyvolané krátkým telefonickým rozhovorem. Parašutista? A z Anglie? Co to musí být za ESO, jeli tím zač se vydává? A proč se chce přihlásit zrovna policii? České policii. Téhle rozhodující životní chvíli William Gerry toho parašutistu už vlastně odepsal. Všechno, co bylo, je definitivně za ním. Teď už nechce nic, než mít od všeho pokoj. Zbavit se konečně věčných nejistot a marné žebroty, při bloudění Prahou měl dost času, aby si připravil, co bude říkat. Když se to vezme, je teď, po záboru z 39. roku, vlastně maďarským státním občanem. Chce být vydán Maďarsku. Proto se také původně scháněl po cizineckém oddělení. Policisté se dívají trochu zklamaně na mládence, který nesplnil jejich očekávání. Nepřádelský agent? Pak jsou v Anglii blázni, když se domnívají, že na německé sekáče stačí takovéhle děti překvapení vyprchalo, začnou úřadovat. Krátký výslech a krátký protokol. Mladíček s chytrou hlavou zpočátku shledává, že všechno jde podle jeho představ. Otázky jsou přesně takové, jaké očekával a na jaké se připravil. Osobní prohlídka. Napřed se chtěl spouzet, ale pak si raději dal říci. V kapsách má falešnou protektorátní legitimaci na jméno Vilém Gertík, obchodní cestující z Brna. Jednu ostře nabitou pistoli značky Colt, a jednu menší ráže. Hromadu bankovek, marky i koruny. Zhruba si tak 40 tisíc. Tak oni si tedy nevymýšlí. Trochu jim u nich zase stoupl v ceně. Pak vytáhli nějaký papírek se značkami a čísly. Pak jakési tablety. Co to je? Tají se. Na co? Rozčilený mladíček pokrčí rameny. Nic. Na uklidnění nervů. Konečně se píše protokol. otázky, na něž je už předem přichystána odpověď. Proč jste se přihlásil policii? Protože nechci mít s odbojem už nic společného. A aniž by jim nechal čas k nadechnutí, přihodí k tomu ještě přívažek. Bombónek na něm si zvlášť dal záležet. Takových je nás víc. V Anglii je v armádě velká nespokojenost. Je v ní příliš mnoho židů. Tohle by jim mělo udělat dobře. Židi, to je největší hitlerovský šlágr. K tomu by ale patřil důvěrný, zatím nikým nevyřčený dotaz, Není to náhodou opravdu osobní názor ex parašutisty Gerica? Za chvíli policisté začnou mít dojem, že si pohrávají s ohněm. Z kloučka se vyklubává něco, co je pro ně přece jenom velkým soustem. Tohle je přece věc Gestapa a ne podřízené české policie. Berou telefon, pečku v palác je okamžitě vzhůru. Vy, falšim spoutat ho a čekat tak se četař William Gerrick, odpadlík z rozpadlé skupiny Zink, dočkává nejtěžšího okamžiku svého plánu. Cesta do pekel je nad dobrými předsevzetími. Čím on si vydláždí cestu k záchraně? Hlavně, aby už to měl za sebou. Nemusel čekat dlouho. Na gestapo se nikdy dlouho nečeká. Za pár okamžiků se dveře kanceláře rozletí před malým, obstárlým tlouštíkem. Tohle je ta hrozná Geheimstaatspolizei. Ten druhý, co ho doprovází, ten už dělá jiný dojem. To je jistě specialista na hrubou práci. Jde to jak na drátku. Komisař Fleischer a Nodinstver Herschelmann se nepřišli dohadovat s českými policajty. Nemají zájem o jejich papírky. Jdou se jen pro svého muže. William Gerick, nedávno ještě považovaný za entuziastu, prohrál svůj závod. Jeho zdůrazňovaná rychlost byla předstižena strachem a slabostí dočkal se konečně okamžiku, který podle jeho představ by měl být počátkem vytouženého klidu za každou cenu. Skutečnost je málo kdy ochotná řídit se představami. Malý obtloustlý šedesátník si chtivě prohlíží nervově vysíleného a rozšílením z červenalého krátkonohého mladíka z řetízky na rukou. Dívají se na sebe oba, gestapák a úlovek, který sám požádal o past. A jeden ani druhý zatím netuší, že komisař Oscar Fleischer se stane pro zatčeného Williama Gerika pro celý příští rok osudem. Nedá se nic dělat, tvrdil Pechal zcela nedávno ve Vřesovickém lese. Každý se musí postarat sám o sebe. To přesvědčení se vynutila deprese. Už po několika dnech se mohl sám na sobě přesvědčit, že něco se dělat dá. Gerik to také dokázal. Velmi rychle se postaral sám o sebe. A od chvíle, kdy vstoupil do vozu gestapa, si už prakticky vůbec nemusel dělat hlavu, co s ním bude tu starost na příště převzala Geheim štát z policaj. A Arnošt Mikola Mikš, třetí z rozpadlého zinku, přišel do Prahy. Samozřejmě. Pro Gerika trochu pozdě, ale je tu. V životě to už tak chodí, že jeden se marně pokouší o věc, která se hladce povede druhému. Rotmistr Mikš si odpočal u jednoho bratra, pak u druhého. Pak zvedl tvrdou českou hlavu z hůru a stezkami, které zná jen štěstí, došel jako první k úspěchu. Našel v Praze spojení. Poctivý a pořádný voják už z dob anglického výcviku. Pořádný do té míry, že si poctivě zapíše do notisku všechno, co s ním kde bylo. S Mikšem se teď počet pražských parašutistů zvýšil na pět. Je tu už od počátku roku skupina Anthropoid, která se brzy má zapsat do dějin. Přišel valčík z pardubického silveru. Je tu opálka velitel skupiny Distance, stejně poznamenané jako Zink. A brzy se tu ukáže i jeho podřízený, Karel Čurda, budoucí tragický zrádce. A je tu ovšem i William Gerick, ale ten už v zradě Čurdu předběhl. Jakže se na gestapu zrazuje, Nejdříve si člověk chytře připraví šikovný úvod, hodnověrnou povídku pro první chvíle, odpověď na první otázku, kterou musí očekávat. Proč se přihlásil? Rychlý a podle anglického posudku velmi inteligentní William Gerrick to na ně vysype z rukávu. Protože už nechci mít s československým odbojem nic společného, protože jsem maďarský státní příslušník, protože i můj bratr je teď důstojníkem v maďarské armádě. A je to. Alespoň v tomto okamžiku od prvního do posledního slova pravda. On, člověk, který rozumí česky, německy, anglicky a maďarsky, předstírá, že zná jen svůj rodný jazyk. Získává tak útržky času, vzniklé překládáním otázek i odpovědí. Člověk přece jenom není tak úplně zaskočen. Může přece jen trochu přemýšlet, než něco řekne. Nedá se mu to upřít. Chytrý je. A rychlý také. Ale velmi inteligentní. Kampak na gesta pos pohádkami. Tady chtějí slyšet něco docela jiného. A rychle. Kdy, kde a s kým se skočil. Kde se ukrýval. Jména, adresy, jména. A hezky rychle. Přitlačili mládence ke zdi dřív, než si to uvědomil. Snaží se couvat, opřít se. Hledá, co zamlčet a co přiznat. Ale oni mají už takovými chytráky praxi. Obraný val, který si v hodinách marné toulky Prahou do zásoby stavěl, se mu rychle hroutí. O jednom se poučil definitivně. S gestapem to nebude žádný špás. Kdo je jeho velitel? V paměti mu vyskočí scéna ve Vřesovickém lese. Chci vidět, jak to dopadne s našimi. Ne. O už vidí všechno. Nemá smysl jeho krýt a sobě přitěžovat. Jemu ublížit už nemůže. Oddychl si. Podle jejich spokojenosti vidí, že udělal dobře. A zase dále. Ten třetí. Jméno. Rychle. Tady je to horší. Cítí ten tlak zbývajícího studu, cítí nůž na krku. Mohl by teď Mikše schodit. Takovou malou pomstu za to, že nepřišel. Převážil stud. Vyřešil vše kompromisem. Přizná Mikše, ale ne jako Mikše. Tvrdí, že ho zná jenom jako Mikolu. A hned má svědomí lehčí. Ať si Mikš poradí. Přizná, že současně s nimi letěla ještě jedna skupina a zase se vymluvá, že o nich nic neví. Budiš, Obejdou tu překážku a útočí z druhé strany. Pomáhají mu motace a zaplést do vlastní sítě. A stupňují nátlak a nedopřejí mu vteřinu oddechu. Rychle, rychle, los, šnel! Hodina výslechu. Dvě, tři. Ani mu nemusí hrozit, ani ho nepotřebují být. Stačí, že před něho hodili pechalovu fotografii a jeho vlastní v anglické uniformě a tváře jiných a jiných lidí, které zná z Anglie nebo z Francie. Jestliže mají tohle, vědíli o tom všem, jaké je pak další zapírání. Dali před něho kus papíru. Bez mučení napsali jména 20 lidí z armády. Předložili mu mapu Anglie. a Zakreslil na ní velmi obratně polohu výcvikového tábora. Prozradil stanoviště svého praporu. Utěšil se v duchu tím, že stejně má být přemístěn ukázal a zakreslil polohu radiostinice ve Voldingemu. Přiznal, že vyletěli z letiště u Bedfordu, prozradil, kolik parašutistů bylo zatím vycvičeno. Prozradil složení jednotek a počet velitelů. Říká takřka všechno, co od něj chtějí vědět, ale oni jsou stále nenasytnější. Nedovolí mu vůbec vydechnout. Zatkli ho odpoledne a teď táhne k půlnoci. Běžící pás zrady se nesmí zastavit. Vězeň gestapa William Gerick už mluví jako automat. Prozradil radio dopravní údaje. Podle nich měl udržovat spojení s Anglií. Alt! To je ono! Gestapáku jí skří oči. Naváže tedy spojení teď, pod jejich kontrolou. Gerikovi se přece jen zatmí podvíčky. Nechat ze sebe páčit jména, která patří lidem někde daleko. Prozradit, že Mikola Mikštu někde má dva bratry. To je ostrý hoch. Mikš, ten si bude umět poradit. A kreslit na mopách. Co jim mohou udělat těm v Anglii, kteří jsou v bezpečí? Pechal. Pechalovi už ublížit nemůže. Ale stoupnout si teď k vysílačce, stát jakoby přímo před nimi. Ještě se úplně nezbavil pout z minulostí, zbytku studu. Vymluvil se, že nemá šifrovací klíč. Ten zůstal u Pechala. A v otevřené řeči by mu z Londýna neodpověděli. Dobrá, ale než ho pro dnešek hodí doceli... Musí si to první bezpečné spaní ještě trochu zasloužit. Teprve ve dvě hodiny v noci skončil jeho první výslech. Řekl toho však tolik, že o čtyři roky později nebude mít obžaloba žádnou potíž kvalifikovat to jako dokonalý zločin vojenské zrady. Kapitola pátá, spojení. 10. prosince 1939 jsem byl ve svém bytě v Juliánově, Dobrovského číslo 92. Zatčen v 8 hodin večer gestapáky Prudkým a Šetkem. Z výpovědi Viktora Ryšánka, rotmistra Československé armády v Předměchovské republice. Příchodem Heidricha opravdu utrpěly domácí odbojové organizace velké ztráty na řídících osobách. Hned po vpádu nacistů do zbytku republiky začala činnost rozličných ilegálních skupin. Mezi nejvýznamnější patřila vojenská důstojnická organizace Obrana národa. A hned od počátku okupace vyvinuli Gestapo a Sicherheitsdienst největší úsilí, aby všechny odbojové složky byly rozbity a jejich členové pozatýkáni. V nerovném boji se obě strany střídavě dělily o úspěchy. Pak vypukla válka se sovětským svazem, která pro činnost českého podzemí znamenala velkou vzpruhu. Všechny ilegální organizace zapnuly na plno. Situace najednou začala dělat okupantům starosti. Rozhodli, že je třeba pomocí celého rejstříku opatření uklidnit českomoravský prostor. Zajistit za každou cenu plynulost zbrojní výroby, dopravy, zemědělství, zničit přímé nepřátele a terorem zastrašit ty potenciální. Zkrátka vyměnit na protektorském křesle pružnost diplomata staré školy von Neuráta za říznou a skrupulí neznající ruku Reinharda Heydricha. Jak se mu to začalo dařit, lze vyčíst i z této jeho zprávy, poslané do Berlína. Obrana národa. Velení generál Bílí zastřelen podle staného práva. Politické ústředí vedl kancléř Šámal, zemřel ve vyšetřovací vazbě. Rádio spojení s cizinou zajišťovala skupina profesora krajiny. Rozmetána, jenom krajinovi se podařilo uprchnout. Petiční výbor věrně zůstaneme, složen hlavně z příslušníků strany Národních socialistů, odborářů, poštovních a železničních zaměstnanců. Velká část ve vazbě a čeká odsouzení. Nový vedoucí obrany národa, generál Homola, uprchl většina vedoucích důstojníků zatčena. Spravodajská skupina podplukovníka Balabána, jenž byl zastřelen podle staného práva. Sabotážní skupina podplukovníka Mašína, ten byl odevzdán stanému soudu. V posledních dnech přejal velení obrany národa plukovník Churaví a byl zatčen 9. října 1941. Poslední vedoucí politického ústředí redaktor Pešl zatčen. Ústřední vedení odboje domácího vznikly sloučením všech tří organizací ve vedení Balabán, Churaví, Krajina, doktor Bondy a jiní. Fungují už jen Bondy a Krajina se svou vysílačkou. Některé skupiny tak zničil první náraz Heidrichova teroru na dobro. Míšty se trosky spojovaly, doplňovaly novými lidmi a pokoušeli se o další odpor. S výjimkou několika zrádců a nepatrné vrstvy kariéristů jsou všichni Češi ve svých pocitech k okupantům zajedno. V čem se liší, to je stupeň ochoty vyvodit z těch pocitů něco víc než jen trpnou nenávist. Je už příliš mnoho ukázek, kam to vede. Přesto se nepřestávají vyskytovat jedinci, kterým nechybí k tomu ani srdce v těle, ani chuť riskovat hlavu. Najdou se všude, i v malém Kijovském okrese. Jsou mezi nimi i takoví, co se dosud nějak neprojevili. A nebýt popudu zvenčí, dost možná, že by za celou válku sami nepřišli na to, že jsou vlastně kdykoliv ochotní a připravení k hazardu. Přijde-li je někdo jiný o něj požádat. Koryčanský učitel Žižlavský o jednom takovém ví. Výsledkem jeho cesty do Kyjova je další úkryt pro Pechala. V hodině 12. jako by se s ochotnými lidmi roztrhl pytel. Parašutista už je navenek zase v pořádku jenom tu živou, nehojící se ránu uvnitř musí léčit. A lékem to může být jedině činnost proti těm, kdo mu ji způsobili. Kijovský řídící Urban mu k tomu dopomůže. Aniž by to však tušil, podniká Žižlavský tu cestu v hodině 12. i sám pro sebe. Tím, že se postaral o stíhaného švagra svého zatčeného bratra, postaral se i o vlastní osud. Geheimštáct policaj to není spolek diletantů dojde k jedné z těch překvapivých nelogičností, jaké se vyskytují v každé služebně gestapa. První z bratří Žižlavských, už zatčený v řesovický řezník Jan, manžel Boženy Pechalové, je z čista jasna propuštěna poslán domů. Pro druhého, pro učitele, si naopak dojdou. I Koričany si nyní prožívají své vzrušené chvíle. Lidé se dívají, jak ho vedou. Učitel je v stavu, kdy se nepřemýšlí o tom, co člověka čeká. Ale kdy musí jednat, nechceli, aby ho dovedli tam, kam ho vedou. Na cestě k autu eskorta míjí místní pekařství. V mozku Žižlavského vyskočí signál. Odhodí oba gestapáky, vletí do dveří, přibouchne za sebou, prolétne pekařství, a vyběhne zadním vchodem. V okamžiku, kdy se mu to podařilo, kdy za sebou přirazil dveře, ho dostihl výstřel gestapáka. V rozčilení si bolestaně neuvědomí zaplatil prostřelenou rukou, ale svoboda i život málem už ztracený. Nejsou za cenu zranění drahé. Takže úkryt. V pravou chvíli získaný pro jednoho se teď stane záchranou pro oba. Žižlavský a Pechal se znovu sešli ve sklepě kijovského Urbana. Spojeni na život i na smrt stejným poutem. Poutem zločinu proti bojující říši. Úkol řídícího se tím hned od počátku zdvojnásobil horlivě hledá dalšího, kdo by se připojil k tomu načatému řetězu smrti. Učitel najde zase učitele. Jejím straka ze bzence, který ví o někom, kdo má přímý styk s brněnským podzemím. Válka jen zdůrazňuje relativitu všehodnot. Dokonce i protektorátní svět se může každému jevit jinak. Záleží na úhlu pohledu. V určitých případech ani hrůzy gestapa nemusí mít objektivní platnost pro každého stejnou. Dobrovolný vězeň William Gerick o nich například neví nic. Už pět dní po výslechu jede na výlet. S doprovodem, pochopitelně. Komisař Fleischer naloží svého parašutistu do auta a veze ho tam, odkud přijel. Do Brna právě před týdnem se tu loučili s Mikšem. Gerikovi se to zdá neuvěřitelně dlouho. A ani se mu na to nechce myslet. On už má všechny problémy vyřešeny. Budoucnost zajištěnou. V srdci klid. Už se nemusí bát, že po dopadení bude jako civilní záškodník zastřelen. Všechno bylo právě v tom, nepřipustit, aby byl dopaden. Teď už ho stíhat nebudou. A za ochotu, jak se brzy ukáže, i nacisté platí. Jízda je dlouhá. Cestující si krátí čas hovorem. Ve vhodné chvíli překvapí komisař své vězně prohlášením, že jeho kufříková vysílačka se už našla. Gerikovi smysly ukolébané pěti dny úlevné apatie jsou zase okamžitě ve střehu. Našla? To může znamenat mnoho. To znamená v prvé řadě, že hrabal asi nesplnil slib, že ji neukryl. Jinak to může znamenat, že i gestapo objevilo podle stop ve sněhu. Stop, které vedly od domku Štokmanových k budce na Vinici. Ano, to znamená konečně pro člověka, který se dobrovolně vydal tajné státní policii, že se nesmí pokoušet si s ní hrát. Paměť blesku rychle přehraje těch několik věc z počátku výslechu v pečkárně. Kde jste spali? U koho? V lese, řekl vyslíchaný. Spali jsme po lesích. Je to pravda, ale také to není pravda alespoň v jednom případě, v případě Štokmanových. A teď je jisté, jestliže gestapo našlo vysílačku v budce, našlo také dům, z něhož byla do budky přenesena. A nebo skoro jisté. Co je lepší, hrát si v téhle situaci na charakter a zapírat dál Štokmanovi, nebo si raději nehrát s ohněm? Když někdo dojde až tam, kam došel William Gerick, nepálí si zbytečně prsty. Nejhorší na tom rozmýšlení je, že se musí odbít rychle. Tak, aby číhavé oči tlouštíka vedle nezachytili známku neklidu nebo váhání. Pospíšil si tedy. Doznal kajícně, že ty lesy nelze brát tak stoprocentně, že byli s Mikšemu Štokmanu. Přesto si však přece jen pořídil pilulku pro svědomí. Prohlásil, že paní Štokmanová s nimi nechtěla nic mít a že je vyhodila. A když už jednou začal, nehraje si ani s návštěvou upechalů. Docela se mu tím ulevilo. Vytvořil si precedens a pro příště už bude mít svědomí jistě pružnější. Povolnější. Teď jenom čeká s napětím na výsledek. První reakce se dočkal ještě ve voze. Všemocný komisař gestapa se nepříjemně rozkatil. Pokračování bylo odloženo do brněnských kounicových kolejí, kam si Fleischer Gerika na dva dny uskladnil. Příslušnou část původního protokolu Fleischer vstekle roztrhal a přepsal znovu podle dodatečného přiznání zatčeného ale to nebyl jediný výsledek pobytu ve smutně proslulých kouničkách. Ani při prohlídce na gestapu v Praze, ani při odvádění do Pankrátské cely nepřišel Gerikovi nikdo na jeho poslední zbraň proti zlému osudu. Že se k ní nepřiznal už na policii, to se dalo lehce chápat. Přece jen si nebyl jist, že mu jeho plán záchrany bez zbytku vyjde. A pro případ příliš zlého nakládání na gestapu si ponechal spolehlivé zajištění letální tablety rychle a bezbolestně účinkujícího ciankály. Na policii mu sebrali jen neškodná cukrátka pro nervové uklidnění. V pečkárně to prošlo. Na pankráci to také prošlo. Bystrozrak prokázali teprve brněnští gestapáci. Našli Geriku v ukrytý jed a vzali mu s ním poslední možnost čestnějšího řešení situace, do které se sám dostal. Proč si tablety ještě schovával? pro zbytek víry, že by někdy v budoucnu mohli být konečným východiskem z problému, kdyby se přece jen ukázal pro něho neúnosným. To mohlo platit jenom pro ty první dny. Teď si rychle zvyká, jaké pak myšlenky na smrt. To snad platilo pro ten jediný okamžik v lahůdkářově krámě. Teď už se chmury na Gerikovi obzoru trhají. Umírat? Bláznoství. Hra na nebezpečnou službu pro vlast skončila kajícný nepřítel říše se vyspovídal z hříchu, dostal rozhřešení a co nevidět, bude připraven ke vstupu do jiného služebního poměru. Jako mnoha jiným i brněnskému Viktoru Ryšánkovi zala okupace zaměstnání. V té době 36 letý sné zrovna vojenskou postavou, menší, na jedno oko šilhavý, Živil se nicméně vojančinou jako rotmistr, déle sloužící. A když to s republikou i s vojenským řemeslem vzalo konec, rozhodl se, po vzoru mnoha jiných, zapojit se do odboje. Byl voják. Byla tu moravská sekce vojenské organizace obrany národa. Zaučoval se tedy u nich řemeslu ilegálního pracovníka. A když to prasklo, a s ním to prasklo zvlášť brzy, počátkem prosince téhož roku, byl nejen znovu bez zaměstnání, ale navíc měl naději, že bude případně i bez hlavy. Gestapo si však rychle řeklo, že Viktor Ryšánek je typ, který by to bez práce stejně dlouho nevydržel. Rozhodl se tedy poskytnout mu ještě jednu šanci. Po mi řekli buď smrt nebo spolupráci s gestapem. A komisař Taut mě přijal s tím, že když spolupráce nebude vyhovující, budu odstřelen. Tak to vylíčil později Ryšánek počátek své kariéry, která začala už v prvních měsících roku 1940. Šlo to rychle. Velkory se ze strany gestapa a bez velkých skrupulí u bývalého rotmistra. Dostal příslušné číslo Agent N13 a dostával vedle příkazů i příslušný měsíční plat. 2,5 až 3 tisíce korun měsíčně a vůbec přitom nevadilo, že neuměl německy, protože uměl mnoho jiných gestapů mnohem užitečnějších věcí. Uměl se obejít bez řady zbytečností, bez svědomí, studu a lítosti. A hlavně byl iniciativní jako málo kdo. Velká výhoda pro něho i pro gestapo byl voják. Mohl okoukat, jak to chodilo v ilegální obraně národa. Ta byla sice Heidrichovými zásahy rozbita, ale mnoho menších hrybek ještě unikalo a bylo třeba nějak je sehnat do houfu, aby se potom nechali sebrat na najednou. Právě tady se rišánkův organizační talent mohl výborně uplatnit. Namísto zničené a rozptýlené organizace si prostě vybudoval novou. Z důvodu právě organizačních si do ní pochopitelně musel přibrat i pár takových typů, jako byl sám. Ale pak se už věnoval jen verbování vlastenců opravdových, upřímně zapálených, nic netušících, a málo opatrných. Psychologická past začala fungovat. Lidé, nalákaní na možnost něco dělat proti okupantům, do ní lehce padali a přiváděli sami další oběti. Jednotlivé buňky Ryšánkovy falešné organizace zasahovaly z Brna až na Jižní Moravu. K ní patřil i jistý otakar večeřa, patřil k ní jistý růžička a do spojení s ní, vlastně s tím růžičkou, se dostal i jistý učitel straka z Bzence této, podle přesvědčení takových straků, důvěryhodné a veskrze vlastenecké protiněmecké organizaci, tedy nechybělo nic než stejně důvěryhodný a reprezentativně vypadající velitel. I Ryšánkova ješitnost však nezmohla nic proti skutečnosti, že on na něho nevypadá. Byla tu ta jeho nešťastná postava a ještě nešťastnější šilhavé oko. Ale poradit si dovedl. Už při prvních krocích v novém zaměstnání udali z tého Karla Paprskáře, obchodníka z Brna. I ten si totiž zakoketoval s ilegalitou v obraně národa, kde se až do svého zatčení v červenci 1940 zabýval přepravou českých lidí za hranice. Po Ryšánkově zákroku byl postaven před stejnou volbu jako on. A protože si navíc uškodil ještě nepodařeným útěkem z kouniček, zvolil si nakonec rád v úděl. Jako agentu N9 se mu potom dostalo cti být zapojen do Rišánkovy krycí organizace – a stal se v ní dokonce něčím víc než sám zakladatel. Vedoucím. 45-letý paprskář měl totiž to, co Ryšánkovi absolutně chybělo. Figuru i vystupování. Když se ho marciální postava někde objeví, i jen tak v civilu, nikdo nepozná, že patří bývalému obchodníkovi, teď konfidentu brněnského gestapa, a ne ilegálně žijícímu generálovi. Zcestovalost a obchodnická praxe naučili poprskáře jistotě i umění působit na lidi. Na ilegální scéně se představil jako generál F. Proč zrovna F? Na písmenu to celkem nezáleží, ale tahle tajemná zkratka, plně odpovídající praktikám konspirace, dala vznik velmi výhodné legendě. Ilegální fáma ji doplnila na známé vojenské jméno Fasaty. Od té chvíle byl odbojový generál Fasaty na světě a pověst o něm posilovala víru každého skutečného odbojáře, který měl tu smůlu, že padl do témat falešné organizace. Gestapáckého konfidenta Ryšánka. Past fungovala. I za normálních okolností měl život ilegále často krátce vymezený průběh. Ryšánkovo podvodné lákání však dovedlo přitáhnout lidi, kteří v jeho službách nevědomky připravili skázu jiným než do toho spadli sami. Tak kijovský řídící Urban věděl, že učitel Straka znal Růžičku. A Růžička byl napojen na konfidenta Viktora Ryšánka. Touto cestou se placený zaměstnanec gesta Parišánek asi v dubnu roku 1942 dozvěděl, že někde na Kijovsku se ukrývá anglický parašutista se svým zraněným přítelem. Po přestávce v Kouničkách se pokračuje v cestě. Jede se tam, kde pro všechno začalo. Dogbel. Slovenští četníci už čekají. Mají pro pány z gestapa připraveno vše, co se na poli našlo. Padáky, kombinézy a ostatní drobnosti, parašutistické výbavy. Takže zbývá už jen to, co dosud nikdo nenašel. A od toho je tu dnes Gerik, aby ty nejdůležitější věci gestapu ukázal vede Fleischera polní cestou ke stodole, kde v plevách odpočívá ta jejich bedna s nápisem načmáraným tuškou. Prosím dobrého člověka, který toto najde, aby to neoznamoval úřadům. Bojovník. Neuplynul ještě ani celé tři dny od chvíle, kdy se Gerry díval na psaní těch slov a kdy s nimi upřímně souhlasil. Ale nad bednou teď stojí docela jiný člověk. Neoznamovat úřadům. To se mohlo opravdu týkat den člověka dobrého. Gerik ten sám přivedl gestapo za ruku až k místu, o němž se nikdy nemělo dozvědět. Vůz gestapa a pověst, že přivezl toho, komu ty padáky a ta výstroj patří, přilákali ke stodole houvce místních zvědavců. Kbelský čidník se úředně stará, aby je držel gestapákovi dál od těla. Lidem se ten mládenec dvakrát nezdá. Tože je parašutista. Za to Gerik si před nimi připadá jako herec, kterému z čista jasna přidělili hlavní roli když komisar na okamžik poodejde, jeden ze zvědavých si na malého parašutistu troufne. A co teď budete dělat? Vězen nedělá se svou bezprostřední budoucnosti žádné tajnosti. Co bude dělat? Naváže s tohle vysílačkou styk s Londýnem. Před nimi? Před gestapem? Ano, jako kdyby nebyl pod německým tlakem. Jeho klid a odevzdanost osudu, to je silný tabák i pro svobodné slovenské občany. Zvědavost je však ještě silnější, Odvážili se mu položit jednoznačnou otázku. Proč se vlastně přihlásil gestapu? Buď se do své první výmluvy už vžil, nebo se pár kroků od gestapa bojí říkat něco jiného. Stal jsem se parašutistou jen proto, abych se dostal domů. Nechci bojovat za zájmy židů a kapitalistů. Odpověď jako rána zděla. Ani sám Šaňo Mach, slovenský Emanuel Moravec, by to ve svých novinách nenapsal lépe. Posluchači žasnou ukazuje ten proslov na skutečný ideový přirod. Měl na něj všeho všudy pět dní a pět nocí. Nebo mu k němu spíš dopomohlo přecházení četníka, který zanedbává povinnost držet zvědavce v příslušných mezích. Všimli si kromě jiného, že má u sebe peníze. Víc peněz než kdokoliv z nich. Však vám je stejně seberou. Mladý se jejich najemnosti směje. Ty? Už je měli v rukou a vrátili mi je. A slíbili mi, že mě vezmou do slovenského mederu, podívat se domů. Bývalého parašutistu dovedla jeho rychlost daleko. Tak daleko, že se tím, co udělal, dokáže už i chlubit. Jeho krajeně vrtí hlavami. Dívají se jeden na druhého. Je ten parašutista opravdu tak hloupý, aby věřil Němcům? Sám četnický strážmistr už to nevydržel. Na jeho místě, když už má takovou příležitost, by jim utekl a že ho přestanou potřebovat, stejně ho odpraví. Pak se lekne vlastních slov. Kdo může zaručit, že ten mládenec se teď nesebere a nepůjde ho udat? William Gerick, donedávna člen československého odboje a československý voják, nyní preferovaný vězeň pražského gestapa a v blízké budoucnosti placený konfident, má na tváři nadřazený úsměv. Co jemu může nějaký četník vykládat? On ví své. Jemu se bude dobře žít. Tím to končí. Dál už se nikomu nechce protahovat nebezpečné interview. Zgbel odvezlo gesta po svého ceného zajatce do Bratislavy. Účel návštěvy je čistě formální. Doktor František Kuchař, Gerikův někdejší učitel, má potvrdit jeho totožnost. Zpátky se jede přes Vídeň. V Praze si pak musí Gerik odbít ještě 14 dní pankráce, ale už se to rýsuje. Nevychloubal se na plano. Bude se mu opravdu dobře žít. Přerod je ukončen. Z pankrátské kukly vyleze po dvou týdnech místo parašutisty Hotový konfident. Vrátili mu jeho falešné papíry, dali ho na ně policejně přihlásit. Dostal normální potravinové lístky a soukromý byteček ve Václavské pasáži na Karlově náměstí. Bývají-li začátky většinou těžké, pak Gerik patří zřejmě mezi ty výjimky. Zatím nemá na práci nic jiného, než žít pod dozorem a denně se hlásit na gestapu. První úkol dostane až za několik dní, ale takový, že se mu při něm rozklepou kolena. Zpráva o anglickém parašutistovi by musela vzrušit každého ilegálního pracovníka. Tím spíše takového, jakým je po dvouleté praxi u gestapa Ryšánek. Myslí o té chvíle jen na to, jak se s ním dostat do styku. Na parašutistu se ovšem třesou i brněnští gestapáci. Umějí si spočítat, kdo by to asi mohl být. Přesto se vedoucí gestapa SS Obersturmbannführer Nele drží své devízy neukvapit se. Tentokrát nepotáhnou s vojenskou výpravou pro Komisař Eval Taut, ryšánkou nadřízený, dostal pokyn, aby nejlepšímu konfidentovi ponechal volnou ruku. Tvůrce falešné skupiny obrana národa, na slovo vzatý expert pro vyhledávání a styk s ilegálními buňkami, zahájil praxi podle všech pravidel konspirace. Napřed si prostřednictvím růžičky vyjednal schůzku s učitelem Strakou. Z ješitnosti si šilhavé oko zakryje páskou a rozjede se do bzence na číhanou. Tam vyslechne, co už jednou slyšel od družičky. Pomoc parašutistovi? Samozřejmě, nic jiného si ryšánek ani nepřeje. Na takového muže v Brně čekají. Jak na smilování. Jen ho s ním dá dohromady. Ostatní si už ti dva dohodnou sami. Straka byl pro. Zná Ryšánka už hezkých pár měsíců. Přesvědčil se, že i jiní odbojáři mu důvěřují. A co se jeho učitele straky týče, mohlo by se začít od hodiny. Jenže pro řídícího Urbana z a štábního kapitána Neheru a štábního kapitána Millera a ředitele školy v Břenci Ctibora Šťastného a jiné, jim se pomoc Pechalovi stala hlavním i posledním cílem života, není hra o lidský život tak jednoduchou věcí. Pechalův anglický výcvik nese ovoce, nesmluvavé instrukce, prvním přikázáním ilegálního pracovníka je přísná ostražitost. Proto se Ryšánek vrátí do Brna s prázdnýma rukama. Ale i on rozumí této hře a souhlasí, aby se hrála. Přijede znovu, přijede po třetí, po čtvrté. Očukává si prostřednictvím straky půdu a nechá se očukávat, Opět prostřednictvím důvěřivého učitele. Od skupiny parašutistových pomocníků. Na konci dubna si šilhavý konfident opět navleče černou pásku a jede do Bzence pro první úspěch. Konečně se mu podařilo vyjednat si schůzku s Urbanem. Bude mít romantický průběh a odehraje se v romantickém prostředí. Zavedli ho do vinohradu a posadili s řídícím do vinného sklepa. Straka chodí venku a hlídá. Napřed podle pravidel se ještě jednou oťukají. Jako by toho nebylo dost, myslí si venku straka. Zaryšán bydl ruku do ohně ale řídící si to nedá vzít, jedná podle vlastního rozumu. Pro Ryšánka je to jenom nutná ztráta času. Kolik on už zažil takových prověrek? Nedůvěra. Slyšel pan řídící o štábním kapitánu Millerovi. Řídící jim to trhne. Ználi tenhle chlapík s páskou jednoho z jejich okruhu. A Steinera? Začne ho Ryšánek rychle bombardovat jmény. A generála Lužu? Taktika vychází. Kdo by na Moravě nevěděl, co ta jména znamenají? Obraný krunýř řídícího rychle taje. Vypadá to, že trefili na pravého člověka. Lidem s takovými styky se už může nejen něco svěřit, ale dá se od nich také něco čekat. Jednání se dostalo ze slepé uličky. Urban seznámí Rišánka s dalším problémem. Na faři se neschovává jenom parašutista, ale i jeho zraněný pomocník. Z Rišánka zase vyšlehl plamen neskrotného zájmu. Na které faře? Ale s důvěrou se musí šetřit jako se vzácným kořením. Řídící se včas vzpamatoval, sekne neukázněného zvědavce přes prsty. To je naše věc. Potom ti zatím nic není. Stačí, že obaj jsou dobře ukryti. Vyjednovač si uvědomil chybu. Ten člověk má pravdu. Nelze brát všechno hopem. Aby rozptýlil možný stín pochyb a udržel dobrý dojem, udělá gesto. Nabídne řídícímu, že ho představí vedoucímu celého odboje, generálu Fasatimu. Urban značením přijme. Tím se samozřejmě rozptýlí i poslední nejasnosti. Schůzka by se uskutečnila v Brně, třeba v České ulici u prodejny Asa. A Urban ať tam přinese fotografie těch dvou. Ryšánek se jim postará o nové falešné legitimace, které už jistě potřebují jako sůl. Škoda, že řídící není tak jasnozřivý, aby věděl, že v České ulici číslo 6 se setkávají jak ryšánek, tak paprskář fasaty se svým šéfem, komisařem Gestapa Taudem. Začíná jaro. Válka nabírá dech. Na východě se chystá velké střetnutí, v severní Africe si Angličané brousí zuby na Němce. A v československém ústředí v Londýně jsou v proudu přípravy na vyslání dalších paraskupin do vlasti. Nejvyšší čas? Dávno už ne. To je doslova poslední příležitost. Noci se rychle zkracují. Brzy už nebude na přepravu agentů naděje připravili proto hned pět skupin a prvním letadlem poletí na jednou tři. Bioskop, Biowak a Steel. Letos to zatím londýnským vychází s bídou tak na 50%. Zatím, protože už pomalu měsíc není zinku ani památky, jako by se propadl do země. Jedině s opálkovou Out Distance měli trochu štěstí. Ale i to je úspěch víc než problematický. 14. dubna volá do Londýna Libuše, úspěšná vysílačka pardubické skupiny Silver A. Skupina Král. Navázal jsem osobní styky s králem, krycí jméno Adolfa Opálky. Skupina vysazena v prostoru Telč na Moravě, speciální stanice Zakopána. Druhá část materiálu nebyla nalezena, spadla asi do vesnice. Tento týden se pokusíme speciální stanici převést. Speciální stanice to je přece ta pověstná Rebeka, Navaděč útočících letounů vysoce tajný a důležitý materiál, kvůli měl polský pilot za každou cenu dopravit Audistance do bezpečí, ale nedopravil. Zatím si v Londýně mohou myslet, že s Rebekou je nebo bude všechno v pořádku. Pochybnosti ovšem musí budit systém, podle něhož jsou skupiny vysílány. Opálka velitel Audistance i jeho lidé dostali adresu záchytného bodu v lázní Bělohradě v severních Čechách. To pro případ, že by u původních adres oznámených jim během cesty neměli úspěch. Na Moravě jim také ty adresy nebyly k ničemu, ale záchytný bod se osvědčil. S jeho pomocí se jak opálka, tak čurda dostali do Prahy. Pechal, který kvůli špatným adresám málem stroskotal na Jižní Moravě, o Bělohradě nic neví. Bloudící Gerik nakonec ztratí v Praze hlavu a snad na krok od záchrany se sám vydá gestapu. Mikš připraví smrt svých bratří a najde spojení je náhodou. Strácejí se životy a strácejí se věci. A za šest dní po předchozím fonogramu vysílá Libuše další. K akci Škoda, příprava bombardování škodových závodů v Plzni, král hlásí, speciální stanice nebyla ve skrýši nalezena. Těch ho tuže příliš mnoho. Zink přišel o všechnu výstroj. Audistence, jak by smet. A to nemá ještě v Londýně tušení, že desátník aspirant Kolařík, opálku v druhý muž, ztratil při seskoku falešné průkazy. Šel se ukryt domů, a když se naplnil jeho čas a gestapo si pro něho přišlo. Zachoval se jako první podle představ londýnských organizátorů. Spolkl svůj jed. Černá kronika londýnských pokusů tím však nekončí. Nejhorší věci teprve přijdou. umění organizace patří schopnost počítat s průběhem věcí alespoň na pár dní dopředu. Kdyby to v Londýně uměli, neposílali by lidi zbytečně do náruče štát z Staatspolizei. Gerikovi znalosti o přípravách parašutistů dnes patří gestapu. A z toho, že o nikom ze Zinku už měsíc není slyšet, že opálka vlastně taky stroskotal, se nedá nic usuzovat. 28. dubna si tedy poletí tři další skupiny, celkem sedm lidí, pro svůj zbytečný osud. Po uvážlivém výběru s nejlepší možnou výstrojí po kvalitním výcviku. A výsledek? O týden později už je zaznamenán v hlášení pražského gestapa. 28. dubna 1942 se skočili u požáru v křivokládských lesích. Vysokoškolák Libor zapletal, narozen 14. 11. 1920. Zatčen 2. května ve Zlíně, František pospíšil zaměstnanec firmy Baťa narozen 23. listopadu 1919. Zatýkán českým policejním úředníkem, zranil ho a uprchl. Jindřich Čoupek, zřízenec, narozen 2. února 1919, začen 2. května v Brně. Josef Bublík, student, narozen 12. února 1920. Jan Hrubý, svobodník, narozen 4. března 1915. Bohuslav Kouba, úředník, Narozen 7. července 1911, zatčen 3. května v Kutné hoře, otrávil se. Oldřich Dvořák dosud uniká. Něco u té zprávy prozatím chybí. Širší zhodnocení případu Křivoklád. Schůzka v České ulici v Brně má předpokládaný průběh. Do Brna doprovodil Urbana Bzenecký Straka. Třetího jim dělá další odbojový pracovník. Za druhou stranu přišli jen dva Ryšánek a Šéf. Generálova marciální postava udělala na Urbana očekávaný dojem. Vedle paprskáře vypadá Ryšánek jako učedník. Po formalitách ilegálního představování dojde k zásadní dohodě. Na podrobnosti je čas. Chalová budoucnost je zajištěna. O jeho dosavadním ukrytu se ovšem pořád mlčí. Na sever od Kyjova je kraj vrchů a lesů. Silnice tu klesá do údolí jako řeka. Obtéká zelené pásmo svahů, ve větších obcích se spojuje s jinými silnicemi. Jedeli člověk z Koričan přes Bohuslavice a Nechvalín, Nemůže se vyhnout ždánicím. O pamětihodnostech toho městečka se lze jistě dočíst v krajovém průvodci. Něco v něm bude psáno o místním kostele, méně už lze počítat se zmínkou o faře a určitě se tam nedočtete o událostech posledního dubnového týdne roku 1942. Tehdy se ždánický farář Václav Kostiha zapomněl řídit slovy písma, které praví: Dejte císaři, co je císařovo a co je božího bohu. V okamžiku, když štábní kapitán Nehera přivedl na faru parašutistu Oldřicha Pechala, se ti čtyři Farář Kostiha, kaplan Voneš, hospodyně Hedvika Hanzelková a posluhovačka Kubatíková sice nedostali do rozporu s Bohem, ale docela vědomě odmítli vyhovět císaři. Tak to také chápalo gestapo, když si o dva měsíce později pro všechny přijelo. Odvezlo si jenom tři, Hospodyně Hanzelkové se podařilo utéct si zahradou do Ždánických lesů. Přečkat tam první den pátrání a s pomocí lidí pak přežít až do konce války. Kostiha s Vonešem skončili v Kounicových kolejích v Brně pod obrazem svatého Václava, kde byli popravováni čeští vlastenci. Kubatíková v Osvětimi. To byl výlet do budoucnosti. Teď však je teprve druhá půlka dubna a lidé z Fary kteří ještě nemají žádné zkušenosti s rizikem, jsou na řadě jako další z těch, co ku podivu začínají potvrzovat původní ujištění z Londýna. Doma teď každý přijímá pechala s otevřenou náručí. A aby opravdu stálo za to i otvírat, přišli hned dva. Kromě mlčenlivého anglického parašutisty i jeho pomocník s prostřelenými prsty, učitel Žižlavský. Poroučet si nic nebudou, ale potřebují spoustu věcí, kromě jiného i lékařskou pomoc. Když už zdejší lidé jednou začnou hrát o krk, dělají to důkladně. Jako další byl zapojen do hry kioský lékař doktor Dunděra. Jezdí na faru ošetřovat průstřel ruky a tvrdoší jiné nachlazení s omrzlinami prstů. Řada kandidátů smrti roste. Stačí jediné setkání s pechalem, aby si každý nesl její znamení na čele. Duben je měsíc nespolehlivý. Jeho začátek přinesl Pechalovi to nejkrutější zklamání. A teď na konci se všechno obrací vzhůru nohama. Jako by ho něco postrkovalo tam, kde měl už dávno být. Život na faře se dostal do tempa. Hospodyně Hanzelková vaří dvakrát víc, s Kubatíkovou dvakrát víc perou. Zašívají dvojnásobný počet ponožek. Z hlediska nacistické říše jsou všechny tyto práce navíc zločinem. Obě ženy podstupují tu nejtěžší zkoušku. Vědět, že to dělají pro lidi, kteří jeden den přišli a za pár dní zase mohou zmizet, a nezabývají si tu ničím jiným, než že čekají pořád na něco, co nepřichází, a nesmět o nich nikde slovo promluvit. Nikdy nebyla ženská diskrétnost vystavena většímu pokušení. Nikdo se nesmí o nich dozvědět, protože se o nich chce všechno dozvědět gestapo. Nikdo se o nich taky nedoví. Jen s jednou jedinou výjimkou. Její jistý otakar večeřa. Tenhle večeřa je ovšem členem Ryšánkovi konfidentské organizace. To neznamená nic jiného, než že napříště už Viktor Ryšánek nemusí čekat, až si řídící Urban konečně rozhodne splnit slib a svést ho dohromady s Pechalem. Ale může si den setkání s parašutistou určit sám. Osud lidí je vybudován z maličkostí. Drobná náhoda dovede člověka stejně dobře zničit, jako ho zachránit. Student Stanislav Malík je šikovný hoch. Lecos umí a lecos by mohl pro strýce faráře kostihu obstarat. Například dvě fotografie pro dva lidi. O nich se nesmí mluvit. Náhoda chce, aby se právě v těch dnech roznemohl. A tato drobná zvůle náhody způsobí, že mu hlava zůstane sedět na krku protože když se vyštůně, má už po práci a nemusí se účastnit hry, v níž riziko prohry daleko převyšuje možnost výhry. Strýc Kostiha mu později svěří, že tu prácičku za něho udělal někdo jiný. Jakýsi muž s páskou. Služba na faře ještě zdaleka nechrání člověka před sklonem k pověrám. Zvláště když v té službě jde o ženy. Muž s páskou se v posledních dubnových dnech z nenadání ukázal na ždánické faře. Nikdo ho nezval, ale má sebou průvodce, který už tím, že se tu s ním objevil, předem umlčel všechny námitky nebo pochybnosti. Kijovský urban také obstará ceremoniál. Představí ilegála paražutistovi. Pechal konečně stojí před mužem, jakého už dlouho potřebuje. Pracovníkem důležité odbojové organizace. Prohlíží si ho. Trvalo měsíc, než se toho okamžiku v Londýně předvídaného už pro první dny dočkal. Takovým, jako je on, přivezl ten svůj nešťastný balík peněz. Za to, že se dočkal dne, kdy se jich bude konečně moci zbavit, zaplatil tu nejvyšší cenu. Mlčky mu naslouchá tohle že je člověk, který mu ukáže cestu k těm pravým lidem z odboje. Ať dělá, co dělá, nemůže v něm nalézt zalíbení. Není to vůbec impozantní zjev. Sám by vydal za dva takové. Chlad na pechalově tváři prozrazuje nedostatek nadšení. Nic na plat. Brát ho musí, jaký je. Ve válce se lidé cení podle toho, co dovedou, ne podle obličeje. Farská kuchařka nemůže jeho úvahy sledovat, tím méně do nich nějak zasahovat. Je však žena a ženy vědí své. Ty vždycky vidí určité věci trochu jinak. Kromě toho je tu přece to jasné znamení. Všechno se v ní proti návštěvníkovi bouří. Co pak to nechápou? Znamenaný člověk. Bůh přece dobře ví, proč některé lidi poznamenává. Aby druhé před nimi varoval. Vzhled toho chlapíka ovšem Pechalovi nesedí ale přivedl ho přece Urban a bzenecký straka na něho přísahá a obstará jim falešné průkazy. To platí a nešilhavé oko. Organizace, která i dnes dovede opatřit potřebné papíry, ta určitě není společností laciných šuškalů. Přesto se do ničeho zatím nehrne. Při první schůzce poví jen to, co právě musí. Sedí tu proti sobě jako dvě větve proudu, které se mají spojit poslouchá Ryšánku v rozklad jeho ujišťování a nabídky. Proč ne? Ale zatím se do ničeho nehrne. Než se něco začne, musí mít všechno na 100%. Ať ten strakův muž napřed ukáže, co v něm je. Podržel si svou neprostupnou masku. Pod ní uvnitř se však zachvěje. Vzpomněl si na ráno ve Vřesovickém lese. Každý se teď musí pokoušet na svou pěst. On Velitel už může. A ti dva, kterým velel. Kapitola 6 Severně od Křivoklátu ČTK Praha Dne 30. dubna 1942 přistihli okolo 22. hodiny členové četnické pátrací stanice Skladna dva muže české národnosti, kteří se chystali spáchat atentát třaskavinami. Zločinci zahájili na četníky i hned střelbu. Při přestřelce, která se tu rozvinula, byl usmrcen četnický strážmistr Ometák a těžce byl zraněn praporčík Komínek. Jeden ze zločinců byl zastřelen. Zastupující říjský protektor nařídil, aby o zaopatření vdovy po četnickém strážmistru Ometákovi, který padl při výkonu své služby, bylo postaráno velkoryse. Zraněnému četnickému praporčíkovi vyslovil zastupující říjský protektor své obzvláštní uznání. Dál dal SS Obergruppenführer Heidrich vyplatit přiměřenou odměnu kočímu, který podstatně přispěl k vypátrání zločinců, neboť v důsledku jeho ducha přítomného jednání se podařilo zabránit chystanému třaskavinovému atentátu. Duben je měsíc krajně proměnlivý. V noci na 28. přivezl anglický letoun typu Halifax tři další skupiny parašutistů. Celkem sedm lidí. Podle pověry patří sedmička k šťastným číslům. Skupinový seskok se také bezvadně povedl. Odehrál se na místě, které bylo tentokrát nejen bezpečně nalezeno, ale i přímo ideálně vybráno. Skupina Bajovskop s velitelem Františkem Pospíšilem, skupina Bajvojak s velitelem Koubou a Stýl, skupina o jediné muži Oldřichu Dvořákovi. Všechny se snesly na obrovském čtvercovém výřezu mezi lesy, vytvořeném pozemky velkostatku požáry. Ze všech světových stran je ten čtyřúhelník obklopen mořem lesů, alžbětiným revírem. Spojení se světem obstarává silnice běžící od severu středem čtverce dolů ke křivoklátu. Mělo-li vůbec nějaké vysazení předem čáku na úspěch, pak o tomto to platí beze zbytku. Sedm lidí tedy v pořádku vyskákalo a bez nejmenší nehody přistálo na lidu prázdném prostoru polí, v levém rohu rozsáhlého čtyřúhelníku. čtyř úhelníku. Nedaleko je nějaká stodola, ale budovy velkostatku se topí ve tmě ještě kus za státní silnicí. Nejlepší podmínky. Rovný a bezpečný prostor pro přistání. Za zády les. Sedm lidí se po úspěšných seskocích shledalo a sneslo schozený materiál. Zakopalo padáky, kombinézy a drobnější předměty v poli. Pro ostatek se našlo místo ve Stodole. Proč ve Stodole? Ano, proč když les nejvhodnější místo k takovým účelům je nedosah ruky? Proč když mezi parašutisty jsou lidé z venkova, kterým muselo být přece jasné, že na konci dubna už všude probíhají polní práce? Horké chvíle se skoku a okamžiky bezprostředně po něm nejsou ovšem nejpříznivější pro chladné úvahy. Kdy však k ním tedy mělo dojít? Až příští den? Dnes je jistě snadné klást otázky. Horší je najít na ně odpověď. Bezpečně známé je jen to, že všech sedm se po skončení překotné noční práce v pořádku vytratilo do tmy jako skupina duchů. Celý příští den jim byl ještě darován. Všichni lidé z noci na 28. dubna zůstali tam, kam se právě dostali. Pro jejich věci půjdou totiž do požáru jiní. Spojení s pražskými parašutisty díky pardubické vysílačce funguje. Ti se rozhodnou tam poslat spolu s civilním společníkem 100 tisícového Josefa Valčíka, hledaného plakáty na každém pražském rohu. Jako informovaný účastník se tam vypraví jediný z těch schozených sedmi Oldřich Dvořák. Z důvodu, které jsou na snadě, bude dvořáka doprovázet Mikš. Kdo jiný by se pro takový úkol také lépe hodil, než Arnošt Mikš Mikola, rodák z nedalekého Janova. Za toho gestapu nedává nic, protože o něm zatím nic neví. Neví, že už pěkných pár dní se ukrývá právě tady, na Berounsku, že byl tajně ubytován u Staňka a Mulače z Rostok, u Minaříka z Haloun. Naposled spal u Kuseho v Bělči. Člověk, který zná kraj jako nikdo z ostatních, který má k dispozici několik úkrytů a může najít další, je přímo předurčen být dvořákovým společníkem na noční cestě. Jako pechal i Arnošt Mikš, velký voják a solidní, pořádný člověk, složil svou zkoušku charakteru. Dočkal se. Také s měsíčním spožděním. Dokázal se postarat sám o sebe a může konečně začít. Dokonce dřív než pechal na Muravě. Ani mikše neposlali z Anglie domů na darmo. Nepřišel včas za Gerikem. Dnes tedy, i když ne právě rád, přijde Gerik za mikšem. Jako každý den, tak i 30. dubna ráno se na velkostatku požáry přidělovala práce. Podle zavedeného zvyku přicházejí zaměstnanci za nájemcem do kanceláře, kde dostanou příkazy. Dnes se nájemce Linda rozhodl poslady uvláčet pole v levém severním rohu pozemku. Měli by s tím být do oběda hotovi. Pro další pokyny si přijdou poledni. Tím má šéfování z krku a může se věnovat své práci. Ale do oběda mu to nevydrželo. Už v půl jedenácté přiběhl kočí kadlec z pole zpátky, oči navrh hlavy. Nese hlášení, jaké dosud nájemce od svých lidí neslyšel. Při vláčení narazil kočí na něco, co bylo jen mělce zahrnuto hlínou. Zastavil koně, seskočil a vyhrábl věc na denní světlo. Nájemce zdvihne hlavu od stolu. Kufřík, vyhrkne Karlec. Obalený celtovinou. Kufřík, diví se nájemce. Je to všem zajímavé, ale v zemi se najde lecos. Proč by ne třeba i kufřík? Je v tom něco? Asi vysílačka, přesňuje rozčílený kočí. Už je něco jiného, teď už hrkne i v nájemci. Jak to víte? Haluza to říkal. Nájemce vstal z židle, tep se mu valem zrychluje. Pěkné nadělení, moc pěkné nadělení. Vysílačka. Říkali to Haluza, stará vojna. Bude to nejspíš pravda. A nachomídl se k tomu právě on. Viděl to ještě někdo? Všichni. Všichni, to znamená sedm lidí. Jednomu by se snad dala zavřít ústa. Haluzovi ale těžko. A všem sedmi už vůbec ne. Kočí to ostatně hned potvrdil. Haluza říká, že byste to měl hned hlásit. To je tedy nůž na krku. Když jde kočí konečně po svých, může si nájemce v samotě kanceláře vzít hlavu do dlaní. Pěkné nadělení. Ať tak či onak, ať se teď rozhodne pro jedno či druhé, nic dobrého z toho nebude. Hlásit. A je tu gestapo se vším všudy. Pěkné svinstvo. Nehlásit a někdo z těch sedmi se podřekne, nebo ho rovnou udá. Jediné, co zbývá, je zvolit, které z těch dvou zel je menší. Chodí tedy po kanceláři a bezvýsledně váží své možnosti. Ohlásit či neohlásit, zatím jen váhá, ale to je sebeklam všech nerozhodných. Váhá ještě jednu hodinu po poledni, kdy je třeba znovu rozdělit práci. Váhá až do chvíle, kdy se mu donese, že někdo z těch sedmi se už ptal, jestli to starý ohlásil. Haluza říkal, že by za to byla odměna a Haluza tomu přece rozumí. Potomhle už všechno váhání nájemce přešlo. Teď jde o to hájit vlastní kůži. Příjemný pocit to není, ale nakonec ten telefon zdvihne a zavolá četníkům z křivoklátu. Nechuť se v něm šíří jako infekce. Četnická hlídka taky není příliš nadšena. Když však vidí, že někteří lidé opravdu jeví zvláštní zájem, odtáhne od toho raději ruce. Úředně ohlásí případ okresnímu velitelství v rakovníku. Z podivného nálezu kufříku se stalo najednou něco jako horký kaštan. Jedni ho rychle házejí druhému. Také velitelství v rakovníku se rádo zbaví téhle senzace ve prospěch četnické pátrací stanice v Kladně. Jenomže kladenští už nemají kam s tím dál. Skončí tedy všechno na kladenském gestapu. Teprve Geheim štátspolicaj a Leitstelle Kladno je místem, kde všem okolkům rychle odzvonili. Velitele jeho zástupci jsou ostří hoši. Jak ostří to zanedlovo předvedou v Lidicích. Ale ani teď se nehodlají s českou pakáží bavit. Rozkaz četníkům. Okamžitě zařídit střežení místa. Tak byla na večer vyslána do míst, kde se říká v jedličkách nebo v kozím rohu. Dvoučlená četnická hlídka. Praporčíku Komínkovi a strážmistru Ometákovi dá vrchní vilt mezi čtyřma očima najevo, že nepůjde ani tak o chytání toho, kdo si tam ten zatracený kufřík schoval, jako spíš o to, aby se gestapákům vyhovilo a zalepili se jim oči. Rozkaz je prostě rozkaz. Tu noc si tam už nějak musí odkroutit a bude-li ten chlapík, co to tam schoval, mít jen trochu rozumu, nepoleze sám do pasti. Členové hlídky se pro ten večer rozloučili s rodinou. Vlezli otráveně do auta a nechali se zavést k místu nálezu. Dovedla je tam od velkostatku polní cesta, odbočující v pravém úhlu od státní silnice. Minuli velkou budovu Stodoly, zahnuli doprava a podle sloupu elektrického vedení dojeli až ke kozímu rohu. Tady už začínalo mlází a cesta se změnila v široký travnatý průsek. Praporčík Komínek a strážmistr Ometák mají tedy před sebou nepříjemné hlídání. Mohou si však dělat naději, že tu nezůstanou sami. Četnický kapitán Bouberle se totiž vydal ještě do pro posil. Ani poslední aprílová noc není ještě tak teplá, aby člověk nezatoužil postřeše nad hlavou. Aspoň iluzi sucha a většího zajištění těsně při průseku leží padlý strom. Mohutný vývrat se spletí kořenů se nabízí sám. Komínek s ometákem se bezprodlení rozhodli pro adaptaci toho přírodního díla. Opodál se povalují hromádky starého píru. Při okraji lesa je nepřeberně nastláno klestí. Na Nahlavá helmy, pod kterými se i při večerním chladu potí. Se zátěží karabin na ramenou běhají oba četníci mezi vývratem a zásobárnami přírodní krytiny. Vyplétají a vyplňují mezery mezi kořeny. Podstílají si, dělají zkrátka všecko, aby měli při tom hlídání větší pohodlí. A přitom vlastně splňují svůj úkol hlídají okolí nálezu. Okolo půl desáté už to vypadá jako nouzová noc ležna pro dva trempy. Mohlo by to už stačit, ale pak se přece jen rozhodnou přinést poslední dávku píru. A ve chvíli, kdy pro tuhle klukovskou zábavu pomalu zapomněli, proč tu vlastně jsou, se z lesa ve směru od Parezín sem donese zvuk praskající větvičky. Strempů jsou v mžiku zase četníci. Že by přece jenom měli smůlu. Štěstí se tomu v žádném případě říkat nemůže. Stuhnou v křoví. Dva stíny vyšly do volného prostranství. Jdou na jisto, protože vědí, kde to, pro co přišli, leží. Nemají však tušení, že jdou pozdě. Noční scéna je inscenována. Musí být tedy sehrána. Co mají teď dělat četníci? Chovat se jako četníci. Vystoupili se svými puškami. Stát! Ruce v A namířili na toho prvního. Reagovat začal nejdřív ku podivu ten druhý. Oldřich Dvořák. Mikšův společník. Dal okamžitě podle rozkazu ruce nahoru. Mikšovi to trvá poněkud déle. Vteřina se protahuje. Další překvapení je tentokrát přichystáno pro četníky. Dvořák si najednou vzpomněl, uskočil mezi sousední stromy a prchá. V zlomku času si četníci nedovedou ujasnit, co teď udělat. V každém případě mají před ústím svých karabin aspoň jednoho. I Arnoštu Mikšovi to chviličku trvá. Není to ještě tak dlouho, co o něm v Anglii napsali. Zřejmě pomalý, přesto dosti chytrý, výbojný. Teď tu charakteristiku přesně do písmene sám potvrzuje. Netušil, že tu na někoho narazí. Nečekané překvapení ho přimělo zůstat stát, jako by nebyl ještě úplně rozhodnut, co udělá. Jen levá ruka poslechla rozkazu a zvolna se zdvíhá nad hlavu. V četnících stoupá vzrušení. Obě nahoru, poroučejí. Také jim není jasno, kam až to mají hnát. Jeden jim utíká, druhému se nechce poslechnout. Vždy dávám, promluví konečně i Mikš. Pomalosti je odzvoněno. Dvořák se z toho dostane. Prozatím. Teď tedy musí nastoupit Mikšova bystrost. Jeho pravá ruka se sune, jako by ve schodě s rozkazem, podle těla vzhůru. Ve výši kapsy nepostižitelně zaváhá. Všechno teď závisí na tom posledním na výbojnosti. Dvořák prchá, aby si uchránil svobodu na dalších pár dní. V té chvíli už Mikš drží pistoli v ruce a pálí. První rána a první trefa. Strážmistr Ometák padá mrtev. Příští vteřině se dvě rány slíjí do jedné a přehluší ozvěnu prvního výstřelu. Kůlka z četníkově pušky zasáhne parašutistu do boku. Mikšovi se pistole zachveje v ruce, ale pálí a trefí po druhé. Proporčík Komínek je zasažen pod srdce. Skáceli se oba. Jeden proti druhému. Ale zatímco četníka za chvíli odvezou do požáru, živého a s naději na záchranu, pro jeho soupeře už naděje není. Mohl by také ještě nějakou chvíli žít, kdyby chtěl počkat na gestapo. Ale to není řešení pro Mikše. Každý se musí postarat sám o sebe. A Rotmistr Mikš to také dokázal. Vydržel, protloukl se, dostal se nakonec přece jen k práci. Opouští ji dřív, než mohl pořádně začít. Jediný její výsledek leží tady před ním. Jeden mrtvý, jeden těžce raněný. Přece jen nebyl tak pomalý, jak se anglickému instruktorovi zdálo. Nemůžete dva litovat. Ani je, ani sebe. Nemá na to čas. Střelba probudila les. Kolik minut, než přiběhnou první lidé? Kolik vteřin? Nesmějí ho tu najít živého. Po třetí zacílil svou nechybující pistolí. Je to opět rána na jisto do pravého spánku. tu noc z nenadání vytáhli z postele Williama Gerika, nejnovějšího konfidenta pražského gestapa. Vezou ho jako už tolikrát do pečkárny. Ale tahle noční jízda by mohla budit obavy. K výslechu? Nemá už, co bym ještě pověděl. Než se dostane noční Prahou do Bredovské, probere své pochyby ze všech možných stran. Znamená to snad, že si komisař Fleischer rozmyslel své nabídky? Že se rozhodl souvnout od svých protektorských slibů? Třeba ho teď, když poslušně vyhověl, chtějí odhodit jako vymačkaný citron, tak, jak mu to předpovídali ti Slováci Ukbel. Proč ale v noci? Nemohlo by takové nic, jako je on, počkat do rána. Obavy rozptýlil Fleischerův vůz před pečkárnou. Naložil malého konfidenta a jedou na svůj druhý společný výlet. Směr dušníky, Beroun, napravo proti toku Berounky až k hradu Křivoklátu. Odtud stoupá gestapácké auto do vrchu severním směrem, do rozsáhlé lesní oblasti Alžběti na revíru. Tlačí se na ně protektorátní noc bez lidí. Na Gerika padá tíseň. Holedbal se nedávno, že se mu bude dobře žít, ale gestapo nikoho neživí zadarmo. První známky života najdou až u požáru, v místech, kde se říká v kozím rohu. Pohybují se tu stíny lidí, strážců. Je tu živo, protože tu hlídají dva mrtvé. Geric zvlášť ostře vnímá cenu života právě ve chvíli, kdy Fleischer posvítil baterkou na jednoho z ležících. Znáš ho? Konečně tedy Mikš přišel, ale takhle se s ním Geric setkat nechtěl. Jeho krátké svalnaté nohy měknou, zděšeně se dívá do pootevřených mrtvých očí. Přesto je rád, že už jsou mrtvé musel by si jinak odbít svou první chvíli studu. Je třeba identifikovat mrtvolu. Ano, je to rotmistr Arnošt Mikš Mikola, druhý ze skupiny Zink. Komisař Fleischer, jeho šéf a ochránce, má důvod být poprvé spokojen. Schýbne se k mrtvému, hrabe se mu v kapsách. Vytáhne nějaký papírek a notísek, mezi tím několik fotografií malého formátu. Was ist denn das? Gerikovi, tomu šikovnému a inteligentnímu kresliči vojenských objektů a zakreslovači na mapách gestapa, stačí pohled, aby věděl, nač se dívá. Hrubě načrtnutý plánek úkrytu zakopaných věcí. Ty fotografie. Dívá se na ně a jedna z nich ho hned uhodí do očí. Bublík. Tahle tvář přece patří tomu známému dlouhému tělu. Velikán Josef Bublík. Pořízek stejně starý jako on jako by ho měl před sebou živého. Živého? Z toho, co teď komisař říká, Gerika kamrazí. Fotografie do falešních legitimací. Měli mi mě obstarat. A znáš ty lidi? Jako by ho měl před sebou. Jenže na druhé straně bariéry. Bude se opakovat případ pechalův. Bude jenom v jiné podobě. Ten notýsek to je zápisník solidního vojáka Arnošta Mikše. Aby nemusel namáhat paměť, svěřil ty adresy papíru. Jsou tu staněk a mulač z Rostok. Je tu minařík z Haloun. Nemůže proto chybět ani jeho poslední domácí. Kusí z Bělče. Všichni až na mulače byli popraveni. Oba Mikšovi bratři byli popraveni. Vypadá to skoro jako závod mezi velitelem a podřízeným. Kdo víc mrtvých za sebou povleče. A Gerik, který se v tuto chvíli dívá na nehybné tělo svého druha, Děkuje nebesům, že sám zůstal živ. Velebí svůj rozum a přehlíží v duchu výsledek operace Zink. Jednoho stála zatím rodinu, druhého život. Jen on, jediný stří, z, z toho vyšel dobře. On si život dokázal zachovat. A nejen život, i volnost. Všeho všudy tři týdny pankráce. A tady, na místě Mikšovi smrti, mu jen uložili trochu nádenické práce. Musel naložit nalezené trhaviny na vůz. Co je to v porovnání s Mikšovým prostřeleným spánkem? Uvážili se přitom, jaká budoucnost ho čeká. Vyvstali však tím pro něho dvě otázky. První by si byl mohl položit hned. Jak dlouhá budoucnost? A na druhou dojde až za čtyři roky. Vyplatilo se mu to. Systém nacistické ochrany dosáhl jednoho pro české lidi pokořujícího výsledku. Dokázal přemět některé Čechy, aby honili a zabíjeli jiné Čechy. Český policista se ve službách Němců pokusil zatknout českého parašutistu pospíšila a byl postřelen. Jinde je to složitější. Český kočí vyhrabe spole vysílačku českých padákových agentů, čeští četníci zprostředkují udání gestapu a to je použije při číhané, která skončí smrtí dvou Čechů a těžkým zraněním třetího. A výsledek? Pro Čechy tak varovný. Je nakonec ještě proti Čechům využit německou propagandou. Ať každý vidí, jak nacismus blahovolně odměňuje toho, kdo se nevzpěčuje sloužit. Nejprve peníze pro nálezce kufříku. Pak velkory se za opatření vdovy po zastřeleném pak velká pocta pro toho, kdo zůstal naživu. Obzvláštní uznání SS Obergruppenführer Heidricha. A aby se ten kus papíru snad poctěnému nezdál málo, přibyde k němu i něco hmatatelnějšího. Pan zastupující říjský protektor ráčil poslat českému četníkovi pistoli s vlastnoručním věnováním. To jsou odměny živým. A strážmistr Ometák, který takto padl pro vítězství říše, Mrtvému nelze hodit pár tisícovek nebo mu poslat zbraň s autogramem pro další a ještě lepší střílení Čechů. Proto ho lze jedině vymyslet posmrtnou parádu. Proto při venkovském pohřbu půjdou za rakví obyčejného českého četníka členové protektorátní vlády. Proto si sem přijede vyvětrat novou uniformu, šitou přesně podle nacistického střihu a vyšlápnout esesácké holínky i sám nejvyšší český zrádce ministr z milosti nacistů, Emanuel Moravec. Při mně je to tvrdohlavé Čechy, aby se ochotněji dali nahnat do smrtonosné náruče tisícileté říše. Kapitola 7. Chléb ve zdejší. Ani o odklad popravy, ani o milost som se nedoprošoval. Komu? Kto je takým svrchovaným pánom nad životom a smrťou z nás lidí? Z Gerikova dopisu na rozloučenou. Začíná květen považovaný za nejkrásnější měsíc v roce. Slunce po měsíčním chladu pankráce opravdu hřeje. Ve stínu Heidrichových poprav se teď mladému Gerikovi bude dobře žít. Vyšel definitivně z vězeňské cely. Do pečkárny vstupuje poprvé v nové funkci. Zaměstnanec na zkoušku. Jeho vztah ke gestapu má nepopiratelné znaky služebního poměru. Dostal papíry, ty své falešné, které mu předtím sebrali kvůli přihlášce. Stává se tak úředně a legálně, pokud ovšem o nějaké legalitě v poměrech protektorátu lze mluvit, Vilémem Gertíkem, obchodním cestujícím z Brna. Z vůle gestapa se tak stal normálním občanem, který má i normální nároky, mezi jiným na bydliště a v důsledku toho i na potravinové lístky. William Gerig alias Vilém Gertík, se tedy může cítit věříkové vidění. Má to, co mu při noclehování v lesích tak citelně chybělo, a po čem se dnes mnoho nebydlících Pražanů marně pachtí. Byteček na Karlově náměstí v čísle 6 ve Václavské pasáži. Utrácí tisícovky, které si přivezl z Anglie. Může si proto dovolit i drahého koníčka fotografování smí na večer odcházet z bytu do kina na filmy o hrdinství a ušlechtilosti nacistických vojáků a může se přitom jako svobodný mladý muž bez konspirativních omezení ohlížet po děvčatech. Zpátky do své minulosti se neohlíží. Co bylo, bylo. Stačila mu ta noc u křivoklátu. Ale gestapo nezapomíná. Darovaný život je třeba si odpracovat. Idylka trvala jen několik dní. Po chvilce klidu se v čísle 6 na Karlově náměstí ukáže návštěva Spekel, pekel. Obkloustlý mužík z pečkárny. S tím peklem je to ovšem trochu přehnané. Začali si totiž spolu docela dobře rozumět. Nebude to ostatně dlouho trvat a Gerik obrátí situaci na ruby. Začne sám docházet do Fleischerovy rodiny. V tomto okamžiku však jde o záležitost čistě služební a konfidentský učedník se také nijak nevzpírá. Ví dobře, že by to nikam nevedlo. Leda zpátky na pankrác. v požadavek je stručný a jasný. William má ukázat, jak jeho ochota ke spolupráci s gestapem bude v praxi vypadat. Rozhodli se poslat ho na první samostatný výlet. Doslaného. Tam je člověk se symbolickým jménem Karel Svoboda. Jména toho druhu ještě nejsou v protektorátě zakázána. Ale gestapo ho podezírá, že ukrýval lidi schozené u požárů. A tajná státní policie dychtí najít stopy těch, co po odchodu od svobody ještě dnes pobíhají na svobodě. A Gerikovým úkolem bude zjistit, kde. Pro nedávného parašutistu tedy velmi nepříjemná práce slídit po vlastních kamarádech. Jinak nic těžkého. Má říkat jen to, co říkal už tolikrát ztratil spojení se svými lidmi a zachránit se může jen tak, že to spojení zase naváže. Lež, která ještě před přednedávnem byla pravdou. Gerig se v posledních dnech naučil jedno. Nejít hlavou proti zdi. Dělá poslušně, co se od něho chce. Ví, že nemá smyslu dělat něco jiného. Když si už jednou ustlal, musí si i lehnout. Jde do slaného. Hraje před svobodou nařízenou roli a zahraje opravdu dobře jak by také ne. Vždyť jenom opakuje svou vlastní nedávnou skutečnost. Umí to tak věrně, že mu svoboda uvěří. Přesto však zkrachovaný a na novou víru obrácený parašutista nepochopil, cíle gestapa nedosáhl. Ale zase tak úplně s prázdnou se k pánům nevrací. Referuje Fleischerovi, svoboda přiznal, že u něho byli, ale kam odešli neví, nebo aspoň nechtěl říct. Gestapu to zní pravděpodobně a také mu to musí stačit. Protože chytrák Gerik pokračuje ve své staré hře. Službě dvěma pánům. Něco pro gestapo, něco pro vlastní svědomí. Karel Svoboda neřekl, kam parašutisté odešli, ale prořekla se jeho dcera. Poradila falešnému stracenci, aby se obrátil na místního advokáta, ten, že by mohl dát bližší informace. A tuhle maličkost si nechal Gerik jenom pro sebe o to si dovolil gestapáky ošidit. Dost možná, že mu k tomu pomohla i představa, jak špatně by se mu asi potom stálo před některým z nich, třeba před bublíkem, kdyby ho chytili jeho přičiněním. Gestapu to opravdu stačilo. Za nějaký čas byl podezřelý svoboda popraven. Ještě jednou bude mít William Gerick opět co dělat se jménem Karel Svoboda. To tehdy až se před soudním projednáváním svého případu bude obracet na každého, kdo by o něm mohl vydat jen trochu příznivé svědectví. Jmenovec Slánského svobody, podporučík Karel Svoboda, vylidel spojovací čety druhého pluku ve Francii, to svému bývalému podřízenému neodepře. Obviněný patřil k nejzdatnějším a nejodvážnějším příslušníkům mé jednotky. Jeho chování bylo vzorné a slušné. Při té schůzce se mě pechal ptal, jsem-li opravdu z Ingrovy skupiny a máme-li sami spojení na Londýn. Ptal se také, aby si mě prověřil, zda znám rozkazy generála Ingra. Byly čtyři. Řekl jsem mu, že znám rozkaz jedna z první fáze obrany národa. Na to si vyžádal ode mě čestné slovo, že nic neprozradím. A řekl mi, že má spojení na Secret Service, ale o tom, že chce mluvit až s generálem, který vede zdejší obranu národa. Tvrzení Viktora Ryšánka. Prázdný opuštěný dům už nevyvolává představu domova. Přes den je ve Vřesovické hájovně ticho jako v Márnici, ale večer se v kuchyni u na najednou rozsvítí. V kamnech zapraská. Škvírou v zatemnění by bylo možné zahlednout lidi, posedávající u stolu. Nedělají nic. Jen sedí. To nejsou spiklenci. Naopak. A při utloukání večera házejí do kamen dřevo, které není jejich den podní z hajného zásoby metrových polen pravidelně ubývá. Co v těch dlouhých hodinách nočních hlídek také lidé mohou dělat? Topí, potichu si vykládají. Jako by drželi stráž u mrtvého. Jenže se dohadují o živém. Co by udělali, kdyby se najednou objevil? Pak by si museli, jako každý v podobné situaci, vybrat z dvojího. Buď pomoci jemu, třeba tím, že by ho varovali a poslali zpátky, a pořídit si tak riziko trestu smrti zastřelením, nebo uposlechnout příkazu Němců a pokusit se ho zadržet, nebo ho aspoň udat. A riskovat zase tím, že je pro změnu postřílí on, jak to udělal těm vojákům. Taková diskuze naštěstí slouží jen k ukrácení nočního času. Ani jediné z těch možností se doopravdy nemusí bát. Kde je dnes Pechalový konec? Toho ani nenapadne, aby se sem vracel. Celé to nařízené hlídání, při kterém se vesnice střídá po číslech, je vlastně jen další ukázkou systému. Němci v protektorátě s takovou oblibou používaného. Ať Češi sami chytají Čechy. Někdy to může dopadnout jen jako naivně cynický pokus přimět porobené, aby zrazovali vlastní krev. Jinde ovšem, jako třeba v případě Křivoklátu, se to vyplatí. Ve Vřesovicích se však o výsledky není co bát. Večer jak večer se hlídá a jediným výsledkem toho ponocování je popel ze spáleného dřeva a pořád menší a menší hranice polen venku u Pechala tu už nikdy nikdo nespatří. Zmizel. Propadl se do země. Je tak dobře ukryt, že ten, kdo by ho chtěl najít, by musel mít štěstí. Takové štěstí, jaké má jen gestapo. Máj pomalu končí. Nic se neděje, kromě toho, že si pechal stále víc prohlubuje svůj obraz protektorátu, tak odlišný od teorií a představ lidí z Londýna. Jen okruh zasvěcených se neustále rozrůstá, takže brněnská tajná státní policie má všechny důvody k tomu, aby si tajně mnula ruce, protože na přímý zákrok je ještě brzy. Ráno utrženou v Dubnu ponenáhlu hojí čas. Parašutista je připraven. Se vším se vyrovnal. Už mu nejde o sebe o vlastní osud. Osobní věci šly na dobrou stranu, jak se ostatně od člověka z jeho posláním očekává. Všechno, co mu zbylo, jsou jenom příkazy z Londýna. Jakže to říkali. Vaším úkolem bude odejít na jižní Moravu a založit tam konspirativní středisko. Úkol? Ano, ale v Anglii zatím nikdo neví, jak to dopadlo se Zinkem. Žiž to ještě neví ani sám pechal. Vůbec netuší, že je teď už poslední, kdo zbyl ze Zinku. Mikš je mrtev, Gerik morálně mrtev. Všechno válka změnila, jen věčný koloběh života ne. Po lavině smůly, nezdarů a neštěstí Pechal zjišťuje, že věci začínají dostávat jasnější barvy. Už nemusí bloudit a přemlouvat lidi. Teď si ho podávají sami. A dokonce ho sami přemlouvají kolikrát už přijel Ryšánek z Brna do Bzence. Tentokrát však jsou karty na stole. Muž s páskou vynesl své trumfy. Bezpečný úkryt na okraji velkého města s možnostmi, jaké jen město může poskytnout. Chce se nadporučík věčně zahrabávat na vesnici, co může dokázat na zastrčeném venkově. Odboj s opravdovými výsledky je možné dělat jenom ve městě. Spravodajské úkoly splní jen ve spolupráci s městskými lidmi. A ti zas potřebují člověka, jako je on. Kolikrát se už o tom mluvilo, ale muž, kterému se tolik slibuje a tolik zaručuje, mlčí. Jako by to všechno nebylo pro něho dost, jeho oči s těžkými výčky spočívají na nevzhledné tváři chlapíka na protější straně stolu. A vypadají svůdně ty nabídky tak slibně. Všichni už jsou přesvědčeni s výjimkou dvou, o které tu nejvíc jde. Pechala a Žižlavského. Ještě několik věcí chce mít tvrdohlavý nadporučík objasněno, než odtud vytáhne paty. Musí je mít jasné. Ukvapovat se mohou jen zkušení. Tykadlo gestapa, Viktor Ryšánek a začíná už být neklidný. Co od něho pořád chce ten málomluvný, nebezpečný chlap? Vyloženě nezdvořilý, Sedí s hostem, ale ruce z kapes přitom nevindá. Co chce? To, čeho člověk žijící v ilegalitě nemá nikdy dost. Jistotu. Pechal, o kterém kromě Ryšánka Žižlavského nikdo neví, že je pechal, si konečně bere slovo. Padne otázka, po ní druhá. Chce si nejdříve prověřit člověka, který za ním z Brna tak vytrval jezdí. Tvrdí-li člen brněnského podzemí, že je funkcionářem zdejší skupiny obrany národa, co ví o vztazích obrany národa k Londýnu? Ještě si nepřipravil odpověď na první a už musí znovu natahovat uši. Taková organizace, o jaké on mluví, by měla mít svůj vlastní radiotelegrafický styk s Londýnem. Mohli by tedy napřed jemu, parašutistovi, zprostředkovat spojení. Horká chvilka, ale Ryšánek ji přečká bez nehody. On také má něco za sebou. Vyklouzne z toho tak obratně, jako z mnoha jiných situací, které zažil za poslední dva roky věrných služeb nebyl zbytečně členem obrany národa. Viděn na chvilku. Lecos o ní opravdu ví. Kromě toho dovede naznačit, že ví ještě víc. A spojení s Londýnem? Bylo do ale ztratili je. Co není teď, může být v nejbližší budoucnosti. Zvláštili tu nyní člověk, který se v tom sám nejlépe vyzná. Pro ně nebude potíž opatřit mu všechen potřebný materiál i vhodné lidi. Stačí, když poskytne své vědomosti. Ryšánkovi postupy jsou vyzkoušeny. Musí to zabrat. Sedí proti němu, hráč proti hráči. Ani jeden neprozradí sebe menším hnutím tváře, co se skrývá za ní. Zabírá to. Pomalu kamínek za kamínkem rozdrobuje zeď Pechalovi nedůvěry. První pásmo obrany padlo. A za ním už je jen opatrnost. I ta napíná trpělivost parašutistových pomocníků. Pro ně pochyby už dávno neexistují nemá učitel straka Ryšánka už dávno prověřeného? A nejsou nejlepším důkazem ty dvě falešné legitimace, které Pechalovi a Žižlavskému přinesl? Kdo může dnes něco takového opatřit, neli dobře fungující ilegální organizace? A řídící Urban má dokonce za sebou brněnské setkání s jejím šéfem. Přesto z toho ruka v rukávě dnes ještě nebude. Ale Pechalovu ochotu si už Ryšánek do Brna veze. Trochu mu to stouplo do hlavy. Tenhle lov, podaří se, jak je plánován, bude největším úspěchem jeho dosavadní kariéry. A kromě toho, a hlavně, by mu také měl něco vynést. Hned po jeho referátu je v Brně svolána válečná porada. Vedoucí gesta Panele a ryšánku v nejbližší nadřízení, Kriminální rada Taut, vypracovali plán. Anglický parašutista a vrah německých celníků Pechal bude vlákán případně i se svým zraněným společníkem, uprchlým učitelem Žižlavským, do chaty na břehu Knínižské přehrady u Brna, která patří gestapáku Jánovi. Týden před koncem května připadá Ryšánkovi situace dostatečně zralá k prolomení posledního zbytku Pechalovy váhavosti. Rozjede se za ním dobzence naposledy. Veze paražutistovi zprávu, která by ho měla příznivě naladit. Úkryt je připraven. Dokonce v něm už ubytovali jiného příslušníka brněnského podzemí, také hledaného gestapem. Když té skrýši věří jeden, proč by neměla být bezpečná je pro druhého. Prakticky už není zapotřebí nic, než dohodnout s nadporučíkem místo, kam by pro něho měli zajet. I konfidentův chléb má dvě kůrky. Ryšánek se třese na odpověď, která uzavře celý ten měsíční lov na člověka, jaký ještě nezažil. Takhle cenou kořis dosud nenadháněl. Ale pechal proti všemu očekávání odmítne. Tvrdohlavě se znovu staví na zadní. Nikam nepojede, dokud si napřed nepromluví s šéfem, s vedoucím odboje. A tady. To už je věru troufalost, když se nadporučí chce předvolat generála. Může se to omluvit jednak situací, jednak k vahu úkolu těžícího bedraté nižší hodnosti. S šéfem? Sklamaný ryšánek pokrčí rameny. Prosím, tak tedy s šéfem. Jenomže události si stanovili svůj vlastní rozvrh. Dne 27. května 1942 byl v Praze spáchán atentát na zastupujícího říšského protektora SS Obergruppenführera Heydricha. Na dopadení pachatelů se vypisuje odměna 10 milionů korun. Kdo pachatele přechovává nebo jim poskytuje pomoc a nebo má vědomost o jejich osobě a nebo o jejich pobytu a neoznámí to, bude zastřelen s celou svou rodinou. Nad okresem Oberlandrátu v Praze se vyhlašuje oznámením této zprávy v rozhlase civilní výjimečný stav. Nařizují se tato opatření. Za prvé, zákaz vycházet z domů pro veškeré civilní obyvatelstvo od 27. května 1942 21. hodiny až do 28. května 6. hodiny. Za druhé, na tutéž dobu se uzavírají veškeré hostince, biografy, divadla, veřejné zábavní podniky a zastavuje se veškerá veřejná doprava. Za třetí, kdo se přes tento zákaz v uvedené době objeví na ulici, bude zastřelen, nezůstane stát na první výzvu. Za čtvrté, další opatření jsou vyhrazena a v případě potřeby budou oznámena rozhlasem. Podepsán KH Frank. Vyšší vedoucí SS a policie u protektora v Čechách a na Moravě. Tak přece se někomu něco povedlo. Když se na Moravě Pechal dozví, co v Praze dokázali Kubej s Gabčíkem, nemá daleko k závisti. Těmhle mládencům v Londýně hrdinství nezakázali tak jako jemu, ale nařídili. Snad právě tím uškli jeho osud. Snad právě proto jim všechno šlo tak na ruku až do toho jejich konečného úspěchu. Jemu řekli, že je důležité, aby vydržel. Zapomněli dodat, za jakou cenu. Ale výsledek atentátu s tak nedočkavým napětím v Londýně očekávaný bude mít i neočekávané následky pomsta, masakry s tím se počítalo, oběti byly zakalkulovány. Snad i s tím, že domácí odboj se teď bude muset zavrtat ještě hlouběji do podzemí, mají-li se z něho zachovat aspoň trosky. V Praze to ostatně už dělají. Všichni praští parašutisté půjdou tak hluboko pod povrch země, jak je to ve městě jen možné do krypty pravoslavného kostela. Všechno do počtu ovšem brát nelze. Jsou události, které nikdo neuměl a ani nemohl předvídat. Jsou naproti tomu i detaily na něž v nesmírném vzrušení a napětí nezbyl čas. Detailem je dnes i člověk dosud bezvýznamný, z něhož se však za tři týdny vyklube rozhodující činitel. Karla Čurdu s Opálkovi Out Distance si drželi i vlastní kamarádi raději dál od těla. Podivnou pověst si přivezl už z Anglie, kde mu však nevadila při přijetí mezi třicet vyvolených. Atentát ten zažil v kolíně u příbuzných. Příbuzní. U těch parašutista Čurda vůbec nejraději vyvíjí činnost. Tam ho totiž nikdo nenutí k věcem, ze kterých by obyčejnému člověku mohla naskočit husí kůže. Po zprávě o atentátu se kvapně vrátí do Prahy. Ale protože ti druzí si ho tak dobře drží od těla, že se mu na dobro ztratili, udělá z Prahy jen přestupní stanici a rozjede se s tím svým strachem zase k příbuzným. Tentokrát domů do Nové hlíny u Třeboně. Do jediného místa, na něž smí spolehat ohrožený, který nemůže za to, co provedli jiní. U rodiny se Čurda cítí lépe, i když nebezpečněji. Jeho společník na cestě z Anglie, nadporučík Oldřich Pechal, velitel zničené skupiny Zink, by mu o trýznivých myšlenkách mohl lecos vyprávět. O myšlenkách, které rozleptávají každou hodinu z dní strávených v samotě úkrytu na Berkově půdě. Také Čurda se schovává na povale rodinné chalupy. Ty dva však od sebe dělí nejen vzdálenost, ale i kvalita pocitů. A kromě toho pechal s úvahami skoncoval. Atentátem odbyla hodina i pro něho. Nový zástupce protektora SS Oberstgruppenführer Dalíge poslal do protektorátu tisíce policejních posil, stovky nejlepších říjských specialistů. A Čechům přiložil nůž na krk. Chcete-li se zachránit, vydejte atentátníky Udávejte štvěte každého, kdo jim pomáhá. S ohlušující monotónností rozhlasu z novin potištěných výhruškami nedokáže člověk vnímat nic než sloupce se jmény popravených. Pro poskytování úkrytu nepřátelským agentům. Pro schvalování atentátu. A po českém i moravském venkově jezdí motorizované policejní jednotky přivolané z Rakouska, aby demonstrovali sílu a šířili hrozbu. Události rozhodly zapechala. V ovzduší apokalipsy, v trvalé noční můře prohlídek a strachu, co přinesou nejbližší dny, ztratil bzenec výhody nenápadného malého města. Všechny důvody teď mluví pro Ryšánka. Nejlepší ukryty může poskytnout jen velké lidské mraveniště. A každý promeškaný den jen zvyšuje riziko. Nadporučík Pechal to uznal. Převoz do Brna je definitivně sjednán. Má být uskutečně skutečně začátkem června a odvezen bude jenom pechal. A co jeho první pomocník, příbuzný i společník v neštěstí? Koričanský učitel Žižlavský. Na toho, že by nevděčně zapomněli, nezapomněli. I jemu byla tato možnost nabídnuta, ale Žižlavský se k nabídce ku podivu postavil jinak než pechal. Poslední chvíli ho zmohla nedůvěra. Nebo to snad bylo tušení vyjádřil je lapidární větou. Kdyby to mělo vybouchnout, ať se zachrání aspoň jeden. Počkal, až z bzence zmizí pechal. A pak zmizel sám. Je to matematika, které sotval lze něco vytknout. Jedině připomenout starou pravdu, co na člověka čeká, toho nemine. Potvrdila se o rok později, po přebíhání z úkrytu do úkrytu, po přežívání ze dne na den, po roce ho Gestapo přece jen dostihlo u Ondřeje Hubra v Mouchnici, nedaleko Koričan. V obklíčeném domku se Žižlavský zastřelil a Hubr později skončil na popravišti. Zjištěná jména nepřátelských agentů si Gestapo nechává pro sebe za to jejich příbuzné čeká publicita, ze které všechny, kdo je znali, mrazí. Z novin se teď stalo jediné velké, denně se rozrůstající úmrtní oznámení. Celý protektorát je polepen červenými plakáty. Rozsudkem staného soudu. Byla řeč o desátníku aspirantovi Ivanu Kolaříkovi, o tom, který spáchal sebevraždu pomocí Ciankály. Jeho zločin proti říši záležel hlavně v tom, že se neodpovědně schovával doma a nešel se udat tak jako Gerik. Pro spravedlivý německý trest bylo pak stanoveno toto pořadí. Rozhodnutím staného soudu v Praze ze dne 30. května 1942 byli dále odsouzeni k smrti za střelením. Koležík Josef, odborný učitel, narozený 2. ledna 1876, bytem ve Valašském meziříčí Mírová ulice číslo 500. Kolaříková Josefa, rozená Kuldová, narozená 8. ledna 1888, bytem tamtéž. Kolařík Jiří, lékař, narozen 1. prosince 1909, Zlín, Dilyho třída 3474. Kolaříková Jaroslava, rozená Mrštinová, narozená 1. června 1916, bytem tamtéž. Rusák Bohumír, podplukovník mimo službu a aktuářský ředitel, narozený 5. ledna 1893, Valašské meziříčí, Máchova 610. Rusáková Amálie, rozená Hlavínková, narozená 16. května 1895, tamtéž. Rusáková Milada, narozená 3. října 1920, tamtéž. Odsouzení poskytovali policejně nepřihlášeným osobám vědomě úkryt. Příklady zrovna prší. Za všechny může posloužit Jindřich Čoupek ze skupiny Bajuak, schozený 28. dubna severně od Křivoklátu, zatčený 2. května v Brně. Na toho přišla tato odpověď. Čoupek Ludvík, narozen 21. dubna 1910, bytem v Brně Komín. Čoupek Tomáš, aktuářský adjunkt, narozený 25. února 1917 z Prahy 12. A další až do čísla 9. Pak je tu ten nešťastný zápisník solidního vojáka Arnošta Mikše. Mikš František, četnický strážmistr, narozený 12. března 1915, bytem v táboře. Mikš Antonín, soukromý úředník, narozený 10. září 1918, bytem v Praze 1. A tak dále, a tak dále. Oko za oko. Při takovém počítání by celému národu brzy nezbyly ani ty příslovečné oči k pláči. Mstitelům Heidricha také nejde o pláč. Systém musí být zachován i ve mstě. Vydejte pachatele atentátu, nebo... Desítky ukázek této alternativy vidí Češi denně v novinách a na plakátech. A přece nikoho z těch, co něco vědí, a jejich už hezká řádka, to nepřiměje k mluvení. Proč však při germánské odplatě pořád nedochází na rodinu Oldřicha Pechala? Stíhaného pro dvojnásobnou vraždu. Kapitola 8. Autostop. Je pět dní po atentátu a chybí už jen tři do Haydrichovy smrti. Ještě nikdy v českých dějinách nevyvstalo v tak krátké době tak veliké nebezpečí pro celý národ. Mně již nejde o nějaké směšné formálnosti, jako je autonomie a podobně. V sásce je osud, život a budoucnost českého národa. Hitler k protektorátní vládě po Heidrichově pohřbu v Berlíně. Nikdo z Čechů v těchto dnech neví, co ho může kdykoliv potkat doma, v zaměstnání, na ulici či na silnici. Formule souhlasil s atentátem se v případě potřeby hodí na každého. Věc jen tak na silnici vyžaduje tedy jistou dávku odvahy. Nikdo neví, kde čeká kontrola. Netuší, do čeho by se mohl zamíchat. V pondělí 1. června se na jeho moravské silnici mezi Bzencem a Vlkošem objevili dva chodci. Ten vyšší je nápadný i statnou postavou, velkýma, hluboko zapadlýma očima a silnými, přísně semknutými rty. Aut tu přejíždí po skrovnu. Žádného řidiče by nenapadlo vzít dnes do vozu cizího člověka. Ti dva se také vůbec nepokoušejí někoho zastavit. Auto, na které čekají, jim zastaví samo. Protože všechno je už připraveno a předepsáno jako ve filmovém scénáři. Firemní vůz brněnské zbrojovky se vyhoupne nad obzor. Zastaví u okraje silnice. Muž s páskou vystoupí počká na Pechalovo krátké rozloučení s průvodcem. Oba rychle nasednou a pokračuje se v jízdě. Kostky jsou tedy vrženy. Předešlá chvíle bude z Pechalova hlediska rozloučením se vším známým, se vším spolehlivým. Co má teď následovat, je krok do neznáma. Vyvzdorovaný začátek nového života. Ryšánek, který je tu režisérem, vidí věci právě opačně jako závěrečnou scénu hry. Svou úlohu ovládá bezpečně. Ujal se představování. Ugáže bradou k zadnímu sedadlu. Doktor. Muž schoulený v rohu se poprvé seznamuje s pechalovou nevychovaností. I mezi ilegály je nezvyklé, aby člověk ani nevytáhl ruku z kapsy a jen tak leda byla v hlavou. Oldřich. Brázda, doplní doktor sám Ryšánkovo stručné uvedení. Na to se už neodpovídá, tak to ostatně má být mezi lidmi, kteří vedou život na okraji propasti. Čím méně řečí, tím méně se ví. A co člověk neví, nemůže prozradit. Motor bzučí na prázdné silnici. Ticho ve voze občas přeruší jen nejnutnější informace. Na pechala to působí příznivě. Klid, jistota. A přece by se v tom vezli i s ním zastavit je náhle silniční hlídka. Co kdyby nebyli spokojeni s jeho falešnou legitimací? Kdo ví? Zbylo-li by potom dost času zopakovat si tu nešťastnou Petrovskou střelbu. Nic z toho se však nezdá zneklidňovat myslého jeho průvodců. Doktor je propechala překvapením. Nejen jako předem nedohodnutý společník při riskantní cestě, ale jako další už druhý podnájemník té vychválené chaty. Takže s tím, co už tam čeká, budou tři. Zatím by celkem odpovídal Pechalovu gustu, Nevyptává se, není zvědav, drží se zpátky a hledí si jen svých myšlenek. Pás silnice se odvíjí. monotónnost jízdy vrací Pechalovo myšlení o dva měsíce zpátky. Šedesát dní, co už je na Moravě, a ačkoliv se během toho času přihodilo mnoho, teprve teď se doopravdy něco začíná. Spoždění je katastrofální. Ale potom, jak věci začaly, musí být tahle jízda považována za úspěch. Stejného přesvědčení je i Ryšánek, i když o obsahu pechalových myšlenek nic neví. Bude to úspěch, když se to podaří. Ale sem tam mu nepříjemná představa vyvolá mrazení po zádech. Ty ruce v kapsách. Stačilo by neopatrné slovo sebemenší podnět, který by oživil jeho nedůvěru. Tenhle se dlouho nerozmýšlí. Pechalovi myšlenky jdou docela jiným směrem. Krach poslání, neuvěřitelná zavilost osudu, ale když se člověk nepodá, něco si na něm vždycky vyvzdoruje. Jenže teď je mu, jako by do toho jel se zavázanýma očima. Nevidí, co bude na konci téhle cesty. Jediná jeho jistota je to, nad čem drží v kapse ruku. Auto veze trojici spiklenců, z nich dva se spikli proti tomu třetímu. Podle řeči by se nic nepoznalo. O konspirování se vůbec nemluví. Na střechou vozu stoupá slunce prvního červnového dne, ale pechal je pořád tak zimomřivý, že ruce z kapes vůbec nevytáhne. Snad ještě nyní studí slova Žežlavského. Kdyby to mělo vybouchnout. Uvidíme. Potřebuje to důvěru. A důvěra potřebuje čas. Je přece běžné, že přesazená rostlina se v nové půdě hned neuchytí. Důvěra musí napřed zapustit kořeny. Nic proti Ryšánkovi. je on v pořádku, musí být i doktor. Ani jeden, ani druhý nemohou ovšem počítat, že by jim už teď vyložil karty na stůl. Důvěra potřebuje čas. Ano, čas. O ten jde i Ryšánkovi, i brněnskému gestapu. Potřebují držet pechala tak dlouho, dokud bude naděje, že něco poví. A sám bez donucovacích metod. Ty platí jen na lidi slabší charakterů. U tohohle chlapíka není vyloučeno, že by raději zemřel, než by poslechl nátlaku. Vůz jede, nikdo jej nezastaví, nikdo nekontroluje ty tři lidi, svedené dohromady náhodou. Náhoda. Mohlo se tomu však tak říkat i v případě učitele straky z, z Bzence. Auto nabírá na rychlosti. Obrací se na severozápad. Jarně rozkvětlým krajem míří ke Slavkovu, k Brnu. na levém břehu Kníničské přehrady na katastru obce Bystrc. Za Sokolskou plovárnou, u lesa a uprostřed zahrady stojí slíbená bezpečná skrýž. Auto zbrojovky zastavilo kus od ní, u lesní cesty. Tři lidé vystoupili. Pechalova nejzávažnější cesta skončila k jeho údivu až neuvěřitelně hladce. Projdou tím lesem a najednou se před Pechalem rozevře pohled na místo, které vyměnil zaklid a spolehlivost rodného kraje za péči známých a přátelských lidí. Hledal způsob, jak a kde začít se svou prací. Teď tedy před tím místem stojí. Zastavil se. Prohlíží si solidní stavbu se zamřížovanými okny přízemku. Kvůli zlodějům. S teráskou v podstřeší. Nepospíchá dovnitř, i když průvodci začínají ukazovat známky netrpělivosti. Prohlíží si okolí. Vůbec ho přitom nezajímá krása. Pátrá po něčem jiném, potřebuje vědět, kudy by mohl utéct si v případě potřeby. Lidé jako on musí být na takový případ připraveni ve dne v noci. Teprve potom se chystá ke vstupu. Ale ještě předtím je tu další problém. Za Prahem chaty napřahuje ruku k přivítání její tajemný obyvatel. S přátelským úsměvem se snahou navodit hned od počátku dobré vztahy. Na opět byla úloha ceremoniáře. Poručík Karel, v úsměv září do prázdna. Vytrácí se. Napřežená ruka opět klesne. Podmračený pechal to odbil kývnutím. Ruce v kapsách mu k něčemu přimrzly. Tvrdá hlava. Doktor už to ví. Karel právě začíná chápat. S tímhle velká zábava asi nebude. Konvence jsou pro pechala v tomto okamžiku podřadné. Jeho zájem míří jinam. Lidmi si musí být jist, ale ještě víc než jimi si potřebuje být jist bydlením. Napřed vezme přízemek. Důkladně si prohlédne spodní místnost. Znovu uváží mříže v oknech. Proti zlodějům snad dobré, ale pro toho, kdo by potřeboval utíkat ven, vystoupí po několika schodech do úzkého podkroví s jedním lůžkem. Vyhlédne na malou pavláčku, změří výšku nad zemí. Rozhodování je krátké, spát bude tady. Z by v případě nebezpečí nebylo úniku. A teď tedy mohou přijít na řadu lidé přihlíželi až dosud beze slova jeho počínání. Máli čtyři muže spojovat stejný cíl, měla by o něm být mezi nimi schoda. Pro první chvíle však tu zatím není nic než skrývané napětí. Jeho hlavní zdroj je očividně v té nejdůležitější postavě z nich. V Pechalově špatně skrývané nedůvěře. V jeho neschopnosti překonat následky dřívějšího zklamání. Není-li to ovšem spíš přednost. Poručíka i doktora zná chvíli. Pro něho to jsou cizí lidé. Pokus o rychlejší zblížení bude muset podniknout ryšánek. Nechá tedy své kumpány dole a odváží se vystoupit s pechalem sám do podkroví. Jde znovu probírat věci už probrané. Je však nutně třeba naladit ho, dát mu nějakou perspektivu. Rozběhne tedy řeč žádoucím směrem. Mluvili jsme posledně o spojení s Londýnem. Dostal jsem příkaz ujistit tě, že jsme na to připraveni. Všechno ti mohu zařídit. Opatříme vysílačku, dopravíme ji sem. Když budeš potřebovat, dostaneš dispozici zkušeného telegrafistu. Pomůžeme ti s vyhledáváním ukrytého kódu a ty si budeš sám řídit vysílání. My sami už potřebujeme jako sůl navázat styk s Londýnem. Ani písmenem neselal. Všechno, co říká, je naprostá pravda. Přesně takhle vypadá plán gestapa. Vpašovat musím stanici, aby pod jejich dohledem a podle jejich návodu navázal spojení s londýnskými. Servíroval jim gestapem podsunuté a upravené informace, zatímco by gestapo od něho dostávalo zprávy přímo od pramene. Ryšánkova vábnička by neskušenému musela znít jako zpěv sirén. Pozoruje nenápadně její účinek. Nutí se do klidu, ale nic na plat. Ten chlap je jako kámen. Snad tu něco nehraje. Snad někde zazněl falešný tón. Přeskoumal svá slova, ale nenachází nic, i pro jeho uši z něj svůdně. Být na Pechalově místě, sám by po takové nabídce skočil. A opět si uvědomí svou situaci a zase zavadí jediným okem o Pechalově ruce v kapsách. Sám proti takovému zabijákovi. Neukousl si z příliš velkého krajice. Ty dva dole by vyřídil stejně rychle jako jeho. Plány jsou krásná věc, ale teprve až vyjdou. Povedou-li se ovšem, Měli by ho páni očkodnit. Tentokrát by se to nemělo odbít mizernými dvěma a půl tisíci měsíčně. Domluvil a čeká. Skepse na pechalové tváři nevěstí žádný velký úspěch. Spojení s Londýnem? Jistě. Ale nějakou zvláštní naději si nelze dělat. Je to už přes dva měsíce, co se jim neozval. A po tak dlouhé době je pravděpodobné, že asi nebudou důvěřovat. Tak jako ty, tajně si myslí na napjatý ryšánek. Nahlas se odváží jen zapochybovat. Nedůvěra. A parašutista rozvádí svou myšlenku, z níž konfidentově může jenom běžet mráz po zádech. Mají právo se domnívat, že jsem se během doby dostal do rukou gestapa a že jednám pod jeho nátlakem, když se najednou ozývám. Ryšánkovi vyrazil pot na čele. Co to má být? Prostá úvaha nebo známka, že byl odhalen? Civí na ty ruce zatím se v kapsách nepohnuli. Ale co není teď, může být kdykoliv. A rychleji, než by on stačil předvídat. Co udělat? Nic. Zůstat klidný. V takové chvíli je jedinou zbraní klid. Potom se napětí samo od sebe rozplyne a spechala je obratem ruky sdílný člověk. Bez naléhání, bez dotazů se začne Ryšánkovi sám svěřovat. V Praze působí jistý sirotek, ředitelky na Aero. To je pověřenec pro styk s parašutisty, kteří ztratili spojení. Pechal sám měl v úmyslu k němu zajet. V této době něco takového ovšem nepřichází v úvahu. A tentát jakékoliv cestování zmařil. Konfidenci oddechl. Ještě v něm doznívá šumění splašené krve, ale už je za zvestřehu. Konečně první cená informace. Myšlenky na nebezpečí jsou rázem pryč. Ryšánka zas ovládla chtivost lovce. A nová změna. Parašutista střídá nálady jako dubnové počasí. Už zase převrátil situaci, zamkl jazyk na dva západy. Jako by si uvědomil zbytečnou chybu. Nemá smysl pokračovat. O tomhle i o jiných věcech se chce dohadovat jenom s šéfem. Co je s ním? Pod okem zakrytým páskou se šíří nespokojený úsměv. Už zase šéf? Zvedne se k rozloučení. Suverénně a samozřejmě pechala ujistí, že ještě dnes večer bude s šéfem mluvit. 34-letý Eval Taut, kriminální rada z Berlína, vedoucí z pravodajského oddělení brněnského gestapa, byl typický holčičkář a vyžírka. Rád využíval každého pohostinství. Zuřivý nacista, často opilý, pišný na svou uniformu i hodnost. Konfident gestapa Karel Paprskář, jinak velký Karel, jinak generál Fasáty o svém šéfovi. Taurus zástupce ve spravodajském oddělení Tomas byl naproti tomu hotový beránek. Podle paprskáře tichý, klidný, slušný. Pokud o všem lze u gestapáka o nějaké slušnosti mluvit. Za to k popisu jednotlivých gestapáků si Velký Karel nebere žádných servítek. Zejména když se to týká těch dvou, co ho svého času zatkli, Brňáků šedkého a prudkého. Čtyřicátník Richard Šetke, vystupující jako Vladimír Vítkovský, je podle paprskáře notorický alkoholik a milovník žen. K tomu náramný prospěchář. Jde tedy ve šlépě jich svého představeného. Ostatně nadhání taudovity ženské. A František Prudký, jinak doktor Brázda, s tím je paprskář rychle hotov, ovšem až po válce. Děvkař a ožrala, zdánlivě horlivý, ve skutečnosti lajdák takže jedině pro posledního herce dramatu v chatě u Přehrady, Wolfganga Dika alias Karla Zemana, říká se mu také Malý Karel, na rozdíl od velkého paprskáře. Vychází poměrně slušný posudek, klidný i když zuřivý nacista. To je herecké obsazení. A hra, ve které teď vystupují, podle původních představ režiséra Tauda i samého vedoucího brněnského gestapa Neleho, se mají Dick s Prudkým jakmile bude pechal vlákán do chaty, pokusit vydržet tam s ním asi dva týdny. Ryšánek opatří vysílačku a poručí k Karel s doktorem Brázdou, budou pečlivě sledovat, co pechal do Londýna vysílá a co se od tamtu dovídá. Plán má ovšem malý háček. Nechat o samotě dva lidi se zabijákem, jako je pechal, s člověkem na všechno připraveným. Jediné neuvážené slůvko může vyvolat katastrofu. To je 14 dní neustálého a smrtelného rizika nesměl by tu být alkoholický génius Evalda Tauda, aby tenhle problém nevyřešil. A to způsobem až geniálně prostým. Dick i Prudký mají pistole CZ ráže 765. Z nábojní z jejich zásobnicích se vysype střelný prach a nahradí se pískem. Pak stačí, když si pod nějakou záminkou vymění s své pistole za jeho anglické a parašutista bude mít postřílení. Nejpodivuhodnější na tom plánu je, že ho i tak ostřílení gestapáci, jako jsou Dick s Prudkým, přijali. Teď však přijíždí Veman N13 na gestapo se zprávou, že vývoj v chatě vůbec nejde podle plánu. Pechal se chová zarputile, je neochotný. Má to za následek, že do České ulice číslo 6 je okamžitě svolána válečná porada. Přítomní. Taut, Ryšánek, Paprskář, Šetke a vedoucí gesta Panele. Co se tedy má udělat s Pechalem? Zatknout, navrhuje vehementně Nele. A to hned. Žádné zbytečné další hraní. To, co potřebují vědět, z něho daleko pohodlněji a rychleji dostanou tady, v Kounicových kolejích. Mají kvůli průtahům riskovat životy dvou úředníků Geheimstát policaj. Pistole s pískem. A co když mu něco bude nápadné a postřílí je dřív, než mu to stačí navrhnout? Kriminálnímu radovi Taudovi sahají na jeho krásný plán. On by však rád tomu Pechalovi ještě poskytl šanci. Třeba se přece jen polepší. Zítra bude mít možná lepší náladu. Všechno by mohlo běžet jak na drátku. Předkládá vlastní návrhy. Zatknout, ano, ale takhle rovnou, bez důkladnějších příprav. To není obyčejný zločinec proti říši, je tu nebezpečí útěku. Chata, osamělé místo a ten člověk je schopen prostřílet si cestu. Bylo by třeba napřed to zorganizovat. V každém případě větší počet lidí. Tady se Ryšánek věrně postavil po bok svému šéfu. Upozornil na Pechalův výborný fyzický stav. S takovým chlapem nebude lehká práce, chtěli ho dostat živého. Nedá se vůbec očekávat, že by se vzdal bez odporu. Při rozdílech názorů bývá výsledkem jednání kompromis. V české číslo 6 z toho přece jen vyšel odklad. Zůstane tedy v platnosti Ryšánkovo ujednání s Pechalem. Nemusí rušit slovo, protože na scénu konečně vstoupil velký Karel. Véman N9, Karel Paprskář. Je poučován o své příští úloze. Pojede s Ryšánkem jako generál Fasaty. Jeho úkolem pro dnešek bude vyzvědět od Pechala, jak se dostal na Moravu, a s jakým posláním jsem přišel. Jinak, pokud se týče slibů Pechalovi, má volnou ruku. Bude si stěžovat na špatné spojení s Londýnem, tak jako Ryšánek, a navrhne parašutistovi obstarání vysílací stanice. A jde se rovnou na věc. Večer se blíží. Vůz gestapa, dovnitř nějaké zásoby potravin. To pro případ, že by plán přece jen vyšel. Jinak jako zalepení očí Pechalovi Organizace disponuje vším. S paprskářem teď pojedou Ryšánek a Taut. Kriminální rada s šoférem budou čekat na výsledek ve voze, ukrytém při lesní cestě. A do zahrady za chatou se tajně vplíží její majitel gestapák Ján spolu s kriminálním asistentem Willy Brownem. Ti dva tu budou jako další pojištění pro oba konfidenty. Ryšánek už po třetí dokazuje, že co slíbí, také splní. Slíbil falešné legitimace a opatřil je. Slíbil Pechalovi úkryt v brněnské chatě a chata opravdu existuje. Dal slovo, že hned první večer do ní přivede šéfa. Teď na něho pechal s poručíkem, a doktorem čekají. Parašutista ještě chodí a zase posedává s rukama v kapsách. Stále ve střehu proti něčemu, co by ho v tom novém, neznámém prostředí mohlo překvapit. Ale největší napětí už povolilo. Neklid se usazuje. Našel dokonce ochotu i něco málo jim o sobě povědět. Máli tedy s nimi žít, musí ukázat aspoň minimum dobré vůle. Přiznal, že ho Ryšánku v nápad s vysílačkou a telegrafistou zajímá. Oni ho na oplátku ujišťují, že Ryšánek je schopen to zařídit. Ryšánek, ten dokáže i jiné věci. Pak, po rozumné pauze, projeví zase oni svůj zájem. Pomalu nenápadnými oklikami se dostávají k věci. Všimli si těch vyboulenin na jeho kapsách. Nejsou přece zajíci. A když tu jsou tak mezi sebou a mají být dál, nepotřebuje se s tím přece tajit. Neukázal by jim ty poklady, které tak ustavičně opatruje. Parašutistovo váhání je krátké. Není opravdu proč se s těmi pistolemi tajit. Právě naopak. Vytáhne z jedné kapsy ostře nabitou a odjištěnou pistoli Colt, z druhé Mauser. Zas jednou se dostali na denní světlo, i když jen pro podívanou. Nepomá přitom pechal nějaký postraní úmysl. Potěžkává je před oběma zvědavci, Tyhle odstrašující věcičky už něco dokázali. Nebýt nebyl by dnes tady ani on. Z doktora Iskadla vyrazili vzduch obdivu. Přibližují se, sklánějí se nad jeho dlaněmi, jako by v nich držel svaté relikvie, Oči jim svítí nezastíranou žádostivostí. Pak je řada na nich, chlubí se zase oni. Každý je držitelem Československé armádní pistole značky ČZ, ráže 7,65. To on samozřejmě zná. Za tři roky člověk přece nezapomene. Zdá se, že uhodili na správnou strunu. Vzpomínky s ním přece jen trochu pohnuli. Jakoby se ledy začaly lámat. Lidi přece už zblížilo lecos. Proč ne střelná zbraň? Jeden z těch dvou si tedy konečně troufne. Nechtěl by Oldřich na oslavu toho, jak se tu sešli si s nimi ty revolvery prohodit? Aby měl každý nějakou tu památku, ty jejich nejsou jistě o nic horší než jeho anglické. S porozuměním je to stejné jako s důvěrou. Také má choulostivé kořínky. Pechal se na ně dívá, mlčí, vrtí hlavou. Vzali to zřejmě za nepravý konec. Pokoušejí se jinak, s úsměvem. Vymlouvají mu tu jeho nechuť, ale už s ním není řeč. Odmítl. Důvod nemusel hledat. Pořádný voják se svou zbraní nehandluje. Stáhli se, jako by se jich jeho tón dotkl ale skutečnou zlost mají na Tauda. Teď jsou v tom jeho zásluhou až pokrk. Kdyby se dnes mělo něco stát. Zas se to všechno vrátilo zpátky. Zas je tu jeden a proti němu dva. A atmosféra nepochopení se sem vkrádá zavřenými dveřmi. Štěstí, že brzy někdo zaklepe. K velké chvíli patří velkolepý začátek. Vejde Ryšánek se svou slavnostní tváří ceremoniáře. Zůstane stát na Prahu. Ukáže rukou za sebe. Šéf přichází. U jiného by takové uvedení mohlo dopadnout směšně, ale generál Fasaty si je zaslouží. Postava, která za Ryšánkem přestoupila práh, by měla být u vojska předepsána. Velký, statný, důstojný. To není paskvil vojáka jako jeho herold. Výškou jsou si s pechalem rovni. Postavili se teď proti sobě falešný generál, šéf odboje a pravý nadporučík, velitel rozbité parašutistické skupiny. Pozdravili se spolu. Fasaty přátelsky potřásl i rukama poručíka Karla a doktora Brázdy. Měla by mu dělat dobře tahle hra, která převrací na ruby všechnu subordinaci. V České ulici číslo 6 by mu sotva někdo podal ruku. Pak, jak se na generála sluší, si pechala ještě jednou prohlédne pevným zkoumavým pohledem. Parašutistova dlouho očekávaná chvíle tedy začíná, ale začátky jsou velmi konvenční. Nejdřív přicházejí na pořad věci žaludku. Malé pohoštění na generálovu počest obvyklá výměna frází. Potom už to všechno běží ve vojenském stylu. Čas kvapí, je třeba projednat věci rozhodující povahy, když si pechal porovná ty dva, Ryšánka a Fasatyho. Musí se přiznat, že generál na něho udělal lepší dojem. Neklid ho začíná opouštět. Teď snad se konečně věci pohnou ku předu. Nechají ty tři dole. Vylezou po schůdcích do podkroví. Generál s pocity, které se vší mocí snaží utajit. Tady, v podstřešním soukromí, se pechal dočkává toho, oč usiloval celé týdny. Své první významné porady s významným činitelem odboje. Sám, bez skromné opory a ochrany přátel, bez skromného bezpečí, které se rozhodl vyměnit za to, co ho čeká tady. Po dlouhých a chmurných týdnech se parašutista cítí být konečně tam, kde podle představ londýnských nadřízených měl být už dva měsíce. Čas iluzí není nikdy totožný s časem reálným. Na skutečnost bylo potřeba deseti neděl. A těch pocitů by nyní v Pechalově hlavě mohlo klidně být také víc. Měl by cítit něco jako za dosti učinění, má však právo i na píchu dokonce na hrdost. Je málo toho, co pro tuhle chvíli obětoval. Poslouchající paprskář Fasaty nic takového nezaznamenal. Má ostatně docela jiné starosti. Neklid se v něm spojuje s nejistotou. Chvíle mi mu div mráz neběhá po širokých zádech. Navenek musí ovšem dávat najevo, že je šéfem, generálem, který si po právu přišel pro informace. To je pro samozřejmě samozřejmé. I když pravou ruku už ze zvyku z kapsy nevindá, nedělá přece jen už se svým tajemstvím drahoty. S utajeným napětím poslouchá generál referát. Zcela poprávu právu a trpký. Vylíčení toho, jak skupinu Zink přivítala vlast. Odse a stracenců se před ním rozvíjí od prvních chvil. Skřehlé, roztroušené parašutisty chrání před sklamáním noc. Teprve, když materiál ukryli ve stodole, dozvěděli se gránu, co se s nimi stalo. A se skok? vyptává se Fasaty, zaujatý proti své vůli. Kde to bylo? Pechal na otázku bez váhání odpoví. U obce Vradišť, východně od Holíče. To je první nesrovnalost. Víc, to je jasný rozpor. Před Fasatym Pechal mluví o Vradišti, pražskému gestapu však Gerig potvrdil k Beli. Nejen to. Stodůlka, v níž byla bedna z radiostanicí nalezena, je půl hodiny cesty od posledních kbelských domů. Stejně jako pole místního občana, který našel padáky a odevzdali k belským četníkům. Když to mezi vradiští a kbely leží vzdálenost nejméně polodenní. V čem hledat vysvětlení té nesrovnalosti? Je možné, že veliteli uniklo, co poznali ráno jeho podřízení a stejně bloudící druhové? A nebo lze důvod podivného rozdílu vysvětlit něčím jiným, Třeba faktem, že i ve společnosti generála si pouhý nadporučík nepřestává zakládat na nezdvořilém zvyku mít obě v kapsách. Snad tu hraje úlohu i to, že neví nic o Gerikově zradě a o nálezu gestapa. Snad jako odpovědný velitel chce utajit do poslední chvíle věci, které už dávno nejsou tajemstvím. Možná, že ho výcvik a hlavně poslední zkušenosti naučili nedůvěřovat, dokud důvěra není zajištěna tak, jak se vůbec dá něco zajistit a není vyloučeno, že v něm ještě klíčí semínko zase té Žilavským. Kdyby to mělo vybouchnout? Protože po tomto jediném rozporu se jeho vyprávění od Gerikova už příliš neliší. Leda v jediném detailu. Podle Pechala to byl on, kdo na své druhy marně čekal u hranic a ne oni na něho. Pak dospěje k dramatu na hraniční čáře. Vypráví o rozčilení, kterému zabránilo, aby si vzal zpět tu nešťastnou legitimaci. Příběh mluví sám za sebe. Generál sedí tiše, beze slova. Snad i v něm to vyvolalo ozvěnu jeho lepší minulosti. Mluvit začne, až když pechal skončí. Nemá právě nejlehčí úlohu, ale nutí se. Přispívá k tomu vědomí, že nic nesmí splést, že se nesmí ani mrknutím prozradit. To jsou mu platní ti tři dole, několik metrů odtud, s jejich nepotřebnými pistolkami. Ruka v kapse je tady, na dosah a o těch dvou někde v zahradě už vůbec neuvažuje. Začíná ze široka. Na ně se nadporučík může ve všem spolehnout. Postarají se o něho jako o svého. A líp, protože ho potřebují. Už se mohl přesvědčit, že prostředky k tomu mají. Dostane se mu všeho, co bude potřebovat. Spolupráci dohodnou. Nejprve by šlo o to, co jim samotným se nedaří. Obnovit spojení s Londýnem. Chtěl by se o to pokusit. Opatření vysílačky nebude problémem. Pechal myslí na tu svou, která zůstala v plevách slovenské stodoly. Na kufříkovou zapadlou někde ve světě s Gerikem a smikšem. Každý se postará sám o sebe. Bylo to správné? Teď tu mohli sedět všichni tři. Myslí na všechno, jenom na opatrnost nemusí. Tu má v sobě. Nechá návnadu vyset ve vzduchu. Nevědomky se vyhne vůdné pasti. Nic neodmítá, nic určitého ale také neslíbí. Připomíná staré pochyby, příliš dlouhý interval od seskoku a kód zakopaný na břehu Radějovky. Pro generála je to vlastně neúspěch, ale je rád, že ho má za sebou. Oddechl si. Příště ať se užije rizika za někdo jiný. Navenek se ovšem dívá do budoucnosti s důvěrou. Konec rozhovoru se podobá rozloučení dvou politiků. Slíbili si, že příští ráno budou v jednání pokračovat. Generál si na to přivede odborného poradce, zpravodajského důstojníka. Nad chatou táhne jarní noc. Chlad přehrady do ní konečně vnesl klid. Je to noc účtování noc definitivního obratu pro obě strany. Pechal znovu probírá všechno, co se stalo. Co z toho se stát muselo? Čemu se mohl vyhnout? Osud rodiny je nezacelená jizva. Myšlenky se točí v bludném kruhu. Jeho středem je stále otec s matkou, bratr a sestra. Už s ryšánkem se toho dotkli. Co by dal Pechal za možnost dostat je z rukou gestapa? jsou věci, které se vspírá uznat. Z těch dvou s nimiž tu má teď žít, by mu byl blížší poručík Karel. Starší než on, ale klidný, působí přece jen lepším dojmem než doktor s tou jeho trochu chtěnou horlivostí. A ustavičnou touhou něčeho si loknout. Na Pechalově pracuje večerní nálada. Leptá tu jeho navyklou obranu, tvrdost, uvolňuje cestu dílnosti už příliš dlouho žije v řeholi přísného mlčení. Až dosud nebyl řád ničím porušen. Stále má své pistole v kapsách, připraven kdykoliv je použít. Obrané reflexy v ničem nepolevily. Sebemenší náznak nebezpečí by byl včas zachycen. A co bude třeba utajit, zůstane utajeno. Už při příchodu odmítl spát dole. Nechá tam teď hovorného doktora, připustí, aby Karel s ním vystoupil do podkroví. Před ulehnutím si pro uklidnění ještě jednou ověří možnost úniku v případě nenadálé potřeby. Protože nebezpečí i tady trvá. To je ostatně jediný stálý faktor v nejistém Pechalově životě. Vstoupilo s ním už do anglického letadla a doprovází ho věrně. Nevynechalo snad jediný den. Má proti takovému společníku jenom jednu zbraň a za to spolehlivou. Nabité pistole a smysly ustavičně ve střehu. Ale je tu také to uklidňující šplounání noci. Nepřekonatelná touha uvolnit trochu napětí nervů. Cyril Žižlavský odmítl s ním Snad by ho tu mohl nahradit Karel. Dvě těla se dnes budou dělit o jedno lůžko. Dotýkat se jedno druhého. Co chvíli se přitom přihlásí kovová tvrdost v zbraní v pechalových kapsách. Kolikrát připomene parašutistovi, aby nepřekročil mes. Kolikrát vyvolá pokušení poručíka Karla. Z temnot neznatelně přichází svítání. Člověk, který před nastoupením cesty přijal řád mlčení, dnes pociťuje jeho tíži. Je to proto víc vlastní potřeba než zvědavost toho druhého, víc touha po lidském pochopení než ochota ke zdílnosti, které ho vedou k tomu, aby promluvil. Oldřich Pechal, stroskotanec, který po dva měsíce nemohl začít s tím, co mu teď zítřek slibuje, vypráví příběh se opakuje. Ale co musel říkat generálovi, poví teď dobrovolně poručíkovi. Útěk v 39. Polsko. Po něm Marseille, francouzská fronta. Odisea a putování do Anglie. Návrat domů a první srážka s osudem. Zakopávání pokladu a kódu. Kde? Dost. To stačí jako pilulka proti zvědavosti i pro vlastní úlevu. Noc teď o poznání snadněji ubíhá gitru ke dni, který by měl začít ve znamení obratu. Příští ráno byl zavolán paprskář znovu do České ulice číslo 6 s tím, že potřebuji vědět další a že jeho úkolem dnes bude představit pechalovi gestapáka Šetkého jako spravodajského důstojníka domácí organizace. Tentokrát výprava ve dvou vozech, v jednom vedoucí gestapanele, šofér a dva další, v druhém taut, ryšánek, Šetké a paprskář. Podle příprav bylo zřejmo, k čemu se chystají. Výňatek z protokolu. Taková výprava to opravdu už něco znamená. Při nejmenším lze považovat za pojistku proti všem eventualitám. Pistole si ten umíněný parašutista vyměnit nechce. Se spoluprací dělal až dosavat drahoty. Na mu tedy poslední šanci. Je ráno rozhodujícího dne. Obě strany do něho vkročily se stejným přáním. Chtějí přesně vědět, na čem jsou. V Pechalovi už od probuzení vzrůstá pocit, že je tu pořád něco nevyjasněného. Že nebyly ještě položeny všechny otázky a dány všechny odpovědi. Těch osm lidí ve dvou vozech, tajně přijíždějících k chatě ze středu Brna, si takovým přemýšlením už hlavu neláme. S tím skončili v kanceláři Gestapa. Instrukce byly vymyšleny a dány. Teď už probíhá akce. Ve vhodné vzdálenosti od chaty vozy zastavili. Nele, pro pohodlí, ale hlavně kvůli většímu bezpečí, zůstane v jednom z nich. Taut a další tři gestapáci se rozptýlí jako záloha v lese a v zahradě u chaty. Ryšánek, paprskář a šetke Vítkovský jdou dovnitř. Včerejší situace se opakuje. S jedním rozdílem. Dnes přišli tři a vstup už nebude tak slavnostní jako včera večer. Kromě toho formality představování zastane tentokrát sám generál. Postaví šetkeho před parašutistu. Láďa, Spravodajský důstojník naší organizace. A je mu hned lehčí u srdce. Jednak nic nespletl, jednak si tím svou dnešní úlohu odbil. Dneškem musí vzít poslední okolky za své. To platí pro obě strany. V Brně si zřejmě vypěstovali pro ilegální jednání svůj vlastní ceremoniál. Úvodem k tomu včerejšímu bylo pohoštění. Teď dopoledne se ještě nezačalo mluvit a poručík Karel, domácí pán, se už chystá k něčemu podobnému. Ale než s tím bude hotov, je třeba nějak vyplnit čas. Co se vždycky čeká od hosta? Aby bavil domácí lidi. Pechali je tu jednak hostem, Jednak toho přece tolik viděl a tolik zažil. Host se ku podivu nevzpouzí. Snad v něm ještě tkví zbytek té noční nálady. Snad si myslí, že takové věci mohou oni poslouchat a on jim povídat. Schoval si jedno cukrátko pro jejich chtivou zvědavost. Zajímavé a pro ně překvapivé, protože to je stížnost. Není všechno zlato, co se jim tady na dálku 1500 kilometrů třpití. Není například podle Pechala v pořádku, že pro službu tak významnou a potřebnou, jako je nasazení v okupované vlasti, jeví až dosud vyšší vojenské osoby málo nadšení. Za velitele paraskupin jsou proto vybíráni jen nižší důstojníci a poddůstojníci. Od rotmistrů nejvíc do nadporučíka. Žádné vyšší šarži se zatím nechtělo jít píchat do vosího nízda. Dva konfidenti a tři gestapáci poslouchají se zájmem. Ale myslí si, že by to měl být jen úvod k něčemu ještě zajímavějšímu. Ani tady pechal nesklame, ale sponě Ryšánka ne. Obrátil se přímo k němu, jako by si něco připomněl. To, co mu říká, je nesrovnalost. V pořadí už druhá, ale docela jiného druhu, než byla ta první. S vradiští jako s místem se skoku. Měl by zajet sám do Prahy za tím sirotkem, když já nemohu. Heslo je, to nik mě posílá. Sirotek to je ten zmíněný ředitelky na Aero, údajně záchytný bod z troskotalých parašutistů. Z jeho jménem se vyrojí hned celá řada otázek. Proč, věděli o něm, si Pechal připravoval řadu zklamání s adresami z Londýna? Proč místo k rodičům nešel raději k němu a neuchránili tak nynějšího osudu? A jak to, že Pechal to věděl, ale Gerig s Mikšem už ne? Proč jim při rozchodu ve Vřesovickém lese neporadil, kde to mohou zkusit, kdyby všechno zklamalo? Skupina Out Distance pro takový případ dostala adresu v Lázních Bělohradě. S její pomocí se jak Opálka, tak Čurda dostali v pořádku do úkrytu v Praze. K lidem, kteří tu už na ně čekali. Kdežto to s Mikšem museli bloudit a nakonec se postarat každý sám o sebe. Proč to fungovalo u jedné skupiny a proč ne i u druhé? Na snadě by bylo jedno vysvětlení, že si Ryšánek při svých poválečných výpovědích toho sirotka prostě vymyslel. Potíže v tom, že ředitel sirotek existoval a že u něho ryšánek skutečně byl. Dnešek je však dnem konečného obratu a žádné detaily už na tom nemohou nic měnit. Po krátkém intermecu jde pechal vyplnit zbytek času do té slavnostní svačiny rozmluvou se spravodajským důstojníkem Láďou. Protože to má být rozmluva mezi čtyřma očima, musí se tak jako včera odbít nahoře v podkroví. Láďa patří do kategorie ryšánků. Není Pechalovi na první pohled nějak zvlášť sympatický. A stejně jako ryšánek se snaží jít rovnou k věci. Usadili se v komůrce, jen odtud je v případě náhlého nebezpečí útěk možný. A dají se do toho. O čem si mohou vykládat dva lidé ze stejného oboru? Dva spravodajci. O tom, co Láďu nesmírně zajímá. O styku s londýnským ústředím. O mu zrovna hoří ochotou Pechalovi pomáhat a ještě víc slyšet od něho, jak ten styk hodlá uskutečnit. Mluví, naléhá. Jeho čeština je bez poskvrnky. Horlivost z něho přímo teče. Navázat spojení s Londýnem je pro Oldřicha jistě životně důležité, ale pro jejich organizaci právě tak. Chybí-li Oldřichovi vysílačka, má za to kód, nutný k radiotelegrafickému styku. Pro ně bude opatření vysílačky hračkou, ale chyběl jim doposavat člověk jako on. Pomalu vylézá na světlo, co by spravodajský důstojník Ládě od svého parašutistického kolegy nejraději slyšel. Rád by se trochu seznámil s věcmi okolo toho tajného kódu. Pechal s pravou rukou v kapse, se na něho dívá. Nechá ho vykládat, nechá si probíhat hlavou své vlastní myšlenky. Bude třeba ještě Ledacos vyjasnit. A nakonec, když je na něm, aby promluvil, Láďu odmítne. Když je to takhle, nedá se ovšem nic dělat, ale kvůli tomu pechal o svou kávu nepřijde. Láďa přijme věci tak, jak jsou. Pokrčí rameny. Když ne, tak ne se stupují opět spod kroví, kudy jedině lze v případě ohrožení utéct. Scházejí po těch několika schodech do přízemku, kde se v očekávání výsledku zatím připravuje malé posezení. Ryšánka zmohla přitom nervóza. Vzdal čekání a odešel ven. Zůstali jenom ti tři. Fasaty, Karel a doktor. Zhlédnou se skrývaným napětím gláďově tváři. To, co měl s Pechalem vyjednat, je opravdu důležité i pro jejich organizaci. Z jeho obličeje lze však vyčíst, že nepochodil. V tom případě se ovšem nedá už nic víc dělat, ale svačina se kvůli tomu neodřekne. Naopak. Zasedli ke stolu. Jednu jeho stranu obsadila marciální postava generála Fasatyho. Místo naproti němu je vyhrazeno druhé důležité osobě dnešní schůzky anglickému parašutistovi. Po jeho pravé ruce odmítnutý láďa po levici doktor. Domácí pán, poručík Karel, obsluhuje. Mluví se, hladce a bez nevraživosti. Nikdo se nedotkne neslavného výsledku tam nahoře. Pechal, opět v zajedí svého starého zvyku, drží ruce v kapsách. Hostitel Karel rozdal šálky, nalévá. Podle toho, jak se generálovi Fasaty mu třese ruka, když sahá po své porci, by se zdálo, že i pro tak vysoko postavenou osobnost je dnes káva vzácným a těžko dosažitelným požitkem. Pak poručík nalévá doktorovi, po něm parašutistovi, poslední na řadě je láďa. Potom postaví Karel prázdnou konvici na stůl. Každý z těch, kterým posloužil, si nyní počíná stejně. Fasaty jako první s tím začal. Jsou to pohyby úplně automatické, po celý život opakované a přesto se mu ruce nepřestávají chvět. Až se to Láďovi i doktorovi začne zdát trapné, oba se na svého ilegálního představeného zle podívají. Postupuje to kolem stolu. Levá uchopí šálek, pravá nabírá lžičkou cukr. Míchá. Tak jako vždycky. Ani pechal se tomu nevyhne konečně musel vytáhnout ty ruce z kapes. Za jeho zády hmátne poručík Karel po připraveném obušku, divoce se rozmáhne a vší silou uhodí pechala do temené hlavy. Doktor s Láďou se vrhnou každý po jedné parašutistově ruce. Překotí s ním židli. S Karlovou pomocí mu nasadí pouta, zmocní se jeho revolveru. Hotovo. Kapitola 9. Finále Dálnopis. Brno 2. června 1942. Pechalova skrýž byla v důsledku konfidenské práce známa už několik týdnů. Od zákroku se však muselo prozatím upustit, protože se dalo s jistotou počítat s tím, že by Pechal, zahnán do kouta, spáchal sebevraždu. Bylo však třeba pokusit se dostat ho živého, abychom se dostali na základě jeho výpovědí dále ve vyšetřování. Včerejšího dne se podařilo Pechala přelstít tím, že pod záminkou, že má být dopraven do bezpečí před raziemi právě probíhajícími v protektorátě, byl zaveden konfidenty do vhodné venkovské chaty, kde se již zdržovali vhodným způsobem maskovaní příslušníci zdejšího úřadu. Ti provedli v průběhu dnešního dopoledne zatčení Pechala. Přes nejsilnější odpor se podařilo přemoci Pechala. Přitom zohýbal dvojaruční pouta systému Schwarz a učinil je nepouživatelnými. Tím je dokázáno, že pouta tohoto druhu jsou naprosto nevhodná a nejenže neskýtají bezpečnost zatýkajícím úředníkům, ale do značné míry ohrožují jejich život. O tom podám zvláštní zprávu. Pechal měl při zatčení u sebe tři nabité střelné zbraně. Jednou z nich spáchal dvojitou vraždu na celnicích. Kromě toho bylo nalezeno v jeho majetku známé gumové pouzdro s jedem anglického původu. V zájmu dalšího vyšetřování bylo nutno vyhnout se tomu, aby odpor Pechala byl zlomen střelnou zbraní. Byl zneškodněn jiným způsobem. To mělo za následek, že se jeho výslech poněkud zdržel. Néle vlastní rukou SS-Obersturmbannführer Hláštění brněnského gestapa K.H. Frankovi tu dobu si v Praze mladý konfident gestapa William Gerick uvědomuje, že život je dobrá věc. A denně víc a víc věří logice, která mu říká, že dobré je i všechno, co takový život přivodilo. Je stále častějším hostem v rodině svého chlebodárce a protektora, tlustého Oskara Fleischera. Učí jeho devítiletou dceru anglicky. Jinak si musí ovšem svou volnost a svůj chléb zasloužit. Byl v Kutné hoře kde se tři dny po Mikšově smrti u křivoklátu otrávil při zatýkání Kouba, velitel skupiny Bajuak. Tentokrát nešlo o pouhou identifikaci jako na křivoklátě. Kouba už byl dávno zahrabán. Tentokrát pokračoval Gerik v novém řemesle. Tak jako u svobody ve slaném. Poslali ho k doktoru Bidžovskému, podezřelému ze styku s nepřáteli říše. Gerik se vtíral do jeho přízně jako parašutista ale tady si s nimi jeho svědomí trochu zahrálo. Nedokázal to tak, jak mu v Praze nařídili. Nechtělo se mu nějak do toho, dokonce vzbudil v bydžovském podezření, že s ním není něco v pořádku. Nakonec Gerik utekl před pohrůžkou Bidžovského, že ho odevzdá policii. Na gestapu mu za to nic neudělali. Dobrý život v Praze pokračuje dál. Zatímco v chatě u Brna končí i ten špatný. Protože to, co přijde potom, už životem vlastně nebude. Tak ho tedy mají. Nechtěl spolupracovat, jak si představovali. Nechtěl se nechat vodit jako panáček na drátkách. Nechtěl vydat tajemství kódu. A teď leží na podlaze poráně do hlavy. Ruce v želízkách. Tři zadýchaní vítězovému už prohledali kapsy. Na 50 tisíc marek měl u sebe ten zabíječ, ten Schweinhund. Slovenské koruny, švýcarské franky. Ale teď leží bezvědomí a za chvilku se poveze. Čtvrtý vstává za stolem, značně pobledlý. To není práce pro bývalého obchodníka. Trochu zrazovat, trochu klamat, zahrát nějaké divadlo, aby člověk uhrál svůj vlastní krek. Ale bitky na život a na smrt. Před chvilkou ještě důstojný generál Fasaty, teď po té ráně klackém už zas jenom Karel Paprskář, konfident a poslušný sluha gestapáků už dohrál a má toho pro dnešek dost. Ale opona za posledním výstupem ještě nespadla. Proti původnímu rozvrhu scény si poražený dovolil ještě extempore navíc. Jeho silou byly zbraně. Ty teď mají gestapáci. Střílet by tady mohli už jen oni. Ale nebudou, protože je třeba dostat ho živého. A oni ho také dostali. Má na rukou pouta systému Švarc. Mlha v hlavě se mu ještě neustálila. Ale jeho silou Nebyli jen pistole. Nikdo v chatě nic takového nečekal. A zatímco se vzrušují počítáním balíku peněz, zajatec je najednou na nohou, obličej skřivěný divokým vypětím. Poslední pechalovou zbraní je síla. Nenávist v jeho očích má barvu krve. Pokoření se změnilo v urážku. Urážka v šílenou žízeň po pomstě. Teď se vítězové mohou dívat, co dokáže poslední z pechalova rodu. Co se mu víc může ještě stát? Rozhodující v této vteřině je, co déle vydrží. Pouta nebo zápěstí. Nevýdaným úsilím udělal ze systému Švarc brak dobrý ledatak do šrotu. A skočil mezi ně. Má proti sobě čtyři chlapy, nepřipravené na takovýhle zvrat. Ale jeho krví podlité oči vidí jen jednoho. Poručíka Karla. Člověka s ním sdílel lože poslední svobodnou noc. Společníka, kterému málem otevřel své srdce. Záště z něho vybuchuje jako láva z kráteru, vrhá ho do beznadějné bitky. Už jde jen o poslední věc v životě o pomstu. Dva muže budou po téhle řeži odnášet z chaty. Z té zrádné pasti a jedním z nich bude Wolfgang Dick alias Karel Zeman. Lopatka, páteř a noha vždycky malému Karlovi připomenou, kdo a proč mu je rozbil. Snad to byla předtucha, která Ryšánka odvedla včas z chaty, jinak by mu teď také nebylo dobře. Vojácký zjev velkého Karla, paprskáře, byl jen prázdnou kamufláží. Generál Fasaty dezertoval zbytky dřív, než se mohla k němu přiblížit. Vyletěl z chaty na zahradu s rozčileným pokřikem. Už je zlé! Je zlé! A má pravdu. Dobře to z gestapáky v chatě nevypadá. Tři na jednoho, to je málo, když jde o pechala. Rozmlátil jednoho, schodí druhého, co mu ze zadu skočil na krk. Rve se se třetím. Mohli by to s ním rázem skoncovat. Mohli by ho odstřelit, ale nedá se nic dělat. Jejich páni chtějí pechala živého. Na zahradě je gestapák Ján, u kterého si Ryšánek obnovuje svou pošramocenou jistotu. Vyděšený paprskář mu ji na nohy ovšem nepostaví. Už je zlé! Je zlé! Ján se s rozklepaným generálem nezdržuje. Ten už se hodí leda tak za poslíčka. Žene ho pro posilu. Vytáhne pistoli, přinutí Ryšánka, aby udělal to též a pospíchá k chatě. Bude jich tedy proti Pechalovi pět. Rozhodl to však teprve komisař Taut s tříčleným doprovodem. Až když jich bylo devět, dokázali na dobro zdolat jednoho opravdového chlapa. Pak mu po druhé nasadili pouta, jen proto, aby je znovu učinil nepouživatelnými. Nebyl se už o svůj život, žíznil po jejich životech. Nakonec sami polomrtví únavou a plní modřin ho skrvaveného a v bezvědomí odtáhli na nosítkách k autu. Už 20. května nařídil Jan ženě, která mu chodila poklízet v chatě, aby se neukazovala venku a nikomu nedávala informace o majiteli chaty. Teprve 3. června se však dozvěděla důvod tohoto příkazu. Když jsem toho dne přišla uklízet, zhrozila se. Všude spoušť jako po bitvě a plno krve. Duba gestapácký správce Kounicových kolejí, brněnské období Pečkárny, ustanovil na počátku roku 1942 vězeňským kápem Františka Hatoně, zavřeného od začátku války. Kouničky před okupací studentská kolej jsou stavebně rozděleny na dva bloky, A a B. 2. června si kápo Hatoň odbýval v přízemí své přikázané povinnosti, když zahlédl, jak od zadního vchodu vedou gestapáci po chodbě nového zatčeného. Teď, po atentátu, tu podobné scény byly na denním pořádku. Hatoň se díval na vysokého, zavalitého chlapíka s rukama svázanýma za zády. Nakrátko ostříhaného, z leda byle ovázanou hlavou. Obvazem prosakovala krev. Šel, či spíše se potácel, neurvale postrkován gestapáky. Jeden z nich nesl revolvery, navlečené na kusu drátu. Dovedli ho tak až k přízemní celé číslo 6 v bloku A. Cely dřívejší studentské světnice byly zařízeny jedna jako druhá. Stůl, židle, postel, trojdílná skříň, umyvadlo a kbelík. Tyto předměty sloužily jednak k účelům, pro něž byly vyrobeny. Jednak do nich tajně vrývaly jejich nynější nedobrovolní obyvatelé své zápisy. Jeden takový zápis v bloku B v celé číslo 88 stručně, ale výstižně říká. 27. května zpráva, že Heidrich střelen v Praze. 30. května zastřeleno 24. 2. června zastřeleno 9. Do těchto poprav a do takové atmosféry přivlékli Oldřicha Pechala oběť zrazenou vlastními lidmi. Trochu jinak to v nejbližších dnech vylíčí učiteli Strakovi z Bzence spojka Ryšánkovi podvodné organizace. Růžička. Podle jeho verze byl Pechal pro větší bezpečí převezen na Slovensko. Celu číslo šest vyklidili zvlášť pro něho. Chtějí ho mít po ruce blízko kanceláří. Dveře cely byly vysazeny. Pechalovi navlečena svědací kazajka. Svalili ho na kavalec, nohy mu k němu připoutali. Tak vysokého uznání se dostalo jeho nebezpečné síle. Snad ani neví, co s ním dělají. Jeho první výslech se proto poněkud opozdil. Kazajkou to ovšem neskončilo. Musí mít ještě svou osobní stráž. Přijde esesák, přinese si židly, usadí se na Prahu. Od této chvíle se budou ve dne i v noci střídat u bezmocného vězně hlídky a střežit i jeho dech. Takovou bdělost v kouničkách ještě nezažili. A přece se zpočátku zdá, že je zbytečná. Člověk spoutaný ve svěrací kazajce nedokáže sám jíst, musí být krmen. Je z toho další povinnost pro kápa hatoně. Nosí pechalový jídlo a pokouší se je lžící vpravit mezi pechalovi rozbité rty. Vězeň leží bez pohnutí a jídlo odmítá. První tři dny ho drží Hatoň při životě čajem. Nikde jinde není taková solidarita jako v gestapácích žalářích mezi politickými vězni. I citrony se podařilo propechala tajně opatřit. Ale hovořit se s tímhle vzácným úlovkem gestapa nesmí. Přijít s miskou, beze slova se pokusit nakrmit ho, beze slova odejít. Esesácký hlídač pase po sebe menším prohřešku. Nic není dovoleno, za nejmenší přečin je aspoň kopanec. Musíš jíst, procedí po mezi zuby, když esesákova pozornost na chvilku umdlí. Aby jsi vydržel aspoň při výslechu. 10. Vůle smrti O půl osmé hodině přijelo nějaké auto a odvezlo Jaroslava Kukse s čtyřiceti jinými, kohout, na fakultu. Sedl na zem v autu. Za hodinu přivezla ponorka jen Jaroslava s jinými odsouzenci na smrt. V kouničkách začala poprava. Nejprve sedm mužů, pak dvě ženy. Jedna je starší v zástěře, druhá mladá dívka. Krasavice. Měla nejlepší salvu. Pak přišlo osm mužů. Třetí od konce byl mladý hezký člověk, stále se díval k bráně, jako kdyby čekal vysvobození. Druhý od konce byl v elegantních šatech. Zbohem, kamarádi, jsem nevinný. Poslední šel Jaroslav. Pevně a hrdě se díval na rozloučenou do oken. Měl ironický posměšek pro ty dva holomky, co ho vedli. V noci byla strašná bouře. Blesk stíhal blesk a ve světnici bylo stále světlo. Důstojné zakončení strašné popravy. Střídali se dvě čety. Marek se díval z okna celý číslo 37, hlídka tří vojáků v helmách chodila již odpoledne. U oken kolejí visely černé prapory, že za Heidricha. To ne, to za těch sedmnáct mrtvých. Zápis na celé číslo 18, blok B. Už Dante se pokusil popsat peklo. Chtít porovnávat básnickou vizi se skutečností Hitlerovi říše by sotva někam vedlo, leda k poznání, že život vždycky předstihne fantazii. Týrá se v říši, mučí a zabíjí v protektorátě i v každé jiné obsazené zemi stejně. Metodicky, bez fantazie. Zbraní porobených bývá vzdor. Vzdor však předpokládá sílu. Kde ji vzít, když tělo odmítá život? Pechalově rozbité rty se nevzpírají jenom potravě, odmítá i promluvit. Leží na kavalci s rukama zašněrovanýma do kazajky, odumírající silák, lák, ponořený do svého zoufalství. Má veškerou péči, možnou v takovém prostředí. Hatoň mu nosí jídlo, kterého si pechal nevšímá. Dostal příkaz zavolat okamžitě lékaře, kdyby se vzácnému vězni udělalo nevolno neboť gestapo ho nutně potřebuje udržet při životě do té doby, než ho potřebovat přestane. Musí žít, dokud nebude muset zemřít. Na tohle pechal čekat nechce. Rozbitá ústa zašeptají kamarádu vězni, který se nad ním sklání selžící. Vidíš, jsem hotov. Co zbývá jiného, než skončit? Skončit. To je teď utkvilá myšlenka člověka, který kdysi před svými podřízenými vyslovil zásadu, že voják si nesmí sám sáhnout na život, leda by tím uškodil nepříteli. Teď přišel ten čas, kdy Pechalova smrt by byla škodou pro gestapáky. Od mrtvého se ani Geheimštác policaj nic nedozví. Skončit? Kápo se přece musí starat, aby zůstal na naživu. Mlčenlivý vězeň čas od času přece jen promluví. Když se stráž právě nedívá, když si hlídaný potřebuje ulevit, v přemíře bídy, kterou ho osud zahrnul. V takové chvíli naznačí Hatoňovi, kdo ho zradil a vydal gestapu. A Ryšánek musí být po válce potrestán. To je druhá pechalová utkvělá myšlenka a poslední přání. A vyžaduje od Hatoně, aby mu opatřil jed. Takový, jaký mu brali v chatě. Jistý, rychle účinkující. Ale kápu vrtí bezmocně hlavou. Pechal se drží své myšlenky. Když nemůže udělat tohle, ať mu opatří kousek žiletky na podřezání žil. Jed a žiletka. Který vězeň se kdy dostal k podobným věcem? Hatoň ukrývá před esesáckou hlídkou bezmocný úsměv. Příroda má víc síly než člověk. Po třech dnech začal pechal jíst. Včas, protože výslechy jsou před ním. byl jsem vyšetřován od 8 ráno do 23 hodin večer. Nejprve začali torturou pohlavkovou. Když se nic nedozvěděli, položili mě, spíš hodili na zem. Dva si nám nesedli a ostatní tloukli hlava nehlava. Ani to nestačilo. Přivolali si na pomoc další dvě esa. Ti mě svázali ruce, za ně pověsili do výšky na hák a pěti pramenými dudkami byčovali po celém těle. Když i to zůstalo bez výsledku, prostrčili mi přes svázané ruce tyč mezi kolena. Hodili na zem jako balík a byli mě stočeným drátem tak dlouho, až jsem padl do bezvědomí. Když jsem se pak po dlouhé době probral, zjistil jsem, že ležím na dlažbě lékařské fakulty před vrátnicí. U mě stál německý voják. Jakmile spozoroval, že se probírám z mrákot, kopal do mne a řval. Auf, je Hund! zápis vězně Kratochvíla z bloku A v celé číslo 60 v prvním poschodí, odkud bylo vidět právě na popraviště a jeho tři šibenice. To jistě jako běžná ukázka nacistické civilizace stačí. Také vězně z celé číslo 6 budou takhle vodit od výslechů a uklízet potom v kanceláři rozbité hole a krev na zemi. Vydržel-li to Kratochvíl, musí vydržet i Oldřich Pechal chtějí se od něho dozvědět všechno, co ví a nemohou z něho dostat nic než opovržení a zuřivý odpor. Co je to pro něho o trochu víc bolesti, když už ji poznal tolik? Budiš. Metody gestapa jsou však různé. Dovedou je pružně střídat. Bytí nepomáhá. Půjde se tedy na to jinak. Jednoho večera z nenadání projevili mimořádný zájem o vězňu v zdravotní stav. Odtáli ho na marotku. Vrátil se až ráno, ještě na omámený. A nahon cesty z něho páchlo něco jako éter. Když mu kápo přinesl snídani, odmítl jíst. Díval se na Hatoně očima, které jakoby si teprve nyní začaly uvědomovat pravý stav věci. Byl v nich strach. Nevíš, neříkal jsem něco. To je ta největší pechalova trýzeň. Obava, aby ve chvílích, kdy za sebe neodpovídá, nevypustil před svými mučiteli zertů něco, o čem se zapřísáhl, že jim nepoví. A pořád ta utkvělá myšlenka na smrt. Vědět v Londýně o tom, co se teď s ním děje, museli by pocítit píchu. Hele, jaké ovoce nese správná výchova. Za každou cenu chce pechal uniknout gestapákům do bezpečí a klidu smrti. Ale sebevražda jedem nebo podřezáním žil není ve zdejších podmínkách možná. Přesto myšlenka pracuje a pechal se nevzdává. Není-li možný jeden způsob, musí se najít jiný. Poraď, šeptá o něco později kápovi, když se nad ním zase sklání s potravou, která ho má udržet při životě. Co dělat, aby mě sami zabili? A radit v takovéhle věci. Tady se dávají rady, jak přežít. A většinou málo platné. Kápo už něco ví o pechalové situaci. Zhlíží k tomu stíranému obličeji, myslí na to, co už má za sebou, Chápe to prahnutí po smrti, ten strach před dalším životem, strach před okamžikem, kterému tady sotva kdo ujde, před chvílí slabosti. Na všechny tyhle věci je soucit tím nejhorším lékem. Riskne to. Možná, že ho esesák zaslechne, možná dokonce, že tomu porozumí, ale riskne to. Útěk. Při pokusu o útěk se střílí. Prostředek pro zoufalce. A v pecholově případě zoufale naivní. Vhodný pro každého jiného, jen ne pro něho. Vymyšleno to měla ale dobře. Člověk zašněrovaný do svěrací kazajky je ve všem všude odvislý od druhých. I na záchod ho museli vodit. S doprovodem stráže přirozeně a s puškou připravenou kdykoliv k výstřelu. Před dveřmi mu vždycky uvolnili kazajku a čekali, až si to odbide. Okénko záchodu vede na dvůr, střežený je se sáky. Vymyšleno to měl Pechal opravdu dobře. Buď ho podařili se mu vyskočit oknem, střelí dole stráž na dvoře, nebo ho zastřelí už ten, co hlídá před záchodem. Ale strhli ho dolů dřív, než se do okénka vůbec vydrápal. Kde pak střílet? Byl vydán zákaz použít v takovém případě proti němu zbraň. Pro ně má pořád cenu jen jako živý. Ještě s ním neskončili. nebude dobré, nebude, až nás oderu na buben. Až na nás budou bubnovat, ještě jim budem trucovat. Slovácká lidová píseň. Život je báječná věc. O tom jistě něco ví ten, kdo byl jen krůček od smrti. V pozdním pražském jaru si tuto moudrost denně připomíná mladý William Gerig. Kdo je u gestapa, má cestu k tajným informacím otevřenou. Dozví se všechno, týká se to náhodou i jeho osoby. Když se tak dozvěděl i o svém veliteli. Chytili ho, je zavřený v Brně. Prý tam zešílel. Stará pravda říká, že povaha člověka se ukáže ve chvíli zkoušek. Takový chvil má Oldřich Pechal za sebou už řádku. Ale teprve teď, když už nemůže udělat nic podává o své povaze nejvíc důkazů. Až dosud vlastně nepředvedl nic obzvlášť, alespoň vzhledem ke svému úkolu, pozoru hodného. Při přechodu hranice rozhodl svou skupinu rozdělit. Možná, že udělal dobře, ale právě tak je možné, že tím přispěl k jejímu tragickému osudu. Pak provedl silácký kousek, když zastřelil dvě německé hlídky. Přitom však ztrátou legitimace rozhodl o osudu svém i celé své rodiny, Jiného by to už srazilo na kolena, on se ani po takové ráně nevzdal. Něco podobného se ovšem v každém případě od něho jako od velitele čekalo. Alespoň podle londýnských teorií. Paradoxem však je, že teprve zatčení, které pro jiné znamená konec všech snah, dalo jemu možnost ukázat všechnu sílu a odkrýt všechny jeho charakter. Teď konečně může denně předvádět, co v něm je a co odsoudila ke zkáze zrada jedné za prodané duše. Tak jako ryšánek nebo paprskář, mohl by se i pechal, dokonce i po tom všem, co provedl, pokusit o záchranu svého života. Musel by ovšem také ohnout hřbet, políbit byč a prodat se jako oni. Pechalova páteř není z gumy, ani gesta pomůj nedokáže skřivit. Jsou ovšem i jiné metody než primitivní hrubý nátlak. Prostředky stejně okoukané, ale pořád účinné a spolehlivé. Kolik vězňů už nedovedlo odolat banálně kruté nabídce? Za trochu ochoty můžeš zachránit svou rodinu. Riskovat vlastní krk. Hazardovat se svým životem. Jistě. Co však, když už jde o hlavy otce, matky, bratra a sestry. A švagra, protože v posledních dnech se gesta porozhodlo jinak a Jana Žižlavského, řezníka z Vřesovic, vzalo znovu do vazby. Má vůbec člověk právo stáhnout za sebou do hrobu i těch pět dalších Leží na zádech, dívá se do stropu. Je výjimečný stav, německé stané právo. Teď se zabíjí i za příbuzenství s provinilcem. Zbytečné úvahy. Už přece ví, že jednou z nejpoužívanějších nacistických zbraní je nordická lest. Sliby se na gestapu jen rozdávají, ale neplní. Neměl by však právo chytat se v takové situaci i sebe menší naděje pět lidí. A všichni musí zemřít, nesleví -li on ze svého vzdoru. Kdo by dovedl popsat peklo myšlenek, které mu za den proběhnou hlavou, když od rána do večera leží s rukama přišněrovanýma k tělu a nevidí nic než strop nad sebou? Pět lidí. A možná, že by přece jen mohli žít. Krátce potom ho podrobili poslednímu pokušení. Přivedli celou rodinu před celu číslo šest. Ukázali mu je v řadě sešlé a poznamenané dvouměsíční vazbou. Záminkou je identifikace. Ostatně trochu pozdní, ale ve skutečnosti je to poslední nátlak. Může někdo odolat při takovém setkání? Snad je nelidsky silná povaha s nelidskou vůlí a nelidským sebeovládáním narežírováno je to výtečně. Otvorem bez dveří na sebe všichni hledí mlčky. Bez hnutí. Otec na syna, připraveného všechny obětovat. I matka tuto chvíli vydrží. I bratr a vdaná sestra. Dáblovo pokušení začíná. Znáže? zeptá se gestapák. Pechal nechá osudnou otázku nepovšimnutou nic v jeho strhaném obličeji se nepohne. Není znát, že by v něm ještě byly nervy. Nikdo nepromluví. Jen boženin muž, řezník Žižlavský, to nakonec nevydrží. Snad ho zlomila marnost toho obrovitého gesta, snad uvěřil vyskřičku naděje. Přejel jazykem o schlérty. Je to marné, všechno je prozrazeno. Odpovídá za zem ticho. Pět lidí se dívá na jednoho a on na ně. Tak dlouho, než je odvedou. Jak by potom takový Gerik neuvěřil, že pechal je šílený? V celé číslo 92 se na vnitřní straně dveří našla tabulka vyškrábaná do výplně. Popraveni. 29. května. 12. 30. května 12. 1. června neznámý počet. 2. června 4. 3. června 10. 4. června 9. 5. června 6. 9. června 4. 10. června 5. 11. června 8. 12. června 8. 12. června právě dokončuje pechal v Kounicových kolejích první desítku dnů. Každý z nich je zahajován výstřely na kolejním dvoře. Tři šibenice pod obrazem svatého Václava jsou denně v provozu v každé z těch dlouhých nocí může Pechal přemýšlet o tom, kdy dojde i na jeho rodiče. Kdyby se vzdal toho marného vzdoru, kdyby se pokořil, kdyby vyhověl. Spočítalo by se, kolikrát za týdny a noci se dostal až na pokraj a kolikrát přemohl sám sebe. Ale kdyby se vzdal odporu, co by potom na světě mělo ještě cenu? Svědomí se v něm už dávno rozložilo na dvě misky vach, na jednu tlačí zkáza rodiny, na druhou nadlidská vůle vydržet. Museli jsme mu to dát vědět. Ráno, po popravě, jsem se postavil nad jeho lůžko a pohybem mrtů se mu naznačil. Kamaráde, sestra a rodina, všichni pryč. Pechal jen zavřel oči. Z vyprávění Františka Hatoně, Pechalova spoluvězně a opatrovatele. Stovky lidí si dnes řeší pechalovo dilema. Zachránit sebe i rodinu za cenu zrady, nebo vydržet a zahynout s nimi. Zvláštní postavení mezi těmi stovkami je vyhrazeno Karlu Čurdovi, členu opálkově rozpadlé skupiny Outdistance. Tragickému slabochovi v jehož duševní výzbroji je nejsilnější složkou strach. Provází ho spolu s vypočítavou opatrností už ode dne se skoku. Dovedl ho po atentátu do úkrytu na povale matčiny chalupy v Nové Hlíně u Třeboně. Tady zahrabán ve slámě pod střechou, naslouchá jeho vtíravému hlasu, radí se s novinami jediným prostředkem mezi ním a nebezpečným světem. Říkají mu, co stihne toho, kdo ví a nepřihlásí se se svými vědomostmi. A naopak, jak bude odměněna snaha přispět k dopadení atentátníků. A čurda toho ví mnoho čte o popravě rodiny svého druha z Auristens, kolaříka. Zachvěje se. Tohle přece může potkat i jeho rodinu. Čte za přísahání ministra lidové osvěty velezrádce Moravce. Ručím svým životem, že takový, byť by byl vinen, dostane milost. 13. června se jako každodenně v novinách podívá nejprve na seznam popravených. Dále byli rozsudkem staného soudu v Brně z 12. června 1942 k smrti zastřelením odsouzení. Pechal Jozef, narozený 18. února 1887, bytem ve Vřesovicích, okres Kijov. Pechalová Anna, narozená Hlošková, 26. srpna 1891, bytem ve Vřesovicích, okres Kijov. Pechal Klement, lesnický praktikant, narozený 24. února 1920, bytem ve Vřesovicích, okres Kyjov. Hložek František, městský policejní strážník, narozený 11. března 1900, bytem v Otrokovicích, okres Zlín. Žižlavský Jan, řezník, narozen 24. května 1907, bytem ve Vřesovicích, okres Kyjov. Žižlavská Božena, rozená Pechalová, narozená 23. dubna 1914, bytem ve Vřesovicích, okres Kyjov. Culda Vladimír, narozen 17. listopadu 1911, bytem v kostelci Uzlína. Kluh František, narozený 10. února 1922, bytem v Brně. Osoby jmenované pod čísly 1 až 8 poskytly vědomě parašutistickým agentům úkryt a udržovali s nimi styky. Rozsudky byly vykonány 12. června. Jmění odsouzených bylo zabaveno. i čurda má své misky vach. A tohle byl poslední přívažek, který jedna z nich unesla. Strach přerostl v horečku. Co udělat, nemáli to s ním i s jeho rodinou také dojít až sem. Co musí udělat? Jednat. A jednat rychle, protože čas letí. 18. června vyprší Frankovo pekelné ultimátum. Půjde to tedy doopravdy rychle. Daleko rychleji než u Gerika. Nejdřív jako osmělení pro nastávající úlohu spasitele národa anonymní udavačský dopis. Ale anonymních a z největší části úmyslně klamajících dopisů dostalo Gestapo už hromady. Čurdovo váhání vydrží jen do 16. Slibují přece miliony a zaručují beztrestnost. Rozjede se tedy v náhlém záchvatu odvahy do Prahy a jako Gerik před dvěma měsíci hledá své řešení v Pečkově paláci. Ke komisaři Janturovi přivedou roztřeseného chlapíka. Klepe se mu brada. Vyklopí ze sebe všechno, přesvědčí je, že o věci opravdu něco ví. A když se ho sami rozčileni nečekaným darem z nebes zeptají, proč se vlastně přihlásil, řekne jim i to. Četl o popravě Pechalových a bál se, aby něco takového nepostihlo i jeho rodinu. Osud Pechalův se tak symbolicky svazuje s osudem celého národa je možno položit si otázku. Kdyby konec Pechalovy rodiny nebyl posledním hřebem do rakve Čurdova svědomí, kdyby se byl Čurda nepřihlásil? Jakou ještě horší kalvárii by národ možná musel projít? Tento druh úvah velmi usnadnil Čurdovi jeho krok. A jenom jeho zrada pomohla bezmocnému gestapu, aby věci dostali potřebný spát. Ani celé gestapo, ani zástupy říšských specialistů nedokázali až do 16. června nic vypátrat. Teprve Karel Čurda jim musel přinést klíč k atentátu. S lidmi, které udal, si už budou umět poradit, na to jsou vyzkoušené metody. Konečně budou pachatelé nejsenzačnějšího atentátu posledních let dopadeni. A opět je tu kontrastní dvojice jako před nedávným Gerix Mikšem. Zatímco němého Pechala v celé číslo šest rozežírá zoufalství, ale nepohne jeho jazykem, jsou v Praze pro hovorného čurdu připravovány odměny, které daleko převýší biblických 30 stříbrných. Prohlédnutí v hodině 12. se Čurdovi vyplatilo, alespoň nyní. Za pár dní vyjde na svobodu jako boháč, první z parašutistů který se s radou domohli mění. Přibližně v téže době si však dá komisař Oskar Fleisch zavolat k sobě Gerika. Podrž se stolu, řekl mu na uvítanou. Pak ze zásuvky tého stolu vytáhl vkladní knížku, kterou vydal Kredit Anstalt der Deutschen a která zněla na 5 milionů korun. Gerik měl proč se opírat o stůl tak to nebyl nacistický humbuk, ty slibované miliony. Nebyl to humbuk, byla to nacistická administrativa. Ten jidášský velkožolt si zasloužil vlastně jen čurda, jen on sám uvedl gesta po stopu. Gerick o atentátu nevěděl nic. Nemohl se zasloužit ničím, než tím, čím se zasloužil už předtím. Ale v Berlíně se rozhodlo, že odměnění mají být dva. Protože v Praze měli pořád jen čurdu, pospíšil si Fleischer propašovat na to druhé místo svého chráněnce Gerika. Úsluhou tak omračující neměla být snad odstraněna otázka honoráře za anglické hodiny jeho cerky. Tu vkladní knížku Gerik jen uviděl a pak zasputovala zpátky do šuplíku. Komisař se kvůli malému konfidentovi takto angažoval z důvodu zcela lidských, to jest osobních. Navrhl mu, že za ty miliony pro něho koupí velkostatek, Dále se nabídl, že ten velkostatek bude pro něho spravovat. Kromě toho mu doporučil, aby se přihlásil dobrovolně na frontu jako SS. Vezmě zvítečné nápady ze stanoviska komisaře Fleischera. William Gerig byl jiného mínění. Teď teprve se mu bude dobře žít, když ho nechají aspoň čas od času si vybrat z knížky pár desítek tisíc, aby měl na útratu. Může si dovolit všechno. Chodit po Praze, zajde si kam chce, i k tomu lahůdkáři v Dejvicích, který mu tehdy z jara tak dobře poradil. Pochválí si před ním své správné rozhodnutí. Zaplať pánvu, že jsem se zachránil. Příkladů, jak to s ním mohlo dopadnout, viděl v posledních dnech dost. Kdo ví, jak by jeho i Fleischerovi představy nakonec dopadly, kdyby o rok později nedošlo ke Stalingradu. Gerig byl milionářem na papíře právě jenom ten rok. Potom si začal uvědomovat, že by přece jen bylo rozumnější myslet i na zadní kolečka. Hledal, jak ze své situace vybřednout. Pokoušel se najít cestu zpátky k odbojovému podzemí. A osud si s ním pohrál po druhé. Sám konfident naletěl jiné volavce gestapa. Teď už žádné protekce nepomohly. Zbytek války si odseděl v koncentráku. predom príjmi můj pozdrav posledný. Pred chvíľkou som práve vypočul rozsudok, ktorým som bol odsúdený k trestu smrti. Přijmi tuto správu, prosím, tak kludně, ako ti upíšem. Som rád, že je konečne celá riadka utrpení u konca. Ani o predloženie popravy, ani o milosť som nežobral. Chcem ostať dokonca takým, akým som bol vždy hrdý a nesmluvavý. Chcem ti ešte zdôrazniť, že nech už to dopadlo tak alebo tak. Je lepšie nežiť, ako živoriť. To už som ti raz napísal, že mám život rád. Ale smrti som sa nikdy nebál. A zrovna tak ani teraz, keď stojím už naozaj smrti tvárov v tvár. Ďakujem ti ještě raz za všetko a dúfam, že mi veríš když teraz v poslední chvíli svého mladého života ťa znovu ubezpečujeme, že jsem se nikdy, nikdy nedopustil žádné špinavosti nečestné. Gerik dvě hodiny před popravou. 16. se čurda přihlásil a vydal hlavní pomocníky. 17. je gestapo pochytalo, 18. za úsvitu ohromná přesila napadla prozrazený úkryt parašutistů, kostel svatého Karla Boromejského v Reslově ulici. Zatímco celé gestapo vře nadšením z vítězství, pokračuje všední práce po efektním finále – identifikace mrtvých. Přivlekou k ním kde koho ze zatčených, přivezou i budoucí milionáře Čurdu a Gerika. Jak by přitom mohli zapomenout na parašutistu z celý číslo 6 v brněnských kouničkách, z celý bez dveří. Vytáhli ho tak, jak byl, Vysvěrací kazajce. Posého. Protože nemohli vzít do vozu i jeho postel, nahradili je železnou koulí na nohou, protože jistota je jistota. Troska člověka jménem Oldřich Pechal byla dovezena do Pražského patologického ústavu. Postavena před pozůstatky těch, kteří před několika měsíci byli v Anglii jeho kamarády. Hleděl na ta těla, změněná smrtí a pitvou na hlavy atentátníků, naložené do lihu. Díval se na tu hrůzu očima, na nichž už nebylo znát, že by vůbec něco viděli. Znáš je? Zeptali se ho. Nereagoval na tu otázku. Dostal ránu, klesl k zemi. Zvedli ho na nohy. Znáš? Tentokrát odpověděl. Tím nejsprostším výrazem, jaký pro ně dovedl najít. Nová rána. A znovu ho stavili na nohy. A znovu ho byli. V lidech, kteří při tom divadle byli schopni normálního úsudku, muselo jeho chování vyvolat otázku. Nač ten vzdor, zacházející za každou cenu rozumnou mes. Proč ta vůle po sebe zničení? Každý je přece poznal, všechno se o nich už ví. Spechalovi tváře rozryté torturou těla i ducha se odpověď na takové otázky vyčíst nedá. Můžeme si jedině domýšlet. Ten odpor to už není jen věc týraného a tyranu přemoženého a vítězů. To je poslední podsta těm, před kterými stojí. Také Oldřich Pechal, neúspěšný nepřítel nacistické říše, si alespoň v něčem vybojoval své. Vydržel až do konce. Ten poslední vzdor je snad podstou i sobě samému. Protože i on už je vlastně mrtvý. Taková tvrdošejnost musí odradit i gestapo. Teď konečně jsou ochotní připustit, že pro ně ztratil cenu. Co s pechalem, když mají čurdu, když mají povolné Gerika, když mají jiné? Dny na celé číslo šest padají do proudu času. Ale v jednou z nich se světu odumřelý mladý člověk dočká své chvíle. A Bliferung Maudauzen. A tam, kde brzy po něm skončí na 300 účastníků akce Kubiš, malých i velkých pomocníků při přípravě atentátu, Zmizí i nadporučík Oldřich Pechal, tragický velitel, tragicky skončivší parašutistické skupiny ZIK. 27. března 1942 vedl své lidi do akce s příkazem vyhýbat se zbytečnému hrdinství. Jejich posláním bylo pracovat a vydržet. A výsledek? Tři různé cesty k smrti. Četař William Gerig vydržel do 6. dubna. Nešpadl padl a zatím jen přeneseně. Rodmistr Arnošt Mikš padl do slova 30. dubna u křivoklátu. Nadporučík Oldřich Pechal vydržel až k popravišti. On, který v Kounicových kolejích hledal způsob, jak zemřít, si před popravčí četou dovolil ještě poslední gesto vzdoru. Mě popravit nesmíte, já jsem britský státní příslušník. Posledním mrtvým zezinku je William Gerig. 24. května 1945 zatčen v Praze. 11. červnatého roku uprchl z vazby. Krátce poté chycen při pokusu dostat se do amerického pásma. V dubnu roku 1947 byl postaven spolu s Karlem Čurdou před mimořádný lidový soud, obžalován ze zločinu proti státu a proti osobám. Odsouzen k trestu smrti.